Otcové Od rána svítilo náměstí jako jediná horká kamená plotna pod bezoblačným nebem. Bílé štíty s podloubími, v oknech kvetou kakty a geránie. Zrzavý psík se oklepává na dlažbě. Mračná průčelí bohatých domů dýší chladem do planoucího dne. Blahobytné šero vyzírá z nitra velikými temnými tabulemi zavřených oken. Před domem lékárníkovým spí Bernardín jako sfinga. Je ticho, je vždy ticho na tomto náměstí. Ticho dešťů, ticho poledního žáru, ticho nedělí, ticho dnů práce. Jako ohromný a strmý koráb trčí kostel do středu náměstí. Tudy chodívalo děvčátko, pokud žilo. Zemřelo a nikdy malé město nevidělo bolesti větší, než byla bolest jejího otce. V posledních dnech už neopouštěl pelesti jejího lůžka, jenom když spala, stál u okna a díval se do náměstí. Tudy s ní chodíval, pokud žila, vodil se s ní za ruku a hovořil. Lékárníku v Bernardín vždy ometl zem svým těžkým chvostem a vstal, aby ho mohla pohladit. Starý lékárník sáhl do skleněné nádoby a dal jí hrst šedivých prsních cukrátek. Děvčátko je pak s odporem vyplivovalo a její ubohé prsty zůstávaly ještě dlouho potom umazané a lepkavé. Tudy s ní chodíval dolů a k řece. Bála se některých domů a nikdy neřekla proč. Bála se lidí a zlých psů, studní z okovy, mostů, žebráků a koní. Bála se řeky a strojů. Při každém záchvěvu bázně sevřela ruku svého otce a on odpovídal silným stiskem ochrany. Neboj se, jsem tu. Tudy s ní chodíval lesní procházkou, kutálel šišky po svahu a nutil se do žertu. To dítě se nikdy na nic neptalo. Každý je znal. On, vážný otec, tlustý, skloněný a starostlivý. Ona, nehezky nastrojené šestileté děvčátko světlých vlasů a hubených líček. Děti za ní křičeli, nedomrlá. Tu on zrudnul, trpěl a chodil pak žalovat rodičům. To byly jejich procházky. Bernardin vstal a ohlížel se. Stonala tři týdny a umřela. Několik žebraček už stojí před domem smutku. Pohřební hosté se scházejí. Pekou se chvíli na náměstí a pak vejdou. Už čeká hudba a ministranti s křížky a svítilnami. Čtyři dělníci z otcovy dílny v nových černých šatech nesou máry ověšené dlouhým suknem. Jdou bílé družičky, polorozpačité a polopotěšené. Přichází sbor s notami pod pažím. Veliké smějící se slečny, světlé šaty a kytice. Pomalu schází se honorace města v dlouhých černých kabátech a hedvábných sukních. Těžké cylindry, vážné a slavnostní tváře. Přichází celé město, protože v něm otec zaujímá statky a hodnosti. Konečně děkan a ještě dva kněží s bílými ornáty na znamení nebeské radosti. Nahoře ve velikém salonu leží děvčátko, věneček na plavých vlasech a ve voskových ručkách zlomenou svíci. Je ticho na náměstí a Bernardin uléhá s hlavou zdviženou ku tichlému domu. Tu nese se otevřeným oknem silný hlas kněze. Sit nomen domini. Žebračky padají na kolena. Laudate pueri dominum, laudate nomen domini. Mužský zbor vpadá. Sit nomen domini benedictum. Žebračky před domem spustí huhlavou zmatenou modlitbu, z níž pomalu se rodí slova odčenáše. Hik a pět. Spívá mocný hlas děkanův. Kiri Eleison, Kriste Eleison, Kiri Eleison. Et nenos indukas intentacionem. Sed libera nos a málo. Bernardin se svěšeným ohonem prchá domů. Oremus. Je ticho v domě, že i žebračky umlkly. Jen kašna zurčí prostřed náměstí. Zemřelo děvčátko, bylo slabé a ani ne krásné, bálo se širého náměstí, bálo se velkého psa i kašny, jež pro ní neměla dna. Šlo životem vedouc se za ruku svého otce, zastonalo v jeho náručí a nyní tedy chválte jméno páně, že zemřelo v ubohých šesti letech, aby se stalo andílkem. Planoucím náměstím postupuje černý průvod. Ministranti z kříži a svítilnami, kvílivá hudba, družičky s věnečkem, rozmaríny a zlomenou svíčkou na polštářích. Kněží s hořícími svícemi. A nyní sama rakvička, lehonka přes všechnu nádheru. Tuhé, široké stuhy, voskové věnce a pentle z černého flóru. Sehnutý otec s tváří jakoby smazanou žalem. Bledá, drobná matka pod černým závojem. Pak lidé, černí a zasmušilí, s lisinami ve slunci, s bílými kapesníky, pomalý a šeptající dav a vzadu, jako oddělený a mumlající ostrov, žebračky se svou nekonečnou modlitbou. Vyprahlým úvozem stoupá průvod na kalvárii lidských bolestí. Za nahou zdí leží nový hřbitov, bílý a suchý, písčitá země mrtvých, ze které nevyrostlo nic než bílé kříže. Lilie z plechu a vychrtlá věž pohřební kaple. Všechno holé a vybělené jako kosti. Bílé a mrtvé poledne. Bílá palčivá cesta. Malá rakvička se sune výše a táhne za sebou černý zástup. Malá rakvička, malá smrtka v bílých šatech a s přelomenou svící. Tudy chodila ruku v ruce s otcem. Chudák, měli tak rád. Pozdě se oženil a čekal na první dítě. A pak, vždyť to víte, přišel sem nový regent z chóry a pobláznil jeho paní. Celé město o tom ví. Proto se narodila rusá holčička tmavovlasým rodičům. Byla celá potom muzikantu Varhaníkovi, jako by mu z oka vypadla. Zrovna prstem ukazovala na svého pravého otce. Lehonká rakvička se změnila nejspíše v olovo. Nosiči se zastavují a skládají máry na zemi. Ano, právě až sem chodila se svým otcem. Tady usedli a dívávali se dolů na silnici s komedianskými vozy, celskými koleskami a bričkami. Dívali se odtud do ulic a hádali, kdo to tam jde. Celé město vědělo, za kým běhá jeho paní, jenom on byl slepý. Měl své dítě světlovlasou a bledookou holčičku, s níž se piplal. Zatímco jeho paní běhala a dělala žádlivé výstupy každé slečince, kterou její muzikant učil tlouci do kláves. Konečně se s ní musel rozejít, neměl-li pro ní ztratit všechny své hodiny. Ještě pak každému, kdo si o to řekl, dával číst její dopisy. A řekl si o to každý. Hudba znovu kvílí rozrivným pochodem a pomalý průvod za hlaholu zvonů se těžce sune nahoru. Malá paní pod závoji. Serty ostře sevřenými klopítá o okraj sukní. Drží se rovně, aby čelila všem těm pohledům. Dříve, než se zase zavře doma s nekonečným vyšíváním u okna, bledá samotou a záštím. Ano, nechal ji tehdy. A tak tu zůstala s tím dítětem, jež se jí chladně protivilo, a se svým mužem, který už neměl smyslu než proto neživé děvčátko, jež nebylo jeho. Přilnul k němu celou svou těžkomyslnou nákloností. A malé město už ani nevědělo, máli se smát, či máli ho politovat, když je vyváděl směšně nastrojené, bledé a vyjevené, ven z chladných pokojů domu na náměstí. V tom umlkli zvony krátkým úderem. Malá rakvička tluče na bránu věčnosti odpočívá na prknech nad otevřeným hrobem prostřed velikého němého zástupu. V mrtvém tichu jen zbor šustí notami a děkan listuje pomalu v černé knížce. V davu zaplakalo dítě. Hubený stín věže přetíná palčivý úhor mrtvých. Teprve rok tu pochovávají a snad je ten hřbitov příliš veliký, snad ho nikdy nenaplníme, snad nikdy nezaroste snad musí na věky zůstat tak prázdný a holý. Zástup těžce dýchá nepokojem. Co se to děje? Proč se nezačíná? Ticho se dlouží mučivě, těžce, útlačně. Laudate dominum de coelis, laudate eum in excelsis. Laudate eum omnes angeli eus, hlaholý zbor. Laudate eum omnes virtutes eius. Zástup si oddechl. Laudate eum sol et luna, laudate eum stelae et lumen, laudate eum coeli coelorum. Slabý vítr, jakoby probuzen chorem mužských lasů, zavál úlevou do bledých tváří. Zvedl se obláček kadidla. Stuhy a věnce zašelestily a z hrobu vydechl chlad hlíny. Otec nehybně pohlíží na rakvičku, nakloněn jakoby padal. Lidé se staví na špičky, aby ho lépe viděli. Teď, teď přijde loučení. Kyrie Eleison, Kriste Eleison, Kyrie Eleison. Mladý kněz rozhoupává kadidelnici. Řetízky slabě chřestí. Dým stoupá a chvěje se. Oremus. Širé planoucí nebe strnule se otvírá nad bílým hřbitovem. Vteřina úzkostné věčnosti jen srdce tluče napětím strašného, velebného a trapného okamžiku. Per omnia saecula sae colorum. Amen. Krupěje svěcené vody dopadnou na rakvičku. Otec s hlasitým zaštkáním klesá na kolena. Rakev pomalým pohybem síždí do hrobu. A zbor vpadá sladce, truchlivě, přidušeně, chorálem, kinul Bůh. Malá paní v závojích poslouchá jako přibita. Příliš dobře jí je znám ten sitý, lesklý, sám sebou spokojený, ze sebe se těšící hlas. Když si mu naslouchala jinde a žavě se rozplývala pod jeho hmotným dotekem. Celé městečko naslouchá s nakloněnou hlavou. To zpívá sám Regens Chory s první zpěvačkou zboru Marii, venuší města, velikou kvetoucí dívkou. Z celého sboru je slyšetí jen ty dva hlasy. Říká se, že k němu chodí tato Marie. Dva hlasy se milují a objímají v plném slunci. Sám děkan naslouchá se zavřenýma očima. Malá paní křečovitě zaplakala. Modrý obláček kadidla letí k nebi. A tiše, tichonce nese se finále nad řbitovem. Děkan se probouzí jako ze sna a sklání se k zemi. Jedna, dvě, tři hroudy. Jedna, dvě, tři. Každý se tlačí k otevřenému hrobu, kde otec klečí na hromádce hlíny a vzliká, jako by nikdy už nemohl přestat. Všichni hodili své tři hroudy do hrobu a rádi by odešli. Čekají jen, až otec povstane, aby mu podali ruku. Kněží přešlapují. Je nutno ještě jít do kaple. Hrobář hlasitě zasmrkal a jal se zhrnovat lopatou suchou a palčivou hlínu do hrobu. Celý zástup rozpačitě a fádně mlčí. Tu rozčeří se sbor lechtivým smíchem. Pan Regenschory blízká očima. Rád, že se mu žert povedl. Bledá Aneška zrůžověla. Matilda kouše do kapesníku a Marie se prohýbá nehlasným výbuchem. Regenschory si spokojeně pročísl knír a vlasy. Naklonil se k Marii a něco jí zašeptal. Marie vyjekla smíchem a utekla. Celý zástup se ohlíží, polo s úsměvem a polo pohoršen. Náhle se otec zvedá, chvěje se a chce něco říci. Vám, vám všem, kteří jste mé jediné, milované dcerušce prokázali, ale dál nemůže. Zavzliká a nepodává je nikomu ruky, odchází jako ve snách. Nastal obecný zmatek. Zatímco kněží jdou do kaple, zástup se trhá a rozptiluje. Někteří píší chvatně tři křížky na rov svých zesnulých, jiní postojí chvíli před nějakým náhrobkem, a skoro nikdo nečeká na konec obřadů. Jen Regenschory s Marí a se zpěvačkami v hlasitém smíchu jdou na kůr hřbitovní kaple. Několik černých žen se modlí u hrobů. Utírají si oči a rovnají úbohé schnoucí květy. Z otevřené kaple letí zpěv děkanův. Benedikíte omnia opera domini domino. Benedikíte angeli domini domino. Hlaholí regens chory. Benedikíte koeli domino. Hrobník plnými lopatami zahrabává dítě dvou otců. 3. Slunce, jež od rána pálilo do žluté stěny protějších dvorů, se pomalu v úporném tichu přesunulo. Stěny naproti jsou již ve stínu. Zdá se dokonce, jako by se tím trochu ochladilo. Nyní zachycuje se úzký proužek slunečního světla na okenním rámu. Bude se šířiti a až padne do pokoje, muž vedle se probudí. Hlasitě zazývá a přijde sem. Tak jako každé jiné neděle. Marie se otřásla v ramenou tesknou ošklivostí a pustila šití do klína. Prázdnýma očima se zahleděla oknem. Ten kaštan ve dvoře nedávno kvetl, ale nyní zůstala jen o květí jakoby ožraná. Proč se ti zošklivý i strom, který přece za nic nemůže? Neklidné, rostoucí, přetěžké břímě ukládalo se v prsou maríných. Kdyby o sobě chtěla mluvit, řekla by, že to jsou snad vzpomínky. Nikdy však o sobě nemluvila ani svému muži, ani tomu druhému. Ale vždyť nejsou to ani vzpomínky. Je to jen, jako by se vše minulé svalilo v těžké klubko. Stačí zachytit nitku i počne se odvíjet událost za událostí. Ta, kterou by ráda vzkřísila pro své potěšení, i ta, kterou by chtěla navěky zapomenout. Na nic Marie nemyslí, na nic nechce mysliti, ale ví ovšem, nač by teď mohla vzpomínat. Je tu vše a tak blízko, že se bojí myslet, aby se toho nedotkla. Proužek slunečního světla přeskočil okenní rám. Je tu především bezmocné vědomí, že každý ví o tom, že každý zná i podrobnosti její manželské nevěry. Ach, kdy si to nesla vzdorovitě, když tolik lidí ji dávalo najevo, že vědí. Někteří to dělali surově, jiní s necudnou důvěrností, jiní káravě a jiní, ještě jiní, jen nikdo nebyl, kdo by se necítil v právu říci něco hrozného. Ta sousedka bručí hlasitě o kurvách, když ji potká. Ta druhá kývá hlavou a vykládá, že mladý člověk musí užívat, co prý má z poctivosti. Jiná důtklivými narážkami se stará o manžela, jiná si odplivne, jiná nepoděkuje na pozdrav, jiná přetéká křiklavou sympatií a chodí si za to vypůjčovat, kde co. Ach bože, to všechno se musí snést? Ano, zprvu se Marie nutila ke vzdoru, ale těžko vzdorovat vlastnímu špatnému svědomí. A potom plakala zuřivými, uraženými bezúlevnými slzami. Nemohla si ani ponaříkat svému milenci. Neměla mu vlastně nikdy co říci, nemluvně zajata tichou, těžkou, ujařmující láskou vášnivého a těžkopádného člověka. Tvářila se konečně, jako by nerozuměla těm narážkám, jako by se jí to netýkalo. Člověk zvykne na vše, ale tím se toto vše neočistí, nepromění, nepředělá. Proužek slunce se přesmekl na šňůry žaluzie. A potom byl tu manžel. Zprvu snad nevěřil, co mu lidé říkali o jeho ženě, ale pak ho rozrylo zoufalství a nemluvě s ní slova dal se do pití. Pil hrozně, on člověk tak spořádaný a sešel žalostným způsobem. Konečně mu v úřadě pohrozili, že půjde do penze a tu obrátil rázem, nechal pití a začal po starém, ba šetrněji a domáčtěji než dříve. S Marii dlouho nemluvil, ale posléze je nutno dohovořit se o výdajích, o prádle, o jídle. Zmlsněl jaksi a zlakoměl od své nápravy. Potřeboval mnoho ohledů a dovedl se jimi spokojiti. Jednou našel doma Baudiše, milence Marína. Bouchl dveřmi, na nikoho nepohlédl, a zalezl do druhého pokoje ale sotva návštěva odešla nechal se zavolat k večeři nemluvil zprvu a po jídle začal hovořit o čemkoli strapnými zámlkami člověka který ví že by vlastně měl mlčet když pak marie raději chodila do bytu baudišova stropil několikrát křik že byla příliš dlouho pryč ano musel čekat na večeři Lidé říkali, že je veliký dobrák. Marie si ho ošklivěla jednak proto, že ho klamala, jednak proto, že už na sebe vůbec nedbal. Paprsek slunce sklouzl na zeď. Marie sledovala jej jako rafii osudných hodin. Teď, teď ještě je slyšet, jak muž pravidelně chrápe, ale za chvíli zapraská vedle pohovka. Manžel zazývá, pracně se zvedne. A škrabaje se v týle s rozepjatou vestou jen v ponožkách, přijde k ní jako každé neděle. Tupak přechází po pokoji, ohmatává nábytek, prohlíží škody už léta staré. Bručí na výlohy a opatrně oklikami začne svůj divný týdenní hovor. Marie se zachvěla. Začal s tím už dost dávno. Tisíckrát mluvil o tom, jak přijde žena člověku draho co peněz stojí manželství. A nejlepší prý to mají, začal najednou, mládenci, kteří si namluví v danou paní. Jiný ji živí, jiný ji šatí. A je to nestojí nic. Leda kytičku fialek, řekl, dívaje se nehnutě na Marii. Těmto přijde lacino, opakoval obšírně, jako by něco objevil. Celý měsíc byl živ z té látky a Marie si myslila, že žádlí. Jednou si přišívala ozdoby na šaty. Přišel vyspalý a ptal se, co stojí ty krajky, co stojí to a ono. Ostatně nikdy jí v takových věcech příliš nebránil. Snad chápal, že potřebuje být hezká. Nicméně mluvil o tom a naříkal na výlohy. Dnes, začal tehdy, jeden muž nestačí, aby svou ženu ošatil. Ne. Jeden muž za dnešních poměrů nemá na to dost příjmů. Někteří to mají ovšem laciné, žena jim přijde zadarmo, když není jejich. Marie počala chápat. Bylo jí, že jí srdce chladne, ale mlčela, jako by se jí to netýkalo. Muž díval se na ní nehnutým, těžkým pohledem a vyhrokl. A co Vaudyš? Poprvé pronesl jeho jméno. Co s Baudišem? Zděsila se tehdy Marie. Nic, řekl vyhýbavě. A po chvíli. Jaké má asi tento? Příjmy. Tehdy to začalo, vzpomíná Marie. A od té doby je to každé neděle. Což je dnes tak dlouho spí? Přijde a škrabe se na zádech. Mluvila si s Baudišem? A jak často? A co, jak vydělává? Pak začne o sobě. Není peněz, potřeboval by nový klobouk. Jeho je už opravdu hnusný. Ale co platno, když domácnost všechno pohltí? Mluví sám. Marie stoupá ošklivá koule do krku. Chtěla by ji vyvrhnout. Muž kývá hlavou a končí s podivným smutkem. Ty se ovšem o nic nestaráš. Marie pohlíží na postupující paprsek a zatíná si nechty do dlaní. Aspoň tuto vzpomínku, kdyby si mohla ušetřit. Bylo to jednou v bytě Milencově, právě po takové neděli. Baudiš ji posadil na pohovku, ale ona se bránila a plakala. Považovala za nutno plakat a dlouho. Dlouho se nechala prosit o vysvětlení. Že je muž lakomý, že jí nechce dát na šaty a na nic. Milenec poslouchala mračně a jaksi schlazen. Byl tak Snad těžkopádný, že v duchu počítal, co to může stát. Konečně řekl váhavě a nerad. O to Marie se tedy postarám. Marie cítila, že nyní by mohla plakat bez lži, ale zatím musela se nechat líbat. Ach, více než to. Ach, více než co doposud. posud. Příště ji čekal s darem. Byla to látka na šaty, jež se jí nelíbila a vracela se domů zlomena studem. Až po tyto dny se stýkala se svým milencem jako paní s manželem. Její obětí bylo vážné a oddané. Nyní však zavírala oči nad sebou, aby se neotřásla. Když stříhala látku, přišel muž. To je od Baudyše? Tázal se oživen. Marie vzdychla a jala se šíti dlouhými stehy. Šila si hedvábnou blůzu, i na tu jí koupil milenec. Až podivně se mu zalíbilo ji zahrnovati dary nákladnými, přepichovými a svůdnými. Někdy si myslela s radostí, že jí má tak rád. Někdy však cítila jinak, bývalo jí hrozně nevolno. Ta tam byla její zdrženlivá, trpná láska, z těch darů vál dech horečný a rozmařilý. A Marie nutila se k nepřirozené, lehkomyslné bujnosti, jež nezrála v jejím pokojném a silném těle. Byla to palčivá změna, kterou milenec přijímal jako žíznivý piják, ale Marie jako cosi neodbitného a odporného. Připadalo jí to nevýslovně hříšné, protože to bylo proti její přirozenosti. Nemohla se však bránit a spolkla vše, zoufale a marně se snažíc nemyslit na to. Před týdnem ji nutil, aby pila víno, byl sám opilý. Odmítla pít, ale když pak dýchal do ní jeho spitý, horoucí, rozvášněný dech, byla by hrůzou vykřikla. Paprsek slunce se tiše přesunul na fotografii její matky. Byla to kulatá, jasná, radostná tvář venkovské ženy, jež zrodila děti a požehnaně vrátila životu vše, co jí dal. Ruce klesly Marii do klína. I mužův dech utichl. Bylo palčivé horko a ticho nejútlačnější. Tu zahekal vedle muž. Pohovka zapraskala, podlaha skřípěla pod nejistými kroky. Marie jala se rychle šíti. Manžel otevřel dveře, hlasitě zazýval a celý rozepjat s spánkem, spocen, drbaje se v týle vešel k ní. Marie ani nezvedla oči a šila tím rychleji. Muž přecházel v ponožkách po pokoji. Kolébal se nad ní, zívl a řekl. Co to šiješ? Marie neodpověděla. Jen rozhodila svou práci, aby viděl. Tomáš od Baudiše? Tázal se bez zájmu. Vzala do úst jehlu a neodpovídala. Muž vzdychl a znalecky ohmatával hedvábí, jako by tomu rozuměl. Tomáš od Baudiše, odpověděl sám na svou otázku. Už dávno, řekla Marie koutkem úst. Aha, ha, muž a začal přecházet po pokoji. Prosím tě, vezmi si aspoň střevíce, ozvala se Marie po chvíli. Muž mlčel a přecházel dál. No co, začal. Pořád ty hadry, načen takové hlouposti, že ti není líto peněz že ti Marie není líto peněz. Však ty to neplatíš, řekla Marie tvrdě. Věděla, že začíná týž hovor jako ho potolik nedělí. Neplatím, opakoval muž. To víš, že neplatím. Kde bych měl na to vzít? Já musím platit jiné věci. Mám zase vyplatit pojistné. Na zbytečnosti nemáme. Ty nepočítáš, co se vydá. 120 na činži a pojištění, Tobě je všechno jedno. Mluvila jsi s Baudišem? Mluvila. Ach, ba, bože, zívl muž a díval se Marii do práce. Že ti, Marie, není líto těch peněz. Co to může stát, taková látka, nevíš? Ne. Kolikrát si s ní mluvila ten týden? Dvakrát. Dvakrát, opakoval zamišleně. Škoda těch peněz. Vždyť už máš tolik těch hadrů. Poslechni, Marie. Mladá žena sklonila hlavu. Teď to přijde. Už dva roky jsme nic neušetřili. Tak je to, Marie. A kdyby přišla nemoc nebo něco? Jen když máš parádu, viď? Marie zarytě mlčela. Potřebovali bychom něco uložit. A pak uhlí na zimu. Rád bych, abych k stáru, aby s měla, Aspoň na své vlastní stáří bys mohla pamatovat. Bylo mučivé ticho. Marie provlékala jehlu, ani nevěděla čím. Muž díval se oknem přes její světlou hlavu a chtěl něco říci. Tu se mu roztřásla ubohá, neholená, obědem potřísněná brada. Přestaň, vykřikla Marie. Brada zapadla, muž naprázno polkl a řekl. Víš, i já bych potřeboval šaty, ale já vím, že na to nemáme. Tak je to, Marie. Sedl si zhrben a díval se do země. Marie rila jehlou v hedvábí. Ano, dnes týden říkal to tež. Byla by se rozplakala nad jeho zvetřelými šaty. Převracela je denně, znala každou jejich roztřepenou nitku. Styděla se už, když v nich šel do kanceláře. Včera byla u milence. Šla k němu s hotovým plánem, ale nedopadlo to tak, jak chtěla. Sedla si mu na klín. Myslila, že je to nutno vzhledem k okolnostem. A nutila se do rozpustilého veselí. Byl hned ve střehu a ptal se, co chce. Smála se a řekla, aby ji už nekupoval dary, že by si raději koupila sama, co chce, jen kdyby na to měla. Podíval se na ní a pustil ruce. Vstaň, řekl a zvedl se. Přecházel po pokoji, pak odpočítal 200 korun a položil je vedle její kabelky. Ach, schválně nechala kabelku na stole. Myslila na to předem. Proč to nepochopil, proč ji nechal, aby pak při loučení musela sbírat ty papíry a chvatně neobratně jet spát do kabelky. Proč se aspoň neodvrátil, když to činila? proč se na to díval upřeným a pozorným pohledem. Marie sledovala suchýma, velikýma očima špičku své jehly. Drásala nevědomky hedvábí. Trhala do něho klikatou díru s bezvědomou pozorností. Tak je to, Marie, ozval se muž těžce. Nemáme dost peněz. Mou kabelku, řekla Marie podrážděně. Co chceš? Vezmi si mou kabelku. Otevřel kabelku, našel schumlanou hrst bankovek, jak ji tam včera nadspala. To je tvé, vyhrkl. Naše, řekla Marie. Muž hleděl strnule na skloněnou šíji své ženy. Nevěděl, co říci. Mám je schovat? zeptal se tiše. Jak chceš? Přešlapoval v ponožkách, hledaje slovo urážky nebo něžnosti. Konečně beze slova šel s penězi do vedlejšího pokoje. Byl tam dlouho. Když se vrátil, našel Marii stejně skloněnou, drásající jehlou hedvábí. Marie, řekl měkce, nechtěla by jít se mnou na procházku? Marie zavrtěla hlavou. Muž bezradně otálel. Bylo přece jen nemožno nyní hovořit. Což, Marie, ozval se konečně s úlevou abych dnes šel třeba do kavárny. Vždyť už jsem tam léta. Jdi, šeptala Marie. Strojil se nevěda, o čem mluvit. Marie se ani nepohnula. Skloněna nad pestrým hedvábím. Sličná, oblá, němá. Strojil se rychle, jako by prchal. Ještě ve dveřích zaváhal, zastavil se a řekl nejistě. A víš, Marie, Kdybys měla chodit ven, tak můžeš. Večeřel bych třeba venku. Marie položila hlavu do roztrhaného hedvábí. Toho dne jí nebyl dán dar pláče. Helena Poznali v lázních, tu velikou divnou dívku kostnaté postavy a dlouhých nohou. Měla krásné šedé oči a lícní maso přisedlé kelby. Mužská ve své eleganci. Přímá a přece nejistá v pohybech. Polomužatka, polopanenská nymfa. Plná plachosti a studu nejsložitějšího. Zkrátka typ, který jej upoutal zvláště v tomto prostředí letních lesů. Slunečné únavy a duševního pohovu, kterému se oddal. Studovala něco, snad filozofii. Měla své názory. Podle nichž myslila i pozorovala. Kus pedantérie a nadobičej mnoho vzdělání. Nosila šaty s velikými kapsami, ve kterých schovávala své knížky. Celá její učenost kořenila jakousi chlapeckou naivitou, její uzavřenou, cudnou zralost ženy, velmi niterné a velmi silné. Mluvíte-li o paladě učené, nezapomínejte na její božské panenství. Spřátelili se snadno. Snad pro vzájemnou bizarnost, která je bavila. Cítil, že tato moudrá dívka se namáhá čistit jej jako novou překvapující knihu. Přeze všechno ho to těšilo. Jsou ženy, které mají mány brát lidi jako psychologický román. Bůh jim pomoz. Hledají v lidech typy, snaží se číst jejich duši, soudí o nich hluboce a se zvláštní jistotou aby tak dospěli buď k velmi jednoduché nespravedlnosti, nebo k nesmírně složitému omilu. Helena tedy byla ve svých omilech přímo úplně složitá. Tento muž, se kterým chodí po lesních procházkách, který rád mluví, mnohým pohrdá a ostatním se baví, prudký, chytrý a ničemu nevěřící, je pro ní, Bůh ví proč, něco na způsob Hamsunová falka. Doma si ho rozebírá, plná ducha plných a málo jasných poznatků. Zatím on se nudí nebo spí. Nenacháze je arciť sám v sobě nic, co by stálo za šňupku zájmu. Za to jejich procházky jsou dílem pro sebe. Nyní Helena nemá času o něm přemýšlet. Poslouchá hledí s pěknýma očima před sebe, zabavena jeho neklidnou živostí. Chvílemi se sama ozve tiše a váhavě, Neví, že její hlas zní mu melodicky čistě v mnohozvučném doprovodu přírody. Neví, že s tím svým vážným hlasem, chlapeckou lící, se svými hrubozrnými, přísně střiženými šaty jemu jasnou, drsně líbeznou, rozjařující notou plnou čistoty a ladnosti. Paladinou notou mezi lesy a sluncem, prostřed živlů. Neví sama o tom, ale má nový, nebývalý pocit, že je hezká. Ach, nikdy ten pocit nevzkřísí doma před zrcadlem. Ale nyní na této stezičce lesní to cítí s ruměným potěšením. Tím větší potěšení, že on, nevěřící, jí praví, že je lepší cit mezi mužem a ženou než láska. Jsou zdroje harmonie, jež jsou nekonečně širší a přirozenější. Za ta slova chtěla by mu Helena z vděčnosti podat ruku, ale ostýchá se za svou ruku. Považuje ji za příliš velikou a neustále ji skrývá v rukavičce. Jde po jeho boku a skoro nedutá. Diví se sama sobě, že jí je tak dobře v tom, býti celé dívkou. Není v ní, ku podivu, nejmenší vzpoury proti této samozřejmé mužské převaze. Byl to památný a sličný den. Helena, ulehčena obřemeno umělé uměle udržované píchy, pocítila obdivuplné kamarádství k tomu, který ji vrátil potěšení být mladou dívkou. Záhy bylo Heleně podstoupiti zkoušku nemalou. Přijela do lázní mladá paní tučné, plavé, rozmařilé krásy. Hned prvého večera si vybrala Heleni na přítele a dala mu cítit z dostatek, že by ji nemiloval marně. Heleně to neušlo. Chraň Bůh nechtěla žárlit, ale strnula, zošklivěla v tváři a byla až hloupě těžkopádná. Když na ní promluvil, odpovídala mu způsobem nepříjemným a jaksi popuzeným. Nenáviděla sebe samu za tu prudkou bolest a přemáhala se hrdině. V noci šel na ní pláč, ale tu jí napadlo, že ten dotyčný je vlastně fanfaron prázdný požívač a tuctový sobec. S tou útěchou šťastně usnula. Ráno vyšla dříve, aby ho nepotkala. A zlezla vysokou lesní stráň, na jejímž vrcholku kdysi objevili balvanové sedátko a jakou s takou krásnou vyhlídku na lázně. Seděla tu, naplněna duchem svaté samoty. Odpustila všemu světu a plně prožívala mír odříkání a povznešení. A tu, hle, není-li pak to včerejší fanfaron, který vylézá slunou strání mezi kvetoucími divizmami a ostružím. Chtěla utéct si, ale uprchla jen uražená palas. Helena zůstala a musela si nechat líbit, že se jí oči naplnily slzami. Odvrátila se, aby to neviděl, aby jí vůbec neviděl do očí. A hlavně, hlavně proto, že byla dnes jistě nehezká. Sedl si a mluvil, ani slovem se nedotkl toho, že se něco stalo, že jí hledal, že něco se má vysvětlit. Mluvil vážně a nenutilí k veselí. A tak planoucí poledne je najde na tomto sedátku z Balvanů v přátelském hovoru, který neznamená nic jiného, než že je vše hluboce a neskonale v pořádku. Tam dole přes Lázenské náměstí plove bílá skvrna s červeným slunečníkem. Snad je to plavá kráska. Ano, je poledne a muž dobře ví, že dávno, dávno by už byl čas, aby se dali na cestu dolů. Což má tu s ní sedět až do večera? Helena sedí, tiskne své ruce mezi koleny a usmívá se. Ne ústy, ani očima. Nýbrž jen duší. Jak je pozdě, ptá se konečně. Dvě hodiny, odpovídá muž. Nelidsky se přemáhaje, aby to neznělo nespokojeně. Avšak čím jsou Heleně hodiny? V skutku je vyšší cit než láska. A Helena cítí se neskonale vysoko nad každou láskou, nad každou vášní. Nikdy, nikdy už nepozná slabosti. Konečně se zvedla. Cestou utrhla několik kvítků. Zatkla si je za pás, a doma jistě si je schová jako relikví. Muž vzdychl. Není tak lehko konati skutky milosrdí. Přišli dolů ve čtyři hodiny, což byl v životě lázní pozoruhodný skandal. Následovali nerušené dny, kdy spolu putovali v radosti ničím neskalené. Bůh rozestřel po jejich cestách objevy a dobrodružství. Tu našli ptáčata v hnízdě nebo vyplašili zajíce. Tu seděli za žárného odpoledne ve venkovském kuželníku, vážně mlčíce, prostřed slepic a kuřat. Tu je přepadl liák v polích a vrhl je šťastné do hlídačovy budky. Duha vybudovala před nimi kouzelnou bránu vítězství. Srní rodina pásla se na jitřní pasece. V mlází znali místo, kde rostl rekordní hřib, nikým jiným nenalezený. Jinde pochovali mrtvolku Stehlíkovu. Nalezli encián a líbezné cyklamínky. Objevili babičku, k níž chodili na mléko a která říkala potěšené Heleně mladá paní. A tak bylo bez počtu dobrodružství a příhod, jež společně zažili a za něž si byli jaksi vzájemně vděční. Helena přijala za své všechny jeho chlapecké záliby, oživena dvojí radostí, radostí z nové věci a radostí ze společného zájmu. Schodli se dokonale ve všem, co jeho těšilo. Říkala naše cyklamíny, ale byl to on, který je nalezl. Vše bylo jeho dílem. Všechno prošlo nejprve jeho očima a plynulo z jeho bohatství. Ubohá Heleno, kdeže je tvůj podíl v tomto společném světě? Ach, neví to Helena, ale usmívá se s očima sklopenýma. Její dílo je tato zhoda, její zásluha je veliká, její srdce je čisté a pokorné. Vězte, že on vše objevil, ale ona z toho učinila radost společnou a plnou souzvuku. Tož s Bohem pro dnes, Heleno, a zítra zase někam půjdeme. Děkuji vám, že to dnes bylo tak krásné. Odejel. Ale Helena mu psávala. Napoprvé se až lekl jejího drsného, neladného, příliš velikého písma. Viděl, že v ní jsou prudkosti dosud nepoznané. Její sloh mu připadal strojený, její veselí vynucené. A nemohl pochopit, proč má nyní čísti o enciánech, jež odkvetli, nebo o nálezu psí kostry v našem lomu. Nevěděl, co má na to odpovídat. Je až ku podivu, jak málo zbývá z nejkrásnější zhody nejsou-li lidé spolu. I Helena se s podzimem vrátila a mnoho přemnoho ztrácela na pražské půdě. Chodil s ní rád za okraje Prahy, kde vede se drobná rozrivná bitva mezi zemí a městem. Jsou tu chvíle nevyrovnatelné, plné pustoty a tecknosti, kdy vám připadá, jako byste stáli na utichlém bojišti kde země raněná a město skoro již mrtvé dokonávají na hromadách trosek. A jsou i končiny veliké jednoduchosti, jako Bílá hora, lesy, táhlé opuštěné stráně a hlavně řeka, krásná a tajemná mezi všemi řekami na světě. Jsou raní hodiny, nejvzácnější ze všech, neznámé obyvateli města. Vyplujte ráno parníčkem proti proudu budete slyšet hlasy tak důvěrné, že nikdy byste jich nečekali tak blízko lidského sídla. Jednoho rána šli po navigaci u Braníka. Byl stříbrně šedý podzimní den. Vltava zdála se proudem světla tiše a kovově šumícím. Neobyčejné ticho bylo v tom všem. A tolik uklidněného zármutku, že mimovolně začal mluvit sám o sobě. Vypravoval o tom, čím chtěl být a čím se nestal. Co chtěl dělat, co mu ušlo. Žaloval na sebe a vzdávaje se vší rezervy, vylil svou nespokojenost jedním proudem. Zdálo se mu, že svou spovědí se zbavuje vší malodušnosti a slabosti. Bylo mu, jako by se zároveň z dálky, snad z druhého břehu, díval na kamenný pás navigace. Tuhle se berou dva lidičky pohrázy. Docela drobní proti řece, rovině a nebi. Jako by měli jen znázorniti samotu i opuštěnost toho všeho. Bylo tu nekonečně více osamělosti než v hlubině letních lesů. Heleno, říkal, vždyť tohle není život. To je stárnutí, nuda, ubíjení času nebo co chcete, ale život to není k ničemu nejsem a nic už nedovedu. A dělám-li něco, cítím už předem, k čemu vlastně. Vždyť já sám z toho nic nemám. Já sám, já sám. Celý život jsem myslil jen na sebe. A hleďte, nic vlastně jsem sám pro sebe neudělal. To není život. Pomoz si člověče. Ale jak může sobec pomoci sám sobě? Heleno, ledacos už jsem zkusil ale nejsmutnější je pocit vlastní slabosti. Omrzelo mne tolik věcí. Vy mne posloucháte a nestojí to vůbec za to. Divím se, že jste tak trpělivá. Podívejte se, jakou tamhle ten chytil velikou rybu. Ukazoval prstem. Helena zvedla sklopené oči, ale ne za jeho prstem. Zářivě pohlédla na něj. Zmátl ho ten plný pohled, a nevěděl, co dále říci. Zmírňoval, co mluvil předtím. Odpoutal se a začal žertovat. Než Helena byla jako zařezaná. Nemluvila a neposlouchala. Procházka se končila skoro rozladěně. Na parníčku nemluvili. Bylo mu málem nudno a rád se rozloučil. Zbytek dne nepadá na váhu. Druhého dne ráno mu pošta přinesla dopis od Heleny. Otvíral jej se srdcem plným nepokoje. Ještě dnes začínal dopis vzrušeným písmem: Musím poděkovat ti, tobě drahý, nejdražší můj. Pustil dopis jako udeřen: To náhle ty, toto nejdražší, zbláznilo se to děvče. Musel přecházet po pokoji, aby to spolknul. Měl pocit hanby a ponížení. Chtěl by se rovnou propadnout. Co ještě? Ještě dnes musím poděkovat i tobě, drahý, nejdražší můj, za nejkrásnější den mého života. Dal si mi vše, dal si mi lásku. Ještě včera žila jsem těžký sen, to nebyl život. Dnes stojím u okna s rozepjatou náručí, jsi to ty, jsi to ty, za kým ji rozpínám. Nejdražší jsi to ty? Vím, jsem šílená, snad v nejbližší chvíli budu litovat, co jsem ti napsala. Hrozně spěchám říci vše, než přijde ta chvíle lítosti, neboť chci raději litovat, než neříci to. Líbám tě, líbám tě, drahý můj, Neptej se mne po ničem, neboť nevím, co se se mnou děje. Ne, to nebyl život. Hrozný byl můj sen, miláčku. Díky, díky jsem tvá a nechci mít nic, co není tvé. Ježíši, nezlomné, abych mohla vše říci. Chtěla bych obejmout tvé nohy, celým tělem se ponížit, protože jsem tak tvá, že už nemohu jinak. Nesmne, miláčku, nemám vlády. Hlavu dám na tvé rameno a ty mne líbáš, ukrutný. Nevíš, že mne ještě nikdo nelíbal? Ach, kdybych byla s tebou, Helena. Drahý nejdražší, bojím se toho večera. Podej mi ruku, mysli na mne. Je to má první noc. Četl v trapném úžasu. Neúprosně vnímaje každou chybu interpunkce, každou zoufalou nesouvislost pomataného dopisu. Stále měl pocit, jako by se styděl. Co jsem to provedl, vzpomínal? Čím jsem si tohle způsobil? Co pak jsem se jí včera pro Boha vyznával z lásky? Co se s ní stalo? Jaký hysterický záchvat? Snad to patří vůbec na jinou adresu, napadlo ho. A běžel, aby znovu proskoumal to bláznivé psaní. Běda, není pochyby, ten miláček jsem už já. Což jsem s ní kdy mluvil o lásce, což pak jsem jí kdy něco lhal? Arciť, byla mě milá, ale jen proto, ano, právě proto, že to nemělo pranit s láskou. Bože, co se to stalo? Četl znova její dopis, cítil v něm její dech horečný a vzlikající. Divý, šílený musel být boj té mužské pany, než tak ztratila hlavu. A což, zastavil se v zlobném podezření, byl-li vůbec jaký, snad jen čekala na mou první slabost, aby mne přepadla svou hysterickou náručí. Hle, naříkal jsem, zastonal jsem opravdu vhodná chvíle, aby na mé lože složila své tíživé panenství. Ach, Heleno, zachvěl se, odpust mi, to jsi neučinila. Chtěla si mi pomoci, mě zklamanému. Chtěla se s nějak obětovat a udělat něco velikého. Ach, hloupá, jak jsi to vlastně představovala? Ještě jednou zkoumal pozorně její dopis. Bylo mu stále ošklivěji. Písmo je nepříčetné. Psáno bylo v pološeru. Ruce měla vlhké potem, což svědčí o krizi. Není tu stínu vypočítavosti, ale také ne velkodušné a pošetilé oběti. Chtělo se jí líbat a více než to. Její 25 let. Přesilná a strašná je vzpoura Vzpomněl si na její paladickou ladnost, na bezpohlavní čistotu jejího nevykvetlého ženství něco potřísňujícího padlo na ní. Ubohá Heleno, kdybys aspoň byla krásná, nikdo by se pak nepodivil tvé vášni a nesnížila by tě v očích nikoho. Ale nejsi krásná, i nezbývá, než být k tobě nespravedlivý. Jdi, Heleno, je -li co jisto na světě je to, že tě nemiluji. A opět na ní vzpomněl, Vzpomněl si na ní v dobrém a viděl její čiré, líbezné oči. Ne, Heleno, moudré děvče, nevěřím ani tomu. Není to měsíční nepokoj ženy, není to tělesná bouře, nýbrž nějaký divný omyl. Tvé srdce se pomátlo, zítra zas bude jasné a pokojné. Ale běda, tu vzpomeneš na svůj čin a bude ti přehrozně studem a ponížením budeš sebou pohrdat, rozryješ se hanbou nejpalčivější a nikdy už, nikdy mě nebudeš chtít přijít na oči. Ach, Heleno, jak vám to mám říci? Nemyslete na to, věděl jsem hned, že to tak není. Spálil jsem to psaní a rozfoukl popel. Nevím už, co tam bylo psáno. Patrně něco v ten smysl, že mne máte ráda způsobem nejšlechetnějším. Vrhl se ke stolu a začal psát. Heleno, děkuji ti za slova lásky. Je mě jako člověku nehodnému. Dáváš mi více, než dovedu svým bídným srdcem oplatit. Jsem člověk opotřebovaný, dívenko, a svět mne neudělal tak dobrým, jak bys ty zasloužila. A nyní, drahá Heleno, můžeme opět být moudří. Pronesla jste slovo, které se muselo říci. Jste statečná a obdivuhodná. Bylo už nutno, abychom upřímně... položil pero. Je nicméně jasno, že ji nemiluji. Jak je možno, abych jí to neřekl? Čmáral si mechanicky po podložce slovo nikdy. V tom zazněl zvonek. Slyšel služku otevírat. Někdo tiše mluvil a zaklepal na jeho dveře řekl dále, ale nikdo nevstupoval. Šel sám otevřít. O opírala se Helena, tisknouc obě veliké ruce k prsům. Račte, slečno, řekl se vřenými zuby a zavíra za ní dveře, zalomil rukama. Jak jen můžete, Heleno, jak jen to můžete? Helena pohlížela stranou. Rty se jí žalostně chvěly. Přišla jsem ti říci, začala. Vím, co chcete říci, přerušili zoufale. Sedněte si, Heleno. Sedla si na okraj pohovky s očima sklopenýma a drtila v prstech svou kabelku. Přišla jsem vás poprosit, abyste mi vrátil to psaní. Právě jsem vám začal psát, odpověděl tiše, jak jste mne polekala. Zvedla k němu oči plné zoufalství. No což, Heleno, řekl měkce, jak jste spala? Vstala, odhodila kabelku, sejmula klobouk a svlékala si žaket. Bylo hrozné, že ji k tomu sám nevybídl. Žaket se jí zachytil na nějakém knoflíčku. Nemohla jej odpoutat třesoucími se prsty. Nehnul se, aby jí pomohl. Trhala prudce a slepě, až něco prasklo. Pustila žaket na zem. Sklonil se rychle, aby jej zvedl. A tuho chytila oběma rukama za hlavu. Pruce se vstyčil s očima temnýma záštím. Ale jak ho křečovitě držela, zakolísala jeho pohybem a byla by upadla. Musel ji zachytit oběma pažema. Tu uvolnili se její ruce. Cítil, jak její prsty se třesou na jeho tvářích laskajícím horoucím chvěním jak leží celou váhou v jeho náručí. S hlavou zvrácenou nazad, oči zavřeny, sucherty zdviženy jako k smrtelnému políbení nad obnaženými jektajícími zuby, mezi nimiž chvěla se špička jazyka. Zlící šedivě bledou a roznícenou. Tak zvedala k němu tvář v účasu vášnivého očekávání. Byla přímo ošklivá, Vše v tom obličeji pohaslo, když zavřela oči. Zasykl odporem a políbil lehce na tvář. Jemně, co nejjemněji, sněl její ruce ze svých tváří a řekl s těžkým steskem. Sedněte si, Heleno. Usedla jako opilá a zakryla si tváře dlaněmi. Heleno, mluvil přerývaně, přecházejíce po pokoji. Nechci, aby vás tohle setkání mrzelo. Prosím vás, buďte rozumná. Neznám vás. Bůh ví, nevyznám se ve vás vůbec. Ale bojím se, abyste zítra na mne nemyslela s výčitkou. Helena seděla jako skamenělá. Odpuste, řekl trpce, že dnes myslím na zítřek. Bylo by lépe, aby nebyl žádný. Řekněte, jste si tak jistá, že by se zítřek na vás nepomstil? Helena s tváří zakrytou zavrtěla hlavou. Přišla jste, abyste se mě vložila do rukou. Tu jsem, nalož se mnou nějak. Děvče, co pak je to možno? Mám vás podržet, sevřít pevněji, složit někam, nebo co? Což vím, čím vám nejvíc ublížím? Ach, Heleno, zbavte mne toho. Prosím vás, nechtějte na mě, abych rozhodoval, co s vámi. Jsem bez vůle, ale mám vás rád. Ujměte se sama sebe, Heleno. Seděla bez hnutí, ustrnula, němá. Bylo mu jí nesmírně líto a v úzkostech hledal slova nejněžnější, kterými by jí vyložil stav věci. Aby jí byl blíže, sedl si na vysoký okraj pohovky a díval se zhora do jejich drsných vlasů. Nu, hleďte, opakoval tiše. Ujměte se sama sebe, Jste čistá a hrdá, nezahazujte se. Znám vás příliš málo. Mám pocit, že dnešek je nám poslán osudem jen proto, abych si vás počal vážit nekonečně víc než dosud. Heleno, měl jsem z vás radost jako z panenského děvčete. Budu vás ctít jako ženu, která překonala sebe samu. Budete jistá sebou a dokonalá. Tu učinila Helena věc neočekávanou a velmi prostou. Jak seděl výše než ona a s koleny zdviženými, odkryla svou tvář a položila se bradou na jeho koleno, pohybem zároveň dětským a milostným nevýslovně. V té poloze znehybněla a zavřela oči, jako by chtěla říci: Teď si mluv, co chceš. Byl zmaten, cítil sám předobřel živost všeho, co říká. Heleno, počal smutně, je to velká vina, že nejsem už tak mlad, abych věřil v lásku. Je to velká vina, že když slyším láska, myslím hned na bolest a zklamání, na hrubé rozkoše, na styk nejnižší, na lež a rozchod. Je to veliká vina. Helena se zavřenýma očima zavrtěla hlavou. Cítil na své noze prudce být tepnu jejího hrdla. Rychle dýchala po otevřený rty, bledá a jakoby spící. Teď pravila tato úlisná tvář, v tuto chvíli je mi vše jedno, nech mne tak být. Zkrásněla skoro v té nehybnosti, vypadala jako maska ze sloni. Naklonil se k ní a mluvil polohlasně. Heleno, láska není to, co byste chtěla. Je těžká a vždy ponižující, není pro vás. Kdybych vás viděl jít tou cestou s jiným, s kýmkoliv jiným, volal bych na vás s hrůzou. Heleno, Heleno, nechoďte tudy, to není pro vás. Nemůžete přejít, kudy přejdou jiné, zlomí vás, co jiné unesou. Nevím, zda proto, že jste moudřejší nebo nešťastnější. Nevyznám se ve vás, ale bojím se o vás. Co vám mám ještě říci? Helena zružověla a zesličněla podivně. Její rysy zjemněly. Hleděla tajemně štěrbinou očí někam. Pohladili po vlasech a řekl mě chce. Heleno, nikdy už nesmíte ke mně přijít. Nic se nezachvělo v její líci. Každou ránu zdá se, by unesla v této pozici. Vzdychl a dotkl se její tváře. Zbohem, Heleno. Poslušně vstala a nechala se o díti do žaketu. Pomáhal jí zatknout jehlice do vlasů. Usmála se na něho. Když odcházela, obrátila se prudce a stiskla mu ruku vší silou. Jste tak šlechetný, řekla, se a s očima sklopenýma. Jako by mu děkovala, že jí ničeho neudělal. vše musel se kousnouti dortu. Od toho dne se nesešli. Nebylo to Arci dobře možno. Po letech slyšel opět o Haleně. Mluvila o něm prý se zřejmým nepřátelstvím, jako o někom, kdo jí těžce ublížil. Bylo mu toho líto. I po letech. Na zámku D. Mary, D. opakovala Olga s mechanickou trpělivostí. Malá Mary neochotně odklepávala na piáně lehonkou etídu. Na ní zůstali stát již 14 dní a jde to čím dál tím hůře. Olgu pronásleduje ta protivná dětská melodie už i ve snu. D, Mary, podívejte se. C, D, G, D. Předspěvuje Olga slabým hláskem a přehrává na klavíru. Dávejte přece pozor. C, D, G, D. Ale Mary, D, D, proč hrajete pořád E? Mary neví, proč hraje špatně, ví jenom, že musí hrát. Její oči planou nenávistí, kope nohama do židle a v nejbližší chvíli uteče k papá. Zatím umíněně hraje E a zase E. Olga už nedává pozor a vyhlíží umučenýma očima z okna. Svítí slunce. Veliké stromy v parku se ohýbají žhavým větrem. Ale ani v parku není volnosti. Ani v těch režných polích za parkem. Ach, kdy bude už konec hodiny. A zase, zase E. D, Mary, D, opakuje Olga plná zoufalství. A náhle propuká. Vy nebudete nikdy umět hrát. Děvčátko se vstyčilo, Ožehlo Olgu pohledem rodové píchy a ozvalo se. Oč slečno, že to neřeknete před papá. Olga se hryzla do rtu. Hrejte, křikla zbytečně ostře, zachytila nenávistný pohled dítěte a jala se hlasitě netrpělivě počítat. Jedna, dvě, tři, čtyři. Jedna, dvě, tři, čtyři. Jedna, dvě, tři, čtyři. C, D, G, D. Špatně. Jedna, dvě, tři, čtyři. Dveře salonu se zachvěli. To jistě starý hrabě se za nimi zase postavil, aby poslouchal. Olga stlumila hlas. Jedna, dvě, tři, čtyři. C, D, G, D. Dobře, Mary. Dobře to sice nebylo, ale starý hrabě poslouchá. Jedna, dvě, tři, čtyři. Teď je to dobře. Vždyť to není tak těžké, že? Jedna, dvě. Dveře se rozlétly a chromý hrabě vešel, lomo ze svou holí. Haha, Mary, ví geht's? Has du Že, slečno? O ano, pane hrabě, přisvědčila Olga horlivě, vstávajíc od klavíru. Mary, du hast talent volal ochromený stařec a pojednou bylo to skoro hrozné na pohled. Padl těžce na kolena, až podlaha zaduněla. A s jakýmsi vzlikavým vidím líbal své dítě na krček hlasitými divými polipky. Du hast talent, mumlal. Du bist so gescheit, Mary, so gescheit. Sag mal, was soll dir dein Papa schenken? Danke, nichts, odpovídala Mary, krčíc lehtivě ramínky pod jeho poceli. Ich mechte nur... Vás, vás mechte zdu, žvatlal hrabě nadšeně. Ich mechte nur nic su viel stunden haben, hodila Mary. Haha, na smál se hrabě uchvácen. Nein, wie gescheit bis du, že, slečno? Ano, vydechla Olga. wie gescheit, opakoval stařec a chtěl vstáti. Olga mu přiskočila na pomoc. Nechat, křikl hrabě prudce a stoje na kolenou a rukou jako zvíře hleděl se v styčiti. Olga se odvrátila. Tu sevřelo pět křečovitých prstů její paži a opřen oni celou tíhou starý hrabě vstával. Olga div neklesla pod vahou toho velikého, mrtvící ochrnutého strašného těla. Bylo to nad její statečnost. Malá Mary se smála. Hrabě se narovnal, nasadil si skřipec a pohlédl na Olgu jak si překvapen, jako by ji dosud neviděl. Miss Olga? Please? Vydechlo děvče. Miss Olga, you speak too much during the lessons. You confound the child by your eternal admonishing. You will make me the pleasure to be a little kinder. Yes, sir, šeptal Olga, zarděla až po vlasy. Mary chápala, že papá Olgu hubuje a vznešeně se tvářila, že se jí to netýká. Tak mauc slečno, zakončil hrabě. Olga se uklonila a odcházela. Cestou napadla jí potřeba pomsty. I obrátila se blízkajíc očima a řekla Mary, můžete pozdravit, když odcházím. Já, ja, mein Kind, das kannst du, přisvědčil starý hrabě blahovolně. Mary se už klíbla a střihla blesku rychlou poklonku. Sotva byla Olga za dveřmi, přitiskla si ruce na čelo. Och bože, nevydržím to, nevydržím. Och bože, za těch pět měsíců nebylo dne a není hodiny, aby mne netrápili. Ale vždyť mě netrápí, řekla si přecházejíc po studené hale s dlaněmi na skráních. Jsem cizí a najatý člověk, nikdo na mne nemyslí. Jsou jen takový, Bože, nikde není člověk tak sám, jako mezi cizími lidmi. Ale Mary je zlá. Vykřiklo to v ní prudce a nenávidí mne, chce mne trápit a ví jak. Oswald je uličník, ale Mary je zlá. Hraběnka je pišná a uráží mne, ale Mary je zlá. To dítě, které jsem chtěla mít ráda. Dítě, se kterým jsem po celý den. Po celý den. Bože, kolik let tu ještě budu. Dvě komorné se chichotali po chodbě. Sotva zahlédli Olgu, umlkli a s kosým pohledem pozdravili. Olga by na ně málem vyjela závistí, že se smějí. Chtěla jim něco z vysoka poručit, ale nevěděla co. Kdybych alespoň byla v čeledníku s těmi děvčaty, napadlo ji. Kvíkají tam do noci, klepou a honí se. A Franc, Lokaj s nimi. Každou chvíli některá vypískne. Och bože, vždyť je to odporné. Mocí se jí vnutila vzpomínka nejstrašnější. Včera přistihla France s fickou z kuchyně. Bylo to v prázdném hostinském pokoji vedle její ložnice. Byla by ho udeřila do obličeje svou drobnou, vzteklou pěstí. Jak se pitomně usmíval, zapínaje se. Zarila si prsty do tváře. Ne, ne, nevydržím tu. C.D.G.D., CDGD. Ale ty služky se aspoň baví. Aspoň nejsou tak sami, nejedí spány. Melou po celý den a večer si potichu zpívají na dvoře. Kdyby mne aspoň večer vzali mezi sebe. Sladce hudebně jí zatanulo. Co zpívali včera dvojhlasem pod starou lípou. Mě jen srdce bolí, plakala bych hned. Poslouchala ve svém okně s očima plnýma slz a polohla jsem zpívala s nimi. Vše jim odpustila a vztahovala k ním ruce v horoucím přátelství. Děvčata, vždyť i já jsem jako vy. I já jsem jen děvečka služebná a nejnešťastnější z vás. Nejnešťastnější, opakovala si Olga, přecházejíc po hale jak to řekl hrabě? Miss Olga, mluvíte příliš mnoho při hodinách. Pletete jen to dítě svým věčným napomínáním. Uděláte mi to potěšení, že budete trochu vlídnější. Opakovala si slovo za slovem, aby ji neušla ani krůpěj trpkosti. Zatínala pěstě, planout s hněvem a bolestí. Ano, to byla její slabost. Brala příliš vážně úkol vychovatelky. Přijela jsem na zámek v horečce nadšení. Předem zamilována do děvčátka, jež jí bude svěřeno. Zvášní vrhla se tehdy do vyučování. Horlivá, pedantická a plná vědomostí. Nesmírně věřila ve význam vzdělání, ale nyní už jen louskala nudící se mery drobty počtů a mluvnice. Vždy znovu se rozčilujíc, tlukouc kloubky do stolu a posléze s pláčem prchajíc z učebny. Kde vítězně zůstala Malá Mary se svým vzdorem a svými chybami. Zpočátku hrávala si s Mary v překypělé a vášnivé bojnosti, dětsky zaujata jejími hračkami. Nakonec hledala, že si hraje sama před chladným, výsměšně znuděným pohledem děvčátka. A tu bylo po hrách. A Olga se vlekla za svou svěřenkou jako stín, nevědouc, o čem s ní mluvit a čím ji pobavit. Přijela až posvátně naplněná předsevzetím lásky, mírnosti a trpělivosti. Nyní vy jste její planoucí oči. Slyšte, jak prudce a přerývaně bije její srdce. To srdce je sto cítit jen bolest a nikoli v lásku. Budete trochu vlídnější, opakovala si Olga Trnouc. Můj bože, dovedu to ještě? S tvářemi planoucími rozčilením přebíhala prostřed plechových panáků, železných rytířů, kterým se dříve smávala. Napadaly jí tisíce věcí, které mohla hraběti říci na jeho výtky. Vyrojila se jí slova plná důstojnosti, odpovědi rozhodné a hrdé, které by navždy jí zjednaly váhy v tomto domě. Pane hrabě, mohla říci s hlavou styčenou vím, co chci. Chci Mary naučit přesnému pojímání všech věcí a přísnosti k sobě. Chci z ní udělat člověka, který sobě nedovoluje v ničem pochybit. Pane hrabě, nejde o falešnou klávesu, nýbrž o falešnou výchovu. Mohu Mary nemilovat a pak si nevšímat její chyb, ale miluju ji. Budu k ní tak přísná, jak jsem přísná k sobě. Rozjařila se skoro, kdy si to vše říkala s očima rozžatýma se srdcem zníceným nedávnou bolestí. Ulehčilo se jí a pevně se odhodlávala, že už brzo, že už zítra s hrabětem o tom promluví. Hrabě není tak zlý, má své velkodušné chvíle a potom trpí tolik. Jen kdyby neměl ty strašné, světlé, zdricující oči, vytřeštěné za skřipcem. Vyšla před zámek, oslněna sluncem, Dláždění před chvíli skropené se lesklo a vlhce dýchalo. Pozor, slečno! Křikl mutující hlas Osvaldův a současně vletěl mokrý kopací míč do bílé sukně Olžiny. Osvald se zachechtl, ale přestal, když viděl ustrnutí ubohé dívky. Sukně byla docela pomazána blátem. Olga ji zvedla a beze slova výčitky zavzlikala. Oswald zčervenal a zajíkal se. Já jsem vás neviděl, slečno. Beg you pardon, miss. ozval se Osvaldův učitel. Mr. Kennedy, který se v bílé košili a bílých kalhotech válel na záhonu trávy, jediným pohybem vyskočil, dal Osvaldovi pohlavek a šel si zase lehnout. Olga viděla jen svou sukni, měla tak ráda ty bílé šaty. Beze slova se obrátila a šla domů, vší silou se přemáhajíc, aby ji nevyhrkly slzy hned cestou. Hrdlo se jí už už chvělo potřebou pláče, když otevírala dveře svého pokoje. Tu stanula v úžase, stěží chápajíc, co se děje. Prostřed pokoje seděla na židli paní Hraběnka a komorná před ní přehrábávala její olžinu šatní skříň. A se vy, Přivítala ji, aniž se ohlédla paní hraběnka. Ví, oui, madam, la comtes. Dostala Olga ze sebe, sotva dýchajíc, s očima vytřeštěnýma. Komorná vyndala celou náruč šatů. Hraběcí milosti, tady to jistě není. Tak je dobře, odpověděla hraběnka a těžce vstávala k odchodu. Ustrnulá Olga ani nevzpomněla, aby ji ustoupila ze dveří. Hraběnka se zastavila tři kroky před ní. Mademoiselle? Oui, madame. Vous n'attendez pas, peut-être que je No, no, madame, zvolala dívka. Alor, il n'y a pas pour quoi me barrer le passage, zahrčela hraběnka svými hrdelními r. A, ah, pardon, madame la comtesse, zašeptala Olga okamžitě ustupujíc. Hraběnka a komorná vyšly. Zůstaly jen šatečky rozházené po stole a na posteli. Olga sedla na židli jako dřevěná. Pláči přešel. Prohlíželi ji skříně jako zlodějské panské. Snad nečekáte, že se omluvím? Ne, ne, paní Hraběnko. Chraň Bůh, abyste se omlouvala děvčeti placenému. Tady jsou ještě mé kapsy. Tady má peněženka. Prohledněte si všechno, abyste viděla, co jsem ukradla. Jsem chudá a zajisté nepoctivá. Strnulýma očima hleděla Olga do země. Nyní konečně věděla, proč již tolikrát našla své šaty a prádlo, jak si přeházené. A já jim s nimi u jednoho stolu. Odpovídám, usmívám se, dělám společnici, nutím se k veselí. Bezmezné ponížení zalilo Olgu, její oči byly široce vytřeštěné a suché, její ruce sevřené na prsou. Nebyla schopná myšlenky, jen srdce jí tlouklo bolestně a hrozně. Moucha usedla na sepjaté ruce, třela si hlavičku, stříhala křídly, přebíhala. Ruce se nepohnuly. Chvílemi bouchlo kopito nebo zařinčel řetěz ve stáji. Z bufetu zvonilo nádobí. Nad parkem zakřičel ostříž daleko na zatáčce pískal vlak. Konečně bylo to již mouše příliš dlouhé. Trhla křídly a vyletěla otevřeným oknem. Naprosté ticho se napjalo přes zámek. Jedna, dvě, tři, čtyři. Čtyři hodiny. S hlasitým zýváním jde kuchařka vařit svačinu. Rychlé kroky běží po dvoře. U studně skříperům pál. Trochu chvatu se pohnulo domem. Olga se zvedla, přejela si dlaněmi čelo, jako bez paměti, a jala se pěkně srovnávat své šaty na stole. Pak klekla k prádelníku. Vyndávala si prádlo a kladla je na postel. Své knížky složila na židle. A když byla hotová, stála nad tím vším jako nad troskami Jeruzaléma a třela si čelo. Co s tím vlastně chci? Proč to dělám? Ale vždyť se budu stěhovat, odpověděl v ní jakýsi jasný hlas. Dám výpověď na hodinu a odjedu zítra ráno v pět hodin. Starý Vavris mě odveze kufry na dráhu. Ale to nejde, bránila se Olga zaraženě. Kam bych šla odtud? Co si počnu bez místa? Domů půjdu, odpovídal hlas, který vše už rozvážil. Maminka bude sice plakat, ale táta mne pochválí. Dobře tak, ceruško, řekne. Lepší čest, nežli dobrá mísa. Ale tatínku, namítala Olga s tichou a hrdou radostí. Co tedy budu dělat? Do továrny půjdeš, odpovídal hlas, který vše uvážil. Rukama budeš dělat. Budeš brát týdně mzdu a mamince doma pomůžeš. Je stará a slabá. Prádlo vypereš a podlahu utřeš. Unavená budeš spát a hladová budeš jíst. Ceruško, pojedeš domů. Olga rozpřáhla ruce v uchvatu radosti. Odtud, odtud. A zítra večer už budu doma. Jak jen je možno, že jsem na to nepřišla dávno? Jak jsem to vydržela? Hned teď, hned po svačině dám výpověď a pojedu domů. Večer si všechno složím. Přivedu sem hraběnku a ukážu jí tohle si vezu domů. Jel jen nítka vaše, utrhněte si ji. Jen tohle bláto na šatech je vaše, paní Hraběnko, a to si odvezu. Ruměná radostí strhovala Olga ze sebe potřísněné šaty. Zítra, zítra. Schovám se v koutě vagonu. Nikdo mne ani neuvidí. Jako pták z klece uletím. Přišel na ní uličnický rozmar. Hvízdala a vázala si červenou kravatu. Smála se na sebe do zrcadla, pišná, s hřívou rozevlátou a pískala, co nejsilněji mohla. CD, GD, CD, GD. Po dvoře běží kvapem lidé, chraptivý gong volá k svačině. Olga letí po schodech, neboť nechce si naposled odepřít podívanou na slavnostní vstup hraběcí rodiny. Tu ejhle sestupuje starý hrabě, poloochromený, Opřen o rámě vyčouhlého osvalda. Paní hraběnka s těžkým, nadmutým, nemocným životem zle se vadí z mery, potrhávající za stuhu ve vlasech. Vzadu klackuje se atletický Mr. Kennedy, svrchovaně lhostejný ke všemu, co se kolem děje. Starý kavalír hnal se první ke dveřím, otevřel a řekl: Madam. Paní Hraběnka těžkými kroky vešla do jídelny. Madmazel ohlédl se hrabě po Olze. Olga vešla s hlavou styčenou. Za ní hrabě, Kennedy, Mary, Oswald. Hrabě usedl v čelo stolu. Po pravici hraběnka, po levici Olga. Hraběnka zazvonila. Vešli komorné s očima sklopenýma, kroky neslyšnými. Jako loutky, jež neslyší než rozkaz a nevidí než pokyn. Jako by tyto mladé rty nikdy se neozvaly a tato sklopená víčka nikdy se nepozvedla v pohledu, jenž by projevil zájem či porozumění. Olga se zarývala očima do této němohry. abych to už nikdy nezapomněla. Duber, mademoiselle? Tázal se hrabě. Merci. Pila holý čaj se suchým chlebem. Za týden jiskřilovní jaře budu chodit do továrny. Zatím hrabě namáhavě pracuje svým falešným chrupem. Hraběnka nejí. Oswald polévá ubrus kakaem. Mary nechává všeho, aby cucala cukrátka. A jen mr. Kennedy si maže na centimetry másla na svůj krajíček. Vítězné opovržení všemi a vším naplnilo srdce Olžino. Ubozí lidé, zítra budu jediná z vás volná. Zhrůzou si vzpomenu na vaši večeři, při níž si nemáte čeho říci, abyste si ponaříkali a nebo se zasmáli. S celou svou povýšeností padla Olga na mistra Kennedyho. Nenáviděla ho srdečně od prvního dne. Nenáviděla jeho lhostejnou snadnost, se kterou tu dovedl žít po svém. Ani zamák se neohlížeje na nikoho. Nenáviděla ho, že nikdo si na něho netroufal a že všechno přezíral svou netečnou svrchovaností. Byl tu, Bůh ví proč. Boxoval brutálně so Svaldem, jezdil s ním na koni, nechával se od něho zbožňovat, šel střílet, kdy se mu zachtělo a válel se někde v parku, nic jim nemohlo hnouti. Někdy byl-li sám, sedl si ke klavíru a improvizoval. Hrál dokonale ale bez citu. Nemysle než na sebe. Tu naslouchávala Olga potají, přímo uražena, že nemůže proniknout ti v tuto chladnou, složitou, sobeckou hudbu. Nevšímal si nikoho a ničeho. Byl-li přímo otázán, stěží odvalil rty, aby řekl yes nebo no. Mladý silák, krutý, ješitný a líný dělal vše jako z milosti. Někdy starý hrabě se odvážil požádat jiho o partii šachu. Tu mistr Kennedy beze slova sedl k šachovnici a několika nerozmyšleně prudkými, strašně surovými tahy dal šachmat starému pánovi, který se potil úzkostí a breptal jako dítě. je se pln rozčilení půl hodiny před každým tahem desetkrát braným zpátky. Olga s netajeným vstekem přihlížívala k tomuto nerovnému zápasu. Sama někdy hrávala v šachy s hrabětem, hráčem dobrým a rozmyslným. A tu bývaly to nekonečné partie plné meditací a rozvážných plánů, jež prohlédnouti znamenalo polichotití bystrosti spoluhráče a ocenití jeho hru. Olga se neptala, jaké má k tomu právo, ale cítila se nadmíru nadřaděna celému panu Kennedymu s jeho dokonalostmi, jeho nestály nejmenší námahy. S jeho sebejistotou a suverénní povýšeností, kterou všechny ovládal. Pohrdala jim a dávala mu to cítit. Ano, celá její dívčí pícha a domýšlivost, tolikrát denně poražená, oživovala v tomto okázalém opovržení. Zatím mistr Kennedy svačil s mohutným klidem. Pranic nedbaje vražedných pohledů planoucí Olgy. Ignoruje, myslila si Olga vzníceně. A zatím každé noci, když jde spát, klepá na mé dveře. Open, Miss Olga. Skutečně, to bylo jedno z tajemství zámku a Olga ani netušila, jak velice toto tajemství bavilo v čeledníku. Mladý anglický chlapík, který až urážejícím způsobem nedbal komorných, již hezky dlouho vedl tyto tajné spády. Byla to jeho fancy, že mu museli upravit pokoj ve věži zámku, kde, jak se po generace říkalo, straší. Olga ovšem nevěřila v strašidla a viděla v Kennedyho rozmaru jen komedii renomisty. Což jí nevadilo, aby se v noci nebála na schodech a na chodbě až k smrti. Ostatně je svatá pravda, že bývalo v noci slyšeti zvuky, jež nestačilo uvésti na Francovi zálety ani na horší ještě erotiku ženských pokojů. Zkrátka jedné noci, když Olga již ležela, pan Kennedy ťukal na její dveře. Open, Miss Olga. Olga tehdy hodila na sebe župánek a ptala se štěrbinou dveří, co chce. Tu Mr. Kennedy začal mlíti spoustu anglických pošetilostí, z nichž rozuměla sotva čtvrtině, ale nicméně tolik, aby pochopila, že jí jmenuje Sladkou Olgou, Svít Olga. A jinými důležitými názvy. To stačilo, aby mu zabouchla dveře před nosem a zamkla se. Načež ráno, při prvém setkání, tázala se ho celou přísnou, nesmírnou širokostí svých očí, co to v noci dělal u jejich dveří. Mr. Kennedy nepovažoval dle všeho za nutno vysvětlovat nebo vůbec dát najevo, že se na něco pamatuje. Ale od toho dne ťukal denně. Říkal, open, Miss Olga. Zkoušel kliku a drmolil nejšprýmovnějším způsobem. Zatímco Olga ve své posteli, přitahující pokrývku až po bradu, křičela v slzách. You are a rascal, nebo, vy jste blázen. Ve všech odstínech, které pro toto slovo má jen angličtina. Až k zoufalství rozhodlena, že ten ničema a blázen se směje. Byl to jeho jediný smích za celý den. Olga pásla se nyní svítícíma očima na panu Kennedym. Až zvedne oči, řekla si, zeptám se ho tady přede Pane Kennedy! Proč pak se každé noci dobýváte do mého pokoje? Bude to skandal. Ale než půjdu, povím ještě jiné věci. Chuť pomsty ji rozjařovala. Tu zvedl mistr Kennedy oči, ocelově modré a klidné. Olga již pohnula rty a náhle se zarděla. Vzpomněla si. Byly tím viny ty krásné měsíční noci asi před týdnem. Nevýslovně kouzelné noci, noci jasného úplňku v plném létě, noci stříbrné, pohánsky svaté noci měsíční. Olga se potloukala před zámkem. Neměla odvahy jít spát v noci tak čarodějné. Byla sama a šťastná, plná okřídleného úžasu nad přemírou krásy, jež zaplavila spící svět. Pomalu s hrůzou plnou rozkoše se odvážila sejít do parku viděla břízy krasavice a přečerné duby na stříbrných lukách, tajuplné stíny a zázračné světlo. Bylo to více než možnost nésti. Pustila se přes velikou louku k bazénu s vodotryskem a když obešla křoví, spatřila na okruží bazénu bělostnou sochu nahého muže s tváří zdviženou kúplňku, ruce založené za hlavou. Mocný hrudník, silně sklenutý nad úzkým břichem. Byl to pan Kennedy. Olga nebyla pošetilé děvče, nevykřikla a nedala se na útěk. Přivřenýma očima zírala nepohnutě na bílou postavu. Socha žila usilovným pohybem svalstva. Odlítek stoupala vlna postupně napínaných svalů přes stehna a břicho na hrudník a přelila se do krásných přesilných paží. A opět nová muskulární vlna zvedala se od štíhlých lítek nahoru, až znovu naplnila balvanitě vytesané bicepsy. Mr. Kennedy cvičil svým způsobem, nehýbaje se z místa. Náhle se pohnul, zvedl ruce a pospátku sebou hodil do bazénu. Voda vystříkla, zatřpitila se, zašuměla. Olga se potichu ztratila a nemyslícíš na tajuplné a děsivé stíny noční, brala se přímo domů. Ku podivu neviděla již břízek krasavic a starých dubů na stříbrných pažitech. To bylo prvé, proč se zarděla. Věru nevěděla, proč se vlastně rdí. Na věci nebylo nic, zač se děti. Tolik podivné krásy bylo v tom dobrodružství. Avšak stalo se něco horšího. A sice hnedle den na to, byla noc spanilá a jasná. Olga opět se procházela před zámkem, ale do parku ovšem již nešla. Myslela na pana Kennedyho, který se snad dnes zase koupá, na tajemnou hloubi parku, na bílou sochu mladého muže. Když se k ní blížila, klepavá klíčnice vyhnula se, neboť chtěla být sama. A pak se udělalo pozdě, jedenáct hodin a Olga se bála jít sama po schodech a chodbách domů. Kennedy se vracel z parku s rukama v kapsách. Když uviděl Olgu, chtěl začít se svým bizarním nočním dvořením. Ale Olga mu utěla řeč a nařídila dosti velitelsky, aby ji posvítil domů. Kennedy, jak si zaražen, nesl svíci a nemluvil. A když byli u jejich dveří, řekl velmi krotce, good night. Olga se prudce obrátila. Vrhla na něho pohled nepřirozeně stemělý a jako bezesmyslu smyslu věla mu plnou rukou do vlasů. Byly vlhké a měkce chundelaté jako srst mladého vykoupaného novofundlandiana. Olga zasykla rozkoší a nevědouc, co činí, rvala se za ně silně. Než se vzpamatoval, bouchla dveřmi a zamkla se. Mr. Kennedy šel domů jako zařezaný. Teprve za půl hodiny se vrátil ke dveřím. Byl bos a snad polosflečen a tichonce klepal šeptaje. Olga, och Olga! Olga se neozvala a pan Kennedy se konečně odkradl. To byla událost, za kterou se Olga nyní tak styděla. Byla to ovšem hloupost hanebná. Olga by se chtěla propadnout za to, co provedla a mstila se aspoň na panu Kennedym, jenž tím byl jaksi vinen, opovržením dvojnásobným. Příští noci vzala si do svého pokoje hunatého pinče Frice. Když Kennedy přišel ťukat, spustil Fritz řev strašlivý. Po několik dní dával pak mistr Kennedy pokoj. Nyní již zase dvakrát přišel a drmolil způsobem nejlyričtějším zatímco Olga, znechucená již a plná štítivého záští k tomu nestoudnému člověku, si zakrývala uši poduškou, aby nic neslyšela. To bylo na mou čest vše, co se stalo mezi Olgou a panem Kennedym. A proto bylo Olze tak nevýslovně trapno, že se začervenala před jeho pohledem. A byla by se za to tloukla, Hnětla se nesmírně ve svém nedůtklivě panenském srdci. Tím lépe, řekla si, že odjedu. I kdyby pro nic jiného, tož pro toho člověka. Cítila se již znavená tím denním zápasem a ponížena svou malomocí. Do hrdla stoupal jí příval nechuti a odporu takového, že by vykřikla. Sláva tobě, bože, nutila se k lehkosti, že již odjedu. Kdybych jen den ještě zůstala, udělala bych skandál nejhroznější. Prené depriné, mademoiselle. Pardon, madam? Prené deprine. Merci, merci, madam la comtesse. Odpoutala se od pana Kennedyho a padla na hezkou tvář Osvaldovu. Maličko potěšilo se její srdce přívětivou něhou. Nebylo jí tajno, že chlapec je do ní svým způsobem zamilován. Nedovedl to arciť přiznatí jinak než zbytečnou hrubostí a uhýbavýma očima. Za to Olka ho trápívala se zvláštní rozkoší. Kladla mu ruku kolem jeho pěkné, temné šíje a táhla ho sebou parkem, nezřízeně se bavíc jeho mručivou a blaženou zuřivostí. Hleďte, teď právě cítě její pohled spolkl ohromné sousto a vstekle vykoukl. Ubohý Osvalde co z tebe bude tady, v tom strašném domě? Ty dítě, jež právě se přelamuješ v mladíka, stonajíc současně přemírou útlosti i sveřeposti. Jak se probudí tvé srdce? Jaké příklady uvidíš? Stes k rozladění dotkl se Olgy. Před vešla do pokoje Osvaldova a přistihla ho, která se strká a boxuje s komornou Paulínou, nejhorší z děvčat. Ach, rozumí se, byla to dětská hra rvavého štěněte. Ale neměl se Osvald zapálit. Neměla Paulína mít oči a tváře tak roznícené. Nemělo to zkrátka tak být. A vůbec, vůbec to nemělo být. Olga, plna porezření, se postavila od té chvíle do střehu. Již nikdy se neprobírala citlivými prsty ve vlasech Osvaldových. Nikdy mu nepoložila ruku kolem šíje, a jala se ho hlídati zraky argusovými. Proniknutá nepokojem, snižujíc se až ke špehování, odhodlána nevydat dětství Osvaldova předčasným a hanebným zkušenostem. Často odběhla na jednou od aby dohlédla za Osvaldem. Byla na něho chladně přísná, čímž dosáhla jen toho, že jeho mladá láska se prolamovala odbojnou nenávistí. A proč, Stala se nyní Olga sebe samé. Ho vlastně hlídám. Co je mě, člověku cizímu, do toho, jakou lekci o životě mu dá Paulína či kterákoliv jiná? Proč mám se trápit nepokojem a vlastní přísností, která bolí mne víc než jeho? S Bohem, s Bohem, Osvalde, neřeknu ti, že jsi mé drahé dítě. Nepovím ti, jak jsem milovala tvou chlapeckou čistotu líbeznější nad čistotu dívčí. Nebudu tě již hlídat, otevři jen oči a náruč, aby schytil první příležitost. Nebudu tady, abych nad tebou zaplakala. A vy, paní Hraběnko, přešla náhle Olga k ráznému účtování. Jste podezírala mne. Špehovala jste mne při mých hodinách s Osvaldem. Dala jste mi najevo, že je pro něho lépe, aby byl ve společnosti pana Kennedyho. Snad je pro něho také lépe, aby byl ve společnosti Paulíny. Paulína je vaše důvěrnice. Když onehdy v noci šel Oswald tajně s Kennedym na vidru, přišla jste do mého pokoje. Musela jsem vám otevřít. Hledala jste chlapce i pod mojí pokrývkou na posteli. Dobrá, paní Hraběnko, je to vaše dítě. Ale Paulínu posíláte k jeho lůžku, aby ho budila. Paulínu, ženu přes 30 let a skaženou jako ďábel. Prohlížíte mé skříně a očicháváte moje zásuvky. Pak mne pozvete k sobě do kočáru, abych vás bavila. Nabízíte mi švestky. Ach, díky, madam, jste tak laskavá. Pokládáte-li mne za lehkou a zlodějku, pošlete mne od stolu, abych jedla v čeledníku nebo ještě raději v prádelně. Budu tam polikat kus chleba se slzami vsteku a pokoření, ale aspoň, aspoň se nebudu muset usmívat. Neslyšíte, slečno? Pardon, zapálila se Olga. Jste snad trochu nemocná? Ptal se hrabě, pohlížeje na ní upřeně. Nemáte snad horečku? Ne, pane hrabě, bránila se Olga spěšně. Docela nic mi není. Tím lépe, pronášel hrabě zvolna. Nemám rád lidi nemocné. Olžina odvaha se rázem sesula. Nejsem rostlá na tyhle lidi, cítila zoufale. Nedovedu jim čelit. Bože, dej mi tu sílu, abych dala dnes výpověď. Bože, dej mi tu sílu. Předem cítila hroznou trému, až o tom promluví s hrabětem zvedne jistě obočí a řekne Na hodinu, slečno, to se přece nedělá. Co si jen vymyslím? Čím vyložím, že musím, musím domů. Hned na místě domů. Uteku, nepustili mne. Určitě uteku. Plná strachu čekala Olga na příští chvíle. Rodina se zvedla od svačiny a usedla v sousedním salonu. Hrabě a Kennedy kouřili. Hraběnka se chopila nějakého vyšívání. Čekalo se na odpolední poštu. Až děti odejdou, umínila si Olga, promluvím o tom. Zatím s lukoucím srdcem nutila se mysliti na domov. Malovala si modrou zástěru maminčinu. Nábytek nenatřený a vydrhnutý. Otce bez kabátu, s dýmkou, jak čte s rozšafnou důkladností své noviny. Je to jediná záchrana, cítila s rostoucí úzkostí. Nevydržím tu již ani den. Bože, v poslední chvíli dej mi tu sílu. Paulína s očima sklopenýma přinesla poštu na stříbrném podnosu. Hrabě zhrábl dopisy na klín. Chtěl sebrat i poslední psaní ležící stranou, ale Paulína uctivě ucukla. Proslečnu, zašeptala. Ach, z dálky poznala Olga maminčino psaní. Ubohou, pomazanou obálku, popsanou hrozným pravopisem. Dopis, za který se vždy styděla a který přece pak nosila na srdci. Začervenala se i dnes. Odpust mi to, mami. Chvějícími se prsty vzala venkovské psaníčko. Dojatě si přečetla adresu, tak příliš důkladně napsanou, jako by svět byl zlý a nechtěl bez podrobného doporučení odevzdat dopis do pravých rukou tam daleko, mezi cizími lidmi. A v tom jí spadl kámen ze srdce. Mami, jak si mi pomohla? Budu číst psaní a najednou vykřiknu, že mi stůně tatínek, že nutně musím k němu, seberu se a ujedu. A nikdo mne nebude moci zdržovat. Za týden pak napíšu, že musím zůstat doma ať mi pošlou můj kufr za mnou. Tak je to nejlehčí, řekla si plná radosti. Jako každé ženě bylo jí patrně snažší pomoci si výmluvou než příčinami. Plná radosti roztrhávala obálku. Když vyněla psaní, bodlo ji pruce u srdce. Zatajila dech a počala čísti. Milá ceruško, musím ti napsat smutnou zprávu, že tatínek se nám roztonal. Doktor řekl, že to je srdce a že je slabý a nohy má spuchlí, už chodit nemůže. Doktor řekl, že ho nic nemá rozčílovat. Řek doktor, nesmíš si naříkat, až nám budeš psát. Tatínek se tím trápí až here. To nedělej, a piš, že se máš dobře, aby aspoň mohl být bez starosti. Víš, jak tě má rád a že seš na dobrým místě. Zaplať pán Bůh. Pomodli se za našeho tatínka a nejezdi sem, je to kraj světa. Peníze jsme dostali, děkujem ti mockrát. je nám moc zle, co tatínek leží, Frantik mu ukrad hodinky, nesmíme mu to říct. To by ho zabilo. Řekli jsme, že se skazili, že jsou u hodináře. Pořád se na ně ptá, kdy už je spraví, že ani neví, kolik je hodin, ani plakat před ním nemožu. Milá ceruško, musím ti napsat, abys děkovala pánu Bohu, že máš to krásné místo. Modli se za pány a služ jim věrně nad takový místo není. Jak se tam najíš, to je pro tvý zdraví, seš slabá v prsou a něco nám pošleš každý měsíc. Ceruško, děkujem ti za to. Pán Bůh tě odmění za tvý rodiče. Vaš si pánu, když jim budeš sloužit mnoho let, tak tě zaopatřej na dosmrtí. Tomáš máš jako ouřad, nedej na sebe dopustit. Pozdravuj pány ode mě s tatínkem. To je špatný, schází jako svíce. Zdraví tě tvá matka. Kostelec číslo 37. Hrabě přestal číst své dopisy a vytřeštil oči na Olgu. Slečno, vám není dobře. Vykřikl se skutečným zděšením. Olga vstala jako bezduchá, a tiskla si ruce ke spánkům. Jen hlava, pane hrabě, vydechla. Jděte si hned lehnout, slečno, hned si jděte lehnout, křikl hrabě příkře a znepokojeně. Olga se mechanicky poklonila a pomalu odcházela. Hrabě tázavě se ohlédl na svou choť. Ta pokrčila rameny a řekla ostře. Oswald, geráde sitzen, Pan Kennedy kouřil a díval se do stropu. Bylo rozladěné ticho. Hraběnka šila svírající certy. Po chvíli zazvonila, objevila se Paulína. Paulíno, kam šla slečna? Ptala se jí půl ústy. Do svého pokoje, hraběcí milosti, odpovědělo děvče. Zamkla se tam. Dejte zapřahat. Na písku nádvoří zašuměla kola kočáru. Kočí vyvedl koně a zapínal řemení. Papa Zolich Reichten? Osmělil se Oswald. Já, ja, kývil hrabě, hledě strnule nikam. Hraběnka vrhla na něho pohled zkoumavý a nepřátelský. Virzdu Mitfárn? ptala se. Nein, řekl nepřítomně. Štolba vyvedl jízdní koně a sedlal je. Kennedyho kůň tančil po celém dvoře než si ráčil nechat dáti sedlo. Zatímco polokrevný valách Osvaldův mírně a moudře hrabal nohou. Pohlíže je smutným okem na vlastní kopito. Rodina vyšla na dvůr. Osvald, pěkný jezdec, se hned vyšvihl na svého koně a nezdržel se, aby nepohlédl nahoru k oknu Olgy, jež mu tak často kynula rukou, když výjížděl. Okno bylo prázdné, Hraběnka těžce vystoupila do kočáru. Mary hodila za sebe. Malá Mary se už klíbla nechutí a vstoupila do kočáru. Hraběnka ještě váhala. Paulino zavolala k sobě komornou. Podívej se, co dělá slečna Olga, ale ať tě neslyší. Mr. Kennedy odhodil cigaretu, jedním skokem byl koni v sedle a stiskl kolena kůň vyrazil tryskem. Bouří zahřměla kopita po prknech průjezdu a jiskřivě zatřeskla na dlážděném předzámčí. Hello, Mr. Kennedy, křičel dětský Oswald a hnal se za ním. Paulína se běhla, ruce v kapsách bílé zástěry. Hraběcí milosti, hlásila důvěrně. Slečna Olga si věší šaty do skříně a skládá prádlo do prádelníku. Hraběnka pokynula. Jeď, křikla na kočího. Kočár se rozjel. Starý hrabě pozdravil a zůstal sám. Sedl si na lavici pod arkádou. Hůl mezi koleny. A zle, opuštěně výřil do dvora. Seděl tak půl hodiny. Konečně vstal a tvrdě dupaje ochrnutýma nohama šel do salonu. Usedl do lenošky nad partií šachu, Kterou rozehrál včera s Olgou, a jež zůstala nedokončena. Uvažoval o situaci, byl zřejmě v nevýhodě. Olga vysunula koně a hrozila útokem. Skloněn nad destičkou, hleděl, vytušit její plán. Nalezl pěknou myšlenku, z níž mu kouká porážka a pořádná. Tu tedy se zvedl a vzpřímen lomoze holí šel nahoru. Do hostinského křídla. Před olžiným pokojem se zastavil. Bylo tam ticho. Přímo strašné ticho. Nic se nehnulo. Konečně zaklepal. Slečno Olgo, jak je vám? Chvilku ticho. Už líp, děkuji. Ozvala se Olga stísněným hlasem. Poroučíte něco, pane hrabě? Ne, ne, jen ležte. A náhle, jako by se mu zdálo, že řekl příliš mnoho a aby to zase zkazil, dodal. Abyste zítra už zas mohla učit. A hřmotně se vracel do salonu. Zůstat maličko déle byl by slyšel slabé zasténání, zahajující nekonečný tichý pláč. Dlouhé, předlouhé jsou hodiny osamoceného. Konečně navrací se kočár, Uhřáté koně provádějí po dvoře. Z kuchyně hřínčí chvat jako vždy, jako každého dne. O půl osmé zvoní gong k večeři. Všichni se sejdou, ale Olga schází. Chvíli všichni dělají, jako by toho nepozorovali. Až posléze starý hrabě zvedne obočí a ptá se udiven. Vas die Olga kommt nicht? Hraběnka střelí po něm očima a mlčí. Teprve po hezky dlouhé chvíli zavolá Paulínu. Zeptejte se slečny Olgy, co chce jíst. Za okamžik je Paulína tu. Hraběcí milosti, slečna Olga nechá děkovat, že nemá hlad a že zítra vstane. Hraběnka zavrtí trochu hlavou. Je v tom více než nespokojenost. Osval se sotva porýpá výdle a vrhá prosebné pohledy na pana Kennedyho, aby ho brzo, co nejdříve po jídle, zachránil někam ven. Ale Mr. Kennedy, jako obyčejně, nechce rozumět. Zatím se snáší šero. Večer milostivý pro unavené lidi, bezhraničný pro lidi nešťastné. Bylo světlo, pohaslo. Udělala se noc. Nevíš ani, kdy nastala tato tma, ještě dusí a svírá. Tma, propast přehluboká na jejímž dně se rozrývá lidské zoufalství. Ty to víš, tichá noci, která nasloucháš dechu spících a sténání nemocných, neboť pozorně si naslouchala slabému, palčivému dechu dívky, jež dlouho plakala a nyní už nepláče. Ty jsi přiložila ucho k jejímu srdci a těžce si sevřela její hrdlo uložené v rozcuchaném vlase. Ty slyšela nářek dušený v podušce. A pak ticho ještě hroznější. Ty to víš, nemá noci, která si slyšela tichnout celý zámek. Patro za patrem, ložnici za ložnicí. A která si horkými prsty zaškrtila milostný skřek ženy v zákoutí schodiště. Ty spůjčila ozvěnu krokům mladého muže, který s vlasy mokrými koupelí tichonce si hvízdaje Jde poslední spát po dlouhé zámecké chodbě. Temná noci, ty zviděla, jak dívka umdlená pláčem se zatřásla při zvuku těch mladých kroků. Ty zviděla, jak vyskočila z postele jako vymrštěna slepou silou. Odhodila vlasy z rozpálaného čela a vrhajíc se ke dveřím, odemkla je a nechala pootevřený. Pak znovu na palčivém loži strnula v těsném čekání jako člověk, kterému již není pomoci. Peníze Zase, zase to na něj tak přišlo. Sotva snědl několik lžic jídla, udělalo se mu těžko a nevolno a čelo mu zvlhlo potem dloby. Musel nechat oběda a opřel hlavu od dlaně. Zaritě uhýba je okázalým starostem paní bytné. Konečně odešla vzdychajíc i ulehl na pohovku, aby si odpočinul. To jest, aby s hrůzou a pozorností naslouchal trýznivým hlasům svého těla. Mrákoty ještě nepominuli, zdálo se mu, že v něm kamení žaludek. Srdce mu tlouklo rychle a nepravidelně. Byl tak vysílen, že i v leže ho zaléval pot. Ach, kdyby mohl usnouti. Za hodinu zaklepala bytná. Nesla mu telegram. Otevřel jej ulekán. Četl. 19.10. 7 hodin. Plus 34. Prijedu večer, Ruza. Naprosto nechápal, co to znamená. Vstal s hlavou zmotanou a znovu četl čísla a slova, až konečně pochopil. To telegrafuje růžena, vdaná sestra. Přijede dnes večer. Mám jí patrně přijít naproti. Snad jeda nakupovat. A tu se rozmrzel na ženskou splašenost a bezohlednost, která pro nic za nic člověka vyruší. Nyní přecházel po pokoji a zlobil se, že má skažený večer. Myslil na to, jak by ležel na své věčné pohovce vedle důvěrně bzučící lampy a měl v ruce knížku. Bývaly to chvíle těžké a předlouhé. Ale teď, Bůh ví proč, mu připadaly obzvlášť lákavé, plné moudrosti a míru. Ztracený večer. Konec pokoje. Pln dětinské a vyčítavé hořkosti rozškubal nešťastný telegram na kousky. Ale když večer čekal ve vysoké, sichravé, nádražní síni na spožděný vlak, přepadl jej širší stesk. Stesk špíny a bídy, kterou viděl kolem únava lidí, kteří přijeli, zklamání těch, kteří čekali nadarmo. Stěží našel svou drobnou útlou sestru v hrnoucím se davu. Měla ulekané oči a vlekla těžký kufřík. I bylo mu rázem pochopití, že se stalo něco vážného. Vsadili do drožky a vezl domů. Teprve cestou si vzpomněl, že zapomněl pro ní vyhledat byt. Ptal se jí, chceli do hotelu, ale dostal z ní jen záchvat pláče. V takovém stavu ovšem s ní nemohl nikam. I rezignoval. Vzal její nervózní hubenou ruku do své a potěšil se nesmírně, když konečně na něj pohlédla s úsměvem. Teprve doma se na ní pozorně podíval a zděsil se. Zmučená, chvějící se, podivně rozčilená, s očima planoucíma a vyprahlými rty. Tak tu seděla na jeho pohovce obklopena polštáři, které kolem ní nahrnul, a mluvila. Prosil ji, aby mluvila tiše, byla už noc. Utekla jsem od muže, drtila rychle. Ach, kdyby věděl, Jiří, kdyby věděl, co jsem zkusila. Kdyby věděl, jak je mě protivný. Utekla jsem k tobě, abys mi poradil. A tu se rozplakala. Zamračen přecházel Jiří po pokoji. Slovo za slovem mu rýsovalo obraz jejího života po boku manžela vyžraného, chamtivého a sprostého, který ji urážel před služkou, zneuctíval v ložnici a otravoval věčnými výstupy pro nic, který hloupě utratil její věno, doma lakotil a zároveň nákladně pěstoval svou pitomou hypochondrii. Slyšel historii odpočítaných soust, výčitek, ponížení a surovostí, špinavých velkomyslností, vzteklých a brutálních hádek, vymáhané lásky, hloupého a povýšeného špičkování. Jiří přecházel po pokoji duse se hnusem a soustrastí. Trpěl nesmírně. Nemohl už snést ten nekonečný příval hanby a bolesti. A tu, hle, sedí to drobné, potřeštěné děvče, kterého nikdy dobře neznal. Pišná a prudká sestřička, jak bývala vždycky bojovná, jak si nedala říci, jak zle jí svítily oči, když bývala maličká. Tuhle, jak se jí chvěje brada vzlikáním a nezadržitelnými slovy, jak je strhaná, jak je palčivá. Jiří chtěl by ji pohladit, ale bojí se skoro. Přestaň, říká jí drsně. To stačí, já už vím všechno ale kdež by ji mohl zadržet. Nech mne, pláče růžena, vždyť mám jen tebe. A znovu řine se prout žalob, teď už přerývanější, vleklý, tiší. Podrobnosti se opakují, události se rozestupují. A náhle růžena umlká a táže se. A co ty, Jiří, jak ty se máš? Což já, bručí Jiří, nemohu si naříkat. Ale ty řekni, ty se už k němu nevrátíš? Nikdy, káže růžena vzrušeně. To není možno. Spíš umřít, než to. Kdyby věděl, jaký je. Počkej, uhýbal Jiří, ale co si takhle počneš? Na tu otázku růžena čekala. To už jsem se dávno rozhodla, povídá horlivě. Budu dávat hodiny, nebo půjdu někam za vychovatelku do kanceláře, nebo vůbec. Uvidíš, že dovedu pracovat. Budu se živit sama. A jak ráda, bože, jak ráda budu dělat cokoliv. Ty mi poradíš. Najdu si tady někde pokoj, něco malého. Já už se ti tak těším na svou práci. Řekni, že se něco najde. Nemohla vzrušením sedět, vyskočila a chodila po pokoji vedle bratra s planoucí tváří. To už jsem si všecko rozmyslila, Vezmu si sem ten nábytek, víš, ten starý, co máme po našich. Počkej, jak to bude pěkné. Vždyť já nic jiného nechci, než abych už měla pokoj, abych byla třeba chudá, ale jen abych už nemusela. Vždyť nic, nic, nic od života nechci. Mně stačí to nejmenší, spokojím se se vším, jen když budu daleko od toho všeho. Já se tak těším, jak budu pracovat. Sama si budu všechno šít, zpívat si přitom budu. Vždyť už jsem si poléta nezaspívala. Ach Jiříku, kdyby věděl. Pracovat, přemýšlel Jiří pln pochybnosti. Já nevím, snad se i něco najde, ale... Ty na to nejsi zvyklá, růžičko, bude ti těžko, bude ti těžko. Ne, bránila se růža s očima svítícíma. Ty nevíš, co to je, nechat si vyčítat každé sousto, každý hadřík a všechno. Muset poslouchat, že nepracuješ, že jen vyhazuješ. Všechno bych ze sebe strhala, jak mě to zhořklo. Ne, Jirko, uvidíš, jak ráda budu pracovat, jak ráda budu žít. Každé sousto mne bude těšit, kdyby to jenom suchý chleba byl, budu na ně pišná. Z hrdostí budu spát. Do kartounu se obléknu sama si uvařím. Řekni, nemohla bych být dělnice? Nenajdali se nic, půjdu i do továrny. Já se tak těším. Jiří na ní pohlížel s radostným úžasem. Pane Bože, tolik jiskřivosti, tolik statečnosti v životě tak pošla panem. Sám se zastyděl za svou chabost a únavu. S náhlou láskou i radostí pomyslil na svou práci nakažen planoucí živostí toho podivného, horečného děvčete. Vždyť zmládla jako panenka, zardělá, roznícená, dětsky naivní. Ach, půjde to, jak by to mohlo nejít? Půjde to, uvidíš, mluví růžena. Od nikoho nic nechci, sama se uživím a tolik jistě vydělám. Řekni, aspoň tolik, abych se najedla a měla kytičku na stole. A kdybych ani na tu kytičku neměla, půjdu na ulici a budu se jenom dívat. Kdyby věděl, jakou radost mě všechno dělá od té chvíle, co jsem se rozhodla utéci. Jak se mi všechno docela jinak líbí. Začal mě nový život. Vždyť jsem dosud neměla ponětí, jak je všechno krásné. Ach, Jirko, volala plačíc, já jsem tak ráda. Hloupá, usmál se na ní Jiřík pln radosti. Nebude to tak snadné. Jdi, zkusíme to. Ale teď si půjdeš lehnout, nesmíš se roztonat. Prosím tě, nech mě teď, musím něco rozvážit a ráno ti povím. Spítej a nechne. Žádnou mocí ji nepřinutil, aby šla do postele. Položila se oblečena na pohovku, přikryli vším, co měl teplého, a stáhl plamen lampy. Bylo ticho, jen její rychlý dětský dech se dovolával soustrasti boží. Jiří potichu otevřel okno do chladné hřínové noci. Pokojná, vysoká obloha jiskřila hvězdami. Tak kdysi v otcovském domě stáli u okna do kořán. On a maličká růžena. Třásla se chladem a tiskla se k němu, neboť čekali na padání létavic. Až spadne hvězda, šeptá růžena, Budu si přát, abych se stala chlapcem a udělala něco slavného. Ach, tatínek spí, silný jako strom, až sem je slyšet, jak praská postel pod jeho mohutnou únavou. A Jiřímu je slavnostně. I on myslí na něco velikého a s mužskou vážností chrání drobnou růženu, která se chvěje chladem a rozčilením. Nad zahradou letí hvězda. Jiří, volá ho z pokoje slabý hlas růženčin. Hned, hned, odpovídá Jiří a chvěje se chladem a nadšením. Ano, udělat něco velikého. Není jiného vysvobození. Bláhovče, co velikého si chtěl učinit? Zvedni své břímě, ale chceš-li učinit něco velikého, zvedni více. Jak velikou tíhu uneseš, tak veliký jsi. Slabochu, Klesáš pod vlastním břemenem? Vstyč se, abys mohl zvednout ti klesajícího. Jiného udělat nemůžeš, nechceš-li sám padnouti. Jiří volá růžena polohlasem. Jiří se u okna obrátil. Poslyš, začal váhavě. Přemýšlel jsem o tom. Myslím, že, že nenajdeš takovou práci. Totiž práce je dost, ale nedostaneš takový plat, abys mohla. To jsou hlouposti. Já se spokojím se vším, řekla Růžena tiše. Ne, jen počkej, vždyť nevíš, co to je. Hleď, já mám teď, chvála Bohu, takový plat a mohl bych si vzít práci i na odpoledne. Vždyť někdy nevím, co bych dělal. Mně to docela stačí a tobě bych nechal peníze. Jaké peníze? vydechla růžena. Ten podíl, co mám po rodičích a co k tomu přibylo. Dělá to, dělá to asi pět tisíc ročně. Ani ne pět tisíc, jenom čtyři. To jsou jen úroky, rozumíš? Tak mě napadlo, že bych ty úroky mohl nechat tobě, abys něco měla. Růžena vyskočila z pohovky. To není možno, vykřikla. Nekřič, bručel Jiří. Říkám ti, že to jsou jen úroky. Až nebudeš potřebovat, nemusíš vybírat. Ale teď, pro první čas, růžena stála jako úžaslá holčička. Ale to nejde, co bys ty měl? O to se nestarej, bránil se. Chtěl jsem si už dávno vzít odpolední práci, ale styděl jsem se, že bych ubíral práci kolegům. Vždyť vidíš, jak tady žiju. Budu rád, když budu mít co dělat. Tak je to, rozumíš? Mě ty peníze jen překážely. Tak co, chceš nebo nechceš? Chci, vydechla růžena. Přiblížila se k němu po špičkách, vzala ho kolem krku a přitiskla k jeho tváři své vlhké líčko. Jiří, šeptala. To jsem ani ve snu nečekala. Já ti přísahám, že jsem od tebe nic nechtěla, ale když jsi tak hodný... Pusť, prosil rozechvěn. To není to. Vždyť mě na těch penězích nezáleží. Růženo, když má člověk života až potud, musí něco udělat. Ale co můžeme udělat, když je sám? Ať dělá, co chce. Na konci všeho najde zas jen sebe. Víš, jako by byl živ mezi samými zrcadly. A kam se podívá, našel jen vlastní tvář, vlastní nudu, svou vlastní samotu kdybys věděla, co to je. Ne, růženo, já ti nechci povídat o sobě, ale jsem tak rád, že jsi tu. Jsem tak rád, že se to stalo. Podívej se, co tam je hvězd. Pamatuješ se, jak jsme jednou doma čekali na padání hvězd? Už nevím, řekla růžena, zvedajíc k němu bledou tvář. V mrazivém přítmí viděl zářití její oči jako hvězdy. Proč jsi takový? Třásl jsem razením úchvatu a hladili po vlasech. Nemluvíš o těch penězích. Jsi tak hodná, že jsi ke mně přišla. O bože, jak jsem rád. Jako by mě okno otevřel, mezi zrcadly. Dovedeš si to představit? Vždyť jsem se zabýval pořád jen sám sebou. Už jsem byl nemocný ze sebe. Unavil jsem se nad sebou. Neměl jsem nic jiného. Ach, nebyl v tom už žádný smysl. Vzpomínáš si, jak tehdy padaly hvězdy a co jsi přitom přála? Co by si přála dnes, kdyby padala hvězda? Co bych si přála, zasmála se růžena sladce. Něco pro sebe. Ne, a pro tebe něco, aby se tobě něco splnilo. Nemám co chtít, růženo. Jsem tak rád, že jsem se zbavil... Eee, řekni, jak se zařídíš. Počkej, zítra ti najdu pěkný pokoj s vyhlídkou, viď? Odtud je vidět jen na dvůr. Ve dne, když nesvítí hvězdy, je to trochu smutné. Ale ty musíš mít vyhlídku ven, aby to měla lepší. Docela se rozohnil a běha je po pokoji určoval budoucnost. Nadšen každou novou podrobností. Smál se, žvanil, sliboval kde co. Ach, což byt, práce, peníze, to všechno půjde, Hlavní je, že tu je nový život. Cítil, jak její oči pod mě září. Usmívají se, sledují ho svým prudkým jasem. Byl by se smál radostí na celé kolo a neustal až vyčerpání, umdlení štěstím, umluveni zmlkali v dlouhých přestávkách únavy a srozumění. Konečně ji uložil. Nebránila se jeho mateřsky směšné starostlivosti. Nemohla už děkovat. Ale když zvedl hlavu od balíku novin, v jejich anoncích hledal byty a bytové kanceláře, našel její oči upřeny na sobě s nadšeným a strašným jasem. A jeho srdce se sevřelo štěstím. Tak ho zastihlo jitro. Ano, byl to nový život. Jeho hrozné nevolnosti ho opustili, když rychle polikal svůj oběd, aby běhal po nesčíslných patrech hledaje pokoj když se vracel uřícen jako lovecký pes a blažený jako ženich, když v noci hltal akta nadpočetné práce, až konečně usínal ubyt a nadšen bohatým dnem. Nicméně musel se spokojit. Ach, pokojem bez vyhlídky, sametovým a hnusným pokojem hříšně drahým, kde zatím uložil růženu. Někdy ho sice uprostřed práce přepadala mdlobná slabost. Víčka se mu chvěla, pod závrati zaléval mu čelo náhle synalé. Ale dovedl se překonat, sevřel zuby a položil čelo na chladnou stolní desku, říkaje si umíněně. Unes, musíš unést, vždyť nežiješ jen pro sebe. Opravdu, okříval den za dnem, byl to nový život. Až jednou dostal nečekanou návštěvu, přišla jeho druhá sestra, Tilda, vdaná někde blízko za malého průmyslníka, kterému se nevedlo. Navštěvovala ho vždy, když přijela pro něco do Prahy. Dělala obchodní cesty, starala se o všechno. Když poseděla s očima sklopenýma a uhýbavýma a mluvila sporými, tichými slovy o svých třech dětech a tisíci starostech, jako by na světě nebylo nic jiného. Dnes však se jí zděsil. Dýchala těžce, stírala si stále pavučiny starostí a její prsty, znetvořené psaním a šitím, se dotýkaly jeho srdce drsnou soustrastí. Chvála Bohu, vypravila ze sebe po částech. Děti jsou zdravé a hodné, ale dílna stojí. Stroje už nejsou k potřebě. Právě na ně hledá kupce. A růžena je tady, řekla náhle polootázkou a marně se pokoušela zvednout oči. Ku podivu, kamkoliv se zahleděla, byla nějaká díra v koberci, protržený povlak nábytku, ubohé a nespravované stárnutí věcí. Skutečně, ani on, ani růžena si takových věcí nikdy jaksi nevšimli. Tísnilo ho to, díval se stranou. Styděl se jejich očí, pilných jako jehla a pomalých jako nekonečná starost. Utekla svému muži, začala bezcílně. Říká, že ji trápil. Snad trápil, ale všechno má svou příčinu. I on měl příčinu, šla dále, když se nedočkala otázky. Víš, ružena je, já nevím. Umlkla, stehujíc těžkýma očima velikou díru v koberci. Ružena je nehospodyně, začala po chvíli. Ovšem nemá děti, nemusí pracovat. O nic se nestará, ale... Jiří se mračně díval oknem. Růžena utrácela, soukala ze sebe Tilda. Dělala mu dluhy. A to víš, všimnul jsi, jaké má prádlo? Ne. Tilda vzdychla a něco si stírala z čela. Ty nevíš, co to stojí. Koupí si třeba kožišiny za tisíce. Pak je prodá za pár set, aby zaplatila boty účty před ním schovávala. Pak chodili žaloby. Ty o tom nevíš? Ne, já s ním nemluvím. Tilda kývala hlavou. Víš, on je divný. Já neříkám, ale když mu nespraví kousek prádla, že z něho všude padají nítě a když sama chodí jako vévodkyně a lže mu a běhá s jinými. Přestaň, prosil Jiří zmučen. Tilda spravovala smutnýma očima potrhanou pokrývku na posteli. Nenabídla ti snad, ptala se nejistě, že by ti vedla domácnost, že by znajal větší byt, že by ti vařila? Jiřímu se bolestně sevřelo srdce. Toho dosud nenapadlo. Ale růženu také ne. Bože, jak by byl šťasten. Já bych to ani nechtěl, řekl příkře, přemáhaje se ze všech sil. Tyldě se podařilo zvednout oči. Ona by snad také nechtěla. Má tady svého důstojníka. Přesadili ho do Prahy. Proto utekla, za ženatým. To ti jistě neřekla. Tildo, řekl chraptivě, sežehuje její očima. Ty lžeš. Tildě se třásly ruce a tváře, ale ještě se nevzdávala. Uvidíš sám, koktala. Ty jsi takový dobrák. Neříkala bych ti to, kdyby, kdyby mi tě nebylo líto. Růžena tě nikdy neměla ráda. Říkala o tobě, že jsi... Jdi křikl bez sebe vstekem. Pro Krista dej mi pokoj. Tilda pomalu vstávala. Měl bys, měl bys si znalé lepší byt, Jirko, řekla s hrdiným klidem. Podívej se, co je tu špíny. Nechtěl bys košíček hrušek? Nic nechci. Musím užít. Tady máš tak temno. Ach bože, Jiří, tak naschledanou. Krev mu bušila ve spáncích. Hrdlo měl sevřené. Pokusil se o práci, ale sotva usedl, rozlámal vsteky držátko. Vyskočil a běžel k růženě. Vyběhl k ní uřícen a zazvonil. Přišla otevřít paní bytná, a že prý mladá paní už od rána je venku. Má snad něco vyřídit? Není třeba, zahučel Jiří a vlekl se domů. jako by nesl nesmírnou tíhu. Doma usedl nad akty. Opřel hlavu od laně a začal studovat. Ale míjela hodina a on neobrátil ani stránku. Přišel soumrak, setmělo se a nerozsvěcel. Tu svěže, radostně zařinčel zvonek. V předsíni zašustila sukně a do pokoje vtrhla růžena. Ty spíš, Jirko? Smála se líbezně. Bože, jak je tu tma, kde jsi? He, pracoval jsem, vypravil ze sebe zaschle. Pokoj zavonil chladem a nesmírně jemnou vůní. Poslyš, začala vesele. Chtěl jsem jít k tobě, přerušil ji. Ale myslel jsem, že třeba nejsi doma. Kde bych byla, podivila se upřímně. Ach, tady je pěkně. Jirko, já jsem tak ráda u tebe. Dýchala z ní radost a mládí. Jiskřila štěstím. Pojď si sednout ke mně, prosila. A když usedl vedle ní na pohovce, vzala ho kolem krku a opakovala. Já jsem tak ráda, Jirko. Opřel tvář o její chladnou kožišinku. Zrosenou podzimním žením. Nechal se slabě kolébat a myslel si: Ať byla kdekoliv, co mě je konečně potom? Aspoň, že přišla hned pak ke mně, ale jeho srdce mřelo a svíralo se podivnou směsí pronikavé bolesti a sladké vůně. Co je ti, Jiříku? vykřikla ulekaně. Nic, řekl u ukolébán. Byla tu tilda. Tilda! opakovala a strnula. Pusť, ozvala se po chvíli. Co říkala? Nic. Viď, mluvila o mně. Říkala něco zlého? Tak trochu. Růžena se dala do zlostného pláče. Ta špinavá ženská. Nic, nic mě nepřeje. Co pak já za to mohu, že se jim vede špatně? Přišla jistě jen proto, že, že, že nějak zvěděla, co jsi pro mě udělal. Kdyby se jim vedlo lépe, ani by si na tebe nevzpomněla. Je to tak hnusné. Všechno bych chtěla pro sebe, pro své děti, ty protivné děti. Nemluv už o tom, prosil Jiří. Ale Růžena plakala dále. Chce mě všechno skazit. Sotva jsem začala žít trochu lépe, už je tu. Pomlouvá a chce mě vzít. Řekni, ty věříš, co ti napovídala? Ne. Vždyť já jistě nic nechci, než být svobodná. Co pak nemám právo, abych byla trochu šťastnější? Já chci tak málo, byla jsem tady tak šťastná, Jirko, a teď přijde ona. Neboj se, řekl a šel rozsvítit lampu. Růžena i hned přestala plakat. Díval se na ní pozorně, jako by ji viděl poprvé. Hledí k zemi, rty se jich vějí. Ach, jak je hezká a mladistvá. Má nové šaty. Na rukou malé rukavičky, napjaté k prasknutí. Pod cukní vyhlížejí hedvábné punčochy. Maličké, nervózní prsty si hrají s nitěmi roztrhaného povlaku na pohovce. Odpusť, řekl s povzdechem, mám teď nějakou práci. Poslušně vstala. Ach, Jirko, začala a nevěděla dále s rukama sepjatýma na prsou, rychlým a zmučeným pohledem. Bledý mirty stála tu jako obraz strachu. Buď bez starosti, řekl krátce a sedl si ke své práci. Den na to seděl nad svými akty až do soumraku. Snažil se hladce a bezvědomně zapadnouti do mechanismu práce. Nutil se dělat rychleji a rychleji. Ale každým okamžikem se v jeho práci otvírala a šířila živá trhlínka bolesti. V tom přišla růžena. Jen piš, zašeptala. Já tě nebudu vyrušovat. Seděla tichonce na pohovce, ale cítil stále na sobě její vášnivé a vybdělé oči. Proč se mně nepřišel, vyhrkla náhle. Byla jsem dnes doma. Vycítil v tom doznání, které ho dojalo položil pero a obrátil se k ní. Byla oblečena černě jako kajícnice, bledší než jindy, s ubohýma ručkama sepjatýma na klíně, jež z dálky cítil chladnouti. Je tu skoro zima, zabručel omluvně a pokusil se hovořit jako jindy, nedotýkaje se včerejšku. Odpovídala pokorně a sladce jako vděčné děvčátko. Víš, ona Tilda, Vydralo se jí z čisté jasna. Proto se jim vede tak špatně, že její muž je hlupák. Ručil za někoho a pak musel platit. Je tím sám vinen. Měl myslit na děti, ale když ničemu nerozumí. Měl agenta, který ho okradl a vůbec každému uvěří. Víš, že ho žalují pro zaviněný úpadek? Nevím nic, uhýbal Jiří. Viděl, že na tohle myslila po celou noc. A bylo mu jaksi stydno. Růžena necítila jeho tichý odpor. Přišla do ráže, celá se rozpálila a hned se vytasila se svými největšími kartami. Chtěli už na mém muži, aby jim pomohl, ale on si opatřil zprávy a vysmál se. Tam přidat peníze, řekl, to je rovnou vyhodit je. Mají na 300 tisíc pasiv. Blázen, kdo by tam strčil jediný halíř. Přišel by o všechno. Proč mi to říkáš? Abys to věděl, nutila se do lehkého tónu. Víš, ty jsi takový dobrák. Nechal by se třeba o všechno připravit. To jsi hodná, řekl nespouště jezní oči. Byla napjatá jako luk. Hořela chutí říci ještě něco více, ale jeho pozornost ji tísnila. Počala se báti, aby nešla příliš daleko. Prosila, aby ji našel nějaké místo, že nikomu, nikomu nechce být na obtíž, že se omezí ve všem, že by nemusela mít tak drahý byt. Teď, teď snad navrhne, že by mu vedla domácnost. Čekal s lukoucím srdcem, ale ona odvrátila oči od okna a začala z jiného konce. Den na to přišlo psaní od Tildy. Milý Jiří, lituji, že jsme se rozešli v takovém nedorozumění. Kdyby věděl vše, vím, že bys četl jinak tento dopis. Jsme v zoufalém postavení. Kdyby se nám podařilo zaplatit teď 50 tisíc, byli bychom zachráněni. Neb náš průmysl má budoucnost a do dvou let počne se vypláceti. Dali bychom ti všechny záruky pro budoucnost, kdyby s nám teď půjčil peníze byl bys spolumajitelem závodu a bral bys podíl z výnosu, až se začne vypláceti. Přijď se podívat na náš závod, uvidíš sám, že má budoucnost. Poznáš také naše děti, jak jsou milé a hodné, pilně se učí a nepřeneseš přes srdce, aby jim zničil celou budoucnost. Aspoň pro ty děti to udělej, nepě to naše krev. A Karel je už velký a chytrý, a má velkou budoucnost. Odpust, že tak píši, jsme celí rozčileni a věříme, že nás zachráníš a že budeš mít rád naše děti, Nepmáš dobré srdce. Přijď určitě. Až tildička vyroste, šla by ráda k strýčkovi za hospodyni. Uvidíš, jak je milá. Nepomůžeš-li nám, můj muž to nepřežije a ty děti budou žebráci. Zdraví tě, drahý Jiří, tvá nešťastná sestra Tilda. PS, stran Růženy si říkal, že jsem lhala. Až přijede můj muž do Prahy, přinese ti doklady. Růžena si nezasluhuje tvé podpory a šlechetnosti, nebděla nám hambu. Může se raději vrátit k svému muži, on ji odpustí a ona nemusí ujídat chleba nevinným dětem. Jiří odhodil dopis. Bylo mu hořko a ošklivo. Z rozdělané práce na stole zavála na něj zoufalá prázdnota. Těžká koule hnusu stoupala mu do hrdla. I nechal všeho a šel k růženě. Byl již na schodech před jejími dveřmi, ale tu mávl rukou. Sestoupil a coural sám po ulicích. Viděl z dálky mladou ženu v kožišinách, zavěšenou do důstojníka. Rozběhl se za nimi jako žárlivec, Ale růžena to nebyla. Viděl jasné ženské oči. Slyšel smích na růžových rtech. Viděl ženy zářící, zvonící štěstím. Důvěrné, plné radosti a krásy. Unaven vrátil se konečně domů. Na jeho pohovce ležela růžena a plakala. Tildin dopis válel se otevřen na zemi. Ta skrblice, zlikala vášnivě, že se nestydí. Chce tě okrást, Jirko, o všechno okrást. Nedej se, nevěří ani slovo. Ty nemáš ponětí, jaká to je prohnaná a lakomá ženská. Proč mne pronásleduje? Co se mi udělala? Kvůli tvým penězům mne tak ostouzet. Jde jí jen, jen o tvé peníze. Vždyť je to hamba. Má děti, růženo, namítal Jiří tiše. Nemusela si je udělat, vykřikla drsně, dusíc se pláčem. Vždycky nás okrádala. Má ráda jen peníze. Pro peníze se vdávala. Od malička se chlubila, že bude bohatá. Vždyť je hnusná, nízká, hloupá. Řekni, Jirko, co na ní je? Víš, jaká byla, když se jim vedlo lépe. Tlustá, nadutá, nepřátelská. A teď by si chtěla vzít na mě Jiří ty bys to dovolil, ty mne zas vyženeš, spíš se utopím, než bych šla zpátky. Jiří poslouchal s hlavou skloněnou k zemi. Ano, teď to děvče bojuje o všechno, o svou lásku, o své štěstí. Pláče vstekem, její hlas zní vášnivou nenávistí ke všemu ostatnímu. K Tildě, ale i k němu, který ji může vše vzíti. Peníze, to slovo jako byčem švihlo Jiřího, kdykoliv je řekla. Připadalo mu nestoudné, špinavé, urážlivé. Bylo to pro mne jako zázrak, když jsi mě nabídl peníze, plakala Růžena. Vždyť je to pro mne svoboda a všechno. Sám smě je nabídl, Jirko. Neměl si je vůbec nabízet, kdyby smě je chtěl zase brát. Teď, když na ně počítám, Jiří už neposlouchal. Z dálky slyšel žaloby, výkřiky, pláč. Cítil se bezmezně ponížen. Peníze, peníze. Ale co pak šlo jenom o peníze? Kriste, pane, co se stalo? Proč zhrubla ustaraná a mateřská tilda? Proč křičí ta druhá? Proč zhrublo a znechutilo se mé vlastní srdce? Co pak šlo vůbec o peníze? Pocítil divnou schopnost a skoro chuť urazit růženu říci jí něco surového, ponižujícího, pánovitého. Vstál s jakou jakousi lehkostí. Počkej, řekl chladně. To jsou mé peníze. A já? Dokončil s velkolepým propouštěcím gestem. Si to rozmyslím. Růžena vyskočila s očima plnýma úleku. Ty, ty, koktala. Ale ovšem, rozumí se. Prosím tě, Jirko. Ty jsi mě snad nerozuměl, to jsem nemínila. Je dobře, utěl suše. Říkám, že si to rozmyslím. Blesk nenávisti šlehl očima růženy, ale hryzla se dortů, sklonila hlavu a odešla. Na zítří ho čekala doma nová návštěva. Tildin muž, těžkopádný, rudý, plný rozpaků a psí pokory. Jiří se dusil hanbou a zlostí a ani neusedl, aby přinutil návštěvu státi. Co si přejete? řekl netázavým tónem úředníka. Těžkopádný muž se zachvěl a dostal ze sebe. Já, já, totiž Tilda, posílá nějaké dokumenty, které jste si přál. A jal se zimničně hledati po kapsách. Naprosto nepřál, odkývl Jiří rukou. Nastala mučivá pauza. Tilda vám psala, švagře, začal nešťastný továrník rudná ještě více. Že náš závod, zkrátka, kdybyste se chtěl účastnit, Jiří ho úmyslně nechával tonouti. Totiž, věc není tak špatná, a kdybyste se účastnil, zkrátka, náš obor má budoucnost a jako společník. Dveře se tiše otevřely a v nich stála růžena. Skameněla, když uviděla Tildina muže. Co je? zeptal se Jiří ostře. Jirko, vydechla Růžena. Mám návštěvu, odbil ji Jiří a obrátil se k svému hostu. Prosím. Růžena se nehýbala. Tildin muž se zapotil studem a strachem. Tady jsou, prosím, ty doklady, listy, co nám psal její muž, a jiné dopisy, zachycené. Růžena se zachytila dveří. Ukažte, řekl Jiří, vzal listy, tvářil se, jako by chtěl číst první dopis, ale tu zmáčkl vše v hrsti a donese růženě. Tady máš, řekl se zlým úsměvem. A teď promiň a do banky už nechoď, vybírat, šla by zmarně. Růžena ustupovala beze slova, s tváří popelavou. Tedy váš závod? pokračoval Jiří chraptivě, zavíraje dveře. Ano, vyhlídky jsou, nejlepší. A kdyby byl kapitál, zatím ovšem bez úroků. Poslyšte, přerušil ho Jiří bez okolků. Já vím, že je to všechno vaše vina. Mám informace, že nejste opatrný, ani, ani kulantní. Já bych se vynasnažil, koktal tildin muž hledě na něj psíma očima jimž Jiří uhýbal. Jak bych vám mohl důvěřovat, krčil Jiří rameny. Ujišťuji vás, že, že bych si vážil vaší důvěry a všemožně máme děti, švagře. Strašná, trapná lítost zmučila srdce Jiřího. Přijďte si za rok, zakončil posledním zbytkem své praskající vůle. Za rok, bože, vzdychl Tildin muž, a jeho bledé oči se zalily slzami. S Bohem, řekl Jiří, podává mu ruku. Tildin muž neviděl podávané ruky. Šel ke dveřím, klopíta je o židle, hmatal do prázdna poklice. S Bohem, loučil se ve dveřích zlomeným hlasem. A děkuji vám. Jiří osaměl. Pod nesmírné slabosti vyvstal mu na čele složil ještě akta rozevřená na stole a zavolal bytnou. Když přišla, přecházel po pokoji a tiskl obě ruce k srdci. Zapomněl už, co na ní chtěl. Počkejte, zavolal, když odcházela. přijde jsem dnes, nebo zítra, nebo kdykoliv má sestra Růžena, řekněte, že mi není dobře a že prosím, aby nikdo ke mně nechodil. Pak ulehnuv na svou starou pohovku, vyhledal očima novou pavučinu, která přibyla v koutě nad jeho hlavou. Surovec Účtárna zářící 20 žárovkami jako operační sál drnčela a otřásala se lomozem továrny. Ale že už táhlo na šestou, úředníci vstávali a umývali si ruce. Tu zachrčel domácí telefon – Účetní zvedl sluchátko a slyšel jediné slovo. Blis. Zavěsil v sluchátko mrkl na mladého muže, který, opřen o pokladnu, svítě zlatými plombami žvanil se dvěma písařkami. Mladý muž ukázal všechny zuby, zahodil cigaretu a odešel. Bera s kokem tři schody vyběhl do prvního patra. V předsíni nikdo. Blis přešlapoval, zakašlal a pak pronikl dvojitými dveřmi do pracovny Pelikánovi. Viděl ředitele továrny stát u Pelikánova stolu, jako stojí voják u raportu. Pardon, zavrčel honem a stáhl se naspět. Zůstat, letělo za ním. Ředitel v křečovitém tiku mžíkal polovičkou obličeje, rozčilen samou pozorností. Pelikán psal a kousaje do doutníků mluvil přitom trhaně a koutkem. Najednou hodil perem a řekl. Zítra ohlásíte výluku. To znamená stávku, poznamenal ředitel zasmušile. Pelikán pokrčil rameny. Ředitel vzrušeně mžikal tváří, měl patrně mnoho na srdci. Zatím Blis diskrétně koukal do okna, aby nějak dal najevo, že tu vlastně není. Věděl dobře, oč Už rok sledoval veliký pelikánův zápas o život. Německá soutěž vraždila den pod ní tuto ohromnou hřvoucí továrnu, která snad zítra utichne na dobro. Dělej, co dělej. Němci byli o 30% lacinější. Je tomu rok, co pelikán rozšířil továrnu a investoval bláznivé peníze do nových strojů, aby zlevnil výrobu, koupil nové patenty a počítal, že výroba stoupne o polovinu. Nestoupla vůbec. Bylo cítit odpor dělníků. Tu vrhl se pelikán na nového nepřítele, brutalizoval důvěrníky a vyhnal je z práce. Tím vyvolal dvě zbytečné stávky. Nakonec zvýšil mzdy a hleděl si koupit práci prémiemi. Náklad rostl nesmyslně. A práce ještě ubylo. Tiché nepřátelství mezi dělníky a fabrikantem propukalo v otevřený souboj. Před týdnem zavolal pelikán důvěrníky, a nabídl dělnictvu podíl ze zisku. Dusil se přitom záštím, ale mluvil náramně krásně. Zvyšte výrobu, mějte trochu dobré vůle, a továrna bude na polo vaše. Důvěrníci odmítli. Tedy výluka dobrá. Blis svěděl, že tím chce pelikán jen nabrat dechu, že se necítí poražen. To znamená stávku, pokoušel se ředitel začít ještě jednou. Blis, křikl pelikán, jako se volá na milého psa a dal se do psaní. Ředitel se poroučel. Váha je jako ten, kdo by měl být ještě zavolán zpátky. Ale pelikán neslyšel. Blis opřel se tiše o skříň a čekal. Usmíval se na své lesklé boty, na své nechty, na vzorec koberce. Jeho sladké židovské oči se mhouřily jako u blažené kočky. Na polo uspané teplem a šustěním pera na papíře. Pojedete do Německa, ozval se palikán, nepřestává je psát. Kam? usmíval se Blis. Ke konkurenci, podívat se, vyvíjte nač. Blis se polichoceně usmál. Byl to průmyslový špion a rozený vyzvědač. Kdyby se byl našel státník, který by ho použil s jeho měkkou elegancí, úžasnou drzostí a dívčima očima, byl by sloužil kterékoliv politice nebo zradě. Tak to však brousil po všech zemích, vpíje je do svých přimhouřených, usměvavých očí tajemství průmyslových organizací, výroby, patentů a trhů, aby je prodával konkurenci. Byl s podivnou vděčností oddán Pelikánovi, který ho byl objevil v ubohé bídě polského utečence a postavil na nohy. Nyní chápal, že jde o to, zahrát špatný kousek německé soutěži. Bylo to poprvé, že ho Pelikán sám požádal o takovou službu. Do Německa opakoval Blis s úsměvem plným zlata. Dál nic? Budete-li mít příležitost, proč ne? Žvíkal Pelikán mezi zuby. Ale vraťte se brzo. Byla chvíle ticha. Blis neslyšnými kroky přešel k oknu a díval se ven. Továrna, už umlklá, svítila velikými okny jako skleněný palác. Pelikán ustavičně psal. Viděl jsem dnes ráno vaší paní. Ozvalo se od okna hlasem bezusměvným a stísněným. Tak, vypustil pelikán nehýbaje se, ale šustění pera náhle přestalo jako v očekávání. Jela do stromovky, mluvil blis neobraceje se. Tam vystoupila a nechala se převést do troje, v zámečku ji čekal. Kdo? Ozval se pelikán po chvíli. Docent Ježek. Šli po navigaci. Paní plakala. U přívozu se zase rozloučili. O čem mluvili? Řekl pelikán jaksi bez otázky. Nevím. On řekl. Musíš se rozhodnout. Už nelze, nelze takhle. Ona plakala. On jí tykal. Pak ještě řekl zítra nashledanou. bylo to v 11 ráno. Děkuju. Pero znovu zašustilo po papíře. Blis se obrátil, usmíval se přivřenýma očima jako dříve. Podívám se do Švédska, povídal ceně zuby. Ocelárny tam mají něco nového. Šťastnou cestu, odpověděl Pelikán a podal mušek, a protože bylo zřejmo, že chce ještě pracovat. Blis se potichu vytratil. Avšak nyní je ticho v pracovně, jako by pelikán skameněl. Dole pod okny dupá čekající, skřehlý šofér. Nějaké hlasy mrznou na dvoře. Příjemným zvonkem bije v kovových hodinách sedm. Pelikán zavírá stůl, chápe se telefonu a volá číslo svého bytu. Je paní doma? Ano, odpovídá telefon. Mám ji zavolat? Ne, a pově v telefon usedl. Tedy dnes ráno, opakoval si utkvěle. Proto byla Lucy tak zaražená. Tak, Bůh ví. Když přišel v poledne domů, hrála na klavír. Poslouchal ve vedlejším pokoji a nikdy dosud mu nepřipadlo, že by byly na světě věci tak hrozné, rozrivné, uchvácené, jaké slyšel jásati a vzlikati v její hudbě. K obědu přišla bledá s očima palčivě rozžatýma a skoro nejedla. Nemluvili mnoho, jako vůbec v poslední době neměl jí co říci. Příliš zaujat továrním zápasem, o kterém ona ani nevěděla. Po obědě opět hrála. Neslyšela ho přijít ani odejít. Jakou strašnou sílu, jaké zoufalé a vznosné odhodlání. Jaký tajemný pokyn chtěla nalézt v tom burácejícím přívalu tónů, anebo čím se to opíjela, anebo s čím tak hovořila, planoucí a vytržená. Pokorně sklonil hlavu. Jeho tvrdé čelo bylo zabedněno hluchotou zvyku. Jeho mozek naučil se klidně pracovat v řinčení parních kladiv a pronikavém vytí soustruhů drtících železo. Tento křik něhy a bolesti, který se řinul z otevřeného klavíru, byl mu jako cizí řeč, již by se marně snažil dešifrovati. Čekal, že dohraje a vstane. Byl by jí k sobě zavolal na pohovku a řekl jí, že je unaven. Že to, co nyní dělá, je nad síly člověka. Ani si nezapálil doutník, aby ji kouř neobtěžoval. Avšak nevěděla o něm, ponořena do jiného světa. I pohlédl konečně na hodinky a odešel po špičkách, aby jel do továrny. Pelikán svíral čelisti, jako by něco vší silou překusoval. Tak tedy Ježek, jeho přítel z mládí. Vzpomněl si, jak uvedl kdysi Ježka do salonu své paní, vlasatého, vousatého, schýleného v ramenou, učence trochu směšného a rozpačitého, s úžasle dětským pohledem za brýlemi. Uvedl ho skoro mocí, s dobrosudečnou převahou, jako nějakou novou a komickou hračku. Ježek přicházel z řídka, styděl se jaksi a mimo to se brzo na smrt zamiloval do mladé paní. Pelikán si toho všiml s potěšením vlastníka, neboť byl pišný na svou vzrušenou zářící ženu, plnou prudkého a svrchovaného ducha. Naléhal na přítele, aby jen chodil častěji. Ježek plaše uhýbal, zardíval se rozpaky a trýzní. Raději by se už nikdy neukázal. Nicméně vracel se po čase. Zmučenější, zamlklejší, rozechvělejší. Bez míry šťasten a rozryt, když ho domácí paní vylovila z ostatních hostů a zatáhla ke klavíru, kde preludujíc bílýma rukama mluvila. Mluvila, mluvila se zářícíma, trochu výsměšnýma očima, upřenýma na ježatou hlavu nešťastného docenta. Tehdy, ano, Tehdy pelikán necítil nejmenší soustrasti s trápeným člověkem. Bavil se královsky na účet svého přítele. Cítě se životně příliš mocný, než aby ho napadlo. Silné přežvikující čelisti se zachvěli. Vždyť se to nedálo jen doma, připomíná si pelikán teprve nyní. Málo kdy provázel svou ženu do koncertu. Tu pak seděl, rád, že je vedle ní, a myslil na své věci. Ahle, tu vždycky se našel, opřen o stěnu s hlavou pochýlenou, docent Ježek. Bůh ví, co ta hudba znamená, ale v některých chvílích se Lucy zachvívá a pobledne vzrušením. A tu zvedne Ježek hlavu a utkví na ní z dálky strašným, planoucím pohledem. Jakoby všechna ta hudba se řinula z jeho srdce. I Lucy ho vyhledá očima nebo je zavírá v němé komplicitě. Rozumějí si, jak si na dálku. Hovoří spolu nad lidskými tóny, jež zaplavují prostor. A cestou domů pak Lucy nepromluví, neodpovídá. Zakrývá si ústa i oči kožišinami. by se vší mocí nechtěla vzdáti jakési veliké chvíle, vytvořené hudbou a Bůh ví čím ještě. Pelikán položil hlavu do dlaní a zasténal útrapou. Vždyť sám je snad tím vinen, že to došlo tak daleko. Poslední měsíce opravdu Lucy zanedbával. Opravdu sám se obestavil mlčením. Ale bylo tolik práce, tolik ukrutného boje. Musil sedět v továrně, v bance, v deseti správních radách. Je třeba peněz, a továrna nestačí. Je třeba peněz. Především pro Lucy. Lucy spotřebuje příliš mnoho. Nikdy jí to neřekl, ale u čerta, stojí ho to všechen jeho čas aby jí bylo možno tak žít. Všechen čas, všechny dny. Ach, v těch posledních měsících chvíle mi postřehoval, že se něco děje, že se už něco stalo. Proč byla Lucy smutná a vyhýbavá? Proč pobledla zamyšlením? Zhubeněla jaksi a uzavírala se před ním? Viděl to dobře a s pronikavou starostí, ale odsunul ji skoro násilím. Bylo třeba myslet na jiné, naléhavější věci. Najednou mu vytanula s mučivou jasností poslední návštěva Ješkova. Přišel pozdě, rozcuchaný a vyjevený. Sedl si stranou a s nikým nemluvil. Mladá paní, blednout trochu, s chvějícím se úsměvem se k němu blížila. Tu Ježek vstal a jakoby ji před sebou tlačil očima, nutil ji ustupovat do okenního výklenku. Řekl jí šeptem několik slov. Lucy sklonila hlavu jakýmsi truchlivým ano a obrátila se k ostatním. Tehdy si pelikán z nevolností před tuchy umínil, že dá pozor. Bylo však tolik práce, tolik okamžitých starostí. Lahodný zvonek tloukl osm. Na kamenné hrázi u troje stojí dva lidé. Krásná paní pláče, přikládá kertům šáteček a k ní se naklání vousatá tvář muže se zuby obnaženými bolestí a vášní a mluví. Musíš, musíš se rozhodnout, už nelze takhle. Ten obraz trýznil pelikána s celou svou ukrutnou zřetelností. Tak daleko to s nimi došlo, řekl si zdrceně. Ale bože, co s tím mám dělat? Mám promluvit s Lucy nebo s ním? A co udělám, řeknou-li, ano, milujeme se. A proč to chtít slyšet, když už je to tak dalece jasno? Jeho těžké ruce se svíraly na desce stolu. Čekal, že ho popadne běsný záchvat v steku. Ale zatím to byla jen nekonečná chabost, která ho dusila. U tohohle stolu už rozhodl tolikerý zápas. Odtud rozkazoval lidem a věcem. Tady zachycoval a zasazoval rány se strašnou okamžitou rychlostí dobrého boxera. A nyní s hrůzou a jakýmsi temným hněvem na sebe sama pocitoval, že není schopen odpovědět čímkoliv na tento úder. Ve své slabosti měřil velikost své porážky. Něco se musí stát, něco udělám, opakoval si rytě. Ale tu hned zazviděl Lucy u klavíru s očima palčivě zachmuřenýma. Lucy bledou a couvající, krásnou paní na vltavské hrázi, a zase ho zaplavila nesnesitelná muka bez moci. Konečně se zmohl na to, že vstál a se stoupil do vozu. Automobil klouzal tiše do středu Prahy. Tu zalili se najednou pelikánovi oči krví a on počal křičet na řidiče. Rychleji, rychleji! Těžce supěl závalem náhlé zuřivosti. Měl potřebu vletět jako projektil do lidí, drtit je, narazit s hrozným třeskem na nějakou překážku. Rychleji, rychleji, blbče u volantu, proč se vyhýbáš? Vyjevený řidič pustil vůz plnou rychlostí. Houkačka řvala bez ustání. Bylo slyšet křik lidí, byli by skoro přejeli člověka. Domů přišel na pohled klidný. Večeře byla zamlklá a uhýbavá. Lucy nemluvila, čím si sklíčeně zabrána. A sotva snědla několik soust. Chtěla odejít. Počkej, řekl a přistoupil k ní s hořícím doutníkem, aby se jí podíval do očí. Lucy zvedla k němu oči, náhle plné odporu a hrůzy. Nech mne, prosila a předstírala kašel, jako by ji kouř dusil. Kašleš, Lucy, řekl nespouště jezdní očí. Musíš jet odtud. Kam? šeptala zděšeně. Do Itálie, k moři, kamkoliv. Musíš do lázní, kdy pojedeš? Nepojedu, vykřikla prudce. Já nikam nechci, vždyť mě nic není. Jsi bledá, pokračoval s neodchýleným pohledem pátrání. Neslouží ti to tady, musíš se dva, tři roky léčit. Nikam, nikam, nikam nepůjdu, vyhrkla strašně vzrušena. Prosím tě, co? Nepůjdu, vykřikla hlasem plným slz, a vyběhla z pokoje, aby nepropukla v pláč. Pelikán s rameny skloněnými odešel do své pracovny. Tu noc čekal starý sluha v předsíni pánovi ložnice, aby mu připravil večerní koupel. Byla půlnoc a pán nešel. Sluha se přiblížil po špičkách ke dveřím pracovny a naslouchal. Slyšel pravidelné, těžké kroky od stěny ke stěně. Jsem tam bez konce. Vrátil se tedy do své lokajské lenošky. Usínal chvílemi a probouzal se chladem. O půl čtvrté vyskočil z tvrdého spánku. Viděl pána, jak si obléká kožich. I jal se drkotat tisíc omluv, že usnul. Musím odejet, přerušil ho pelikán. Vrátím se večer. Mám zavolat vůz? ptal se sluha. Není třeba. Pěšky šel pelikán k nejbližšímu nádraží. Slabě mrzlo. Ulice byly prázdné jako ve snu a pusté samotou smrti. Na nádraží několik lidí spalo na lavičkách a jiní tiše trpělivě mrzli, stočeni jako zvířata. Pelikán si vybral na tabuli odjezdu první vlak kamkoliv a jal se přecházet po dlouhém koridoru. Zapomněl zatím na svůj vlak. Vyhlédl si jiný a konečně ujížděl v prázdném kupé, nevěda ani kam. Byla ještě noc. I stáhl lampu a vtiskl se do kouta. Vše se mu rozplynulo v únavu bez konce. Každým úderem vlaku, jako by se valila nová a nová vlna slabosti. Bylo mu smrtelně teskno a přitom jak si nesmírně pohodlno, jak by poprvé po letech odpočíval, trpně a hluboce. Nebránit se, poprvé v životě přijmout ránu, cítit s podivno jakým zadosti učiněním, jak proniká na smrt hluboko. Ujel. Přímo utekl z domova, aby byl po celý den sám a mohl jasně, bezohledně uvážit, co z Lucy, co udělat, jak rozhodnout ten hrozný poměr. Ale nyní nemohl a snad ani nechtěl nic, než nechat se trpně unášet vlastní bolestí. Hle, tam venku se zažíhají první světelka nového dne. Lidé se vzbouzejí, opouštějíce z lítostí teplé bezvědomí. Teď, teď Lucy ještě spí. Viděl její široký polštář. Rusé vlasy má zmuchlané pod líčkem. Jsou snad ještě provlhlé pláčem, který se do nich řinul. Dětským pláčem, kterým se unavila. Je bledá a krásná. Ach, Lucy, vždyť tahle slabost není nic jiného než láska. Cože, jaké to rozhodnutí jsem chtěl nalézt? Vždyť přec je rozhodnuto, že tě miluji. Udělat, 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 skandují energicky údery kol. Ne, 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 jaké dělání? Vždyť se nemůže jiného udělat, než zase láska. Ale je-li Lucy nešťastná, pak se musí něco udělat, aby nebyla. Udělat, udělat, Počkej, Lucy, jen počkej, ukážu ti, co je láska. Musíš být i šťastná, i kdybych... Cože? Jaké rozhodnutí? Miluješ-li ji, tedy to dokaž. Která oběť je dost veliká, aby si přinesl? Nad zemí počalo svítat. Pokojně, silně neseno velikou bolestí tluče srdce mužovo. Lucy, Lucy, vrátím ti svobodu. Jdi za svou láskou a buď šťastná. I tuhle oběť přinesu. Jsi slabá a krásná, jdi, Luci, a buď šťastnější. Krajina ubíhá za krajinou, tvrdé, urputné čelo se opírá o mrazivé sklo, aby přemohlo opojení bolesti. Avšak srdce, jakoby širokou, zející ranou, už přijímá mír rozhodnutí. Řeknu jí to dnes večer, přemýšlí pelikán. Řeknu, že se rozvádíme. Lucy to po krátkém poplachu přijme. Za půl roku bude šťastná. Ježek ji bude nosit na rukou. Bude ji rozumět lépe než já. A Lucy bude... Pelikán vyskočil jako udeřen. Co pak může být Lucy šťastná v nuzotě? Lucy jež je sám luxus, sám nákladný rozmar. Lucy, kterou uvedl do svého bohatství z přepichu velkého obchodního domu jejího otce právě před konečným krachem. Lucy, jež z nějakého pudu, z vášně, z potřeby, z naivnosti, nebo já nevím proč, musí, musí vyhazovat bláznivě peníze. Vždyť všechno, co Ježek vydělá, jí nestačí na jediné šaty. Ale co na tom, namítal si. V případě rozvodu jí budu přeci já platit alimenta a já jí dám tolik. Ale jaká pak alimenta, vzpomněl si najednou. Vždyť ona se za Ježka vdá, a pak přirozeně jim nemohu platit. To je nemožné, aby si ješka vzala. Musí zůstat svobodná, aby brala z mé ruky. Ale co z ní pak bude? Poměr s Ježkem půjde nutně svou cestou. Nevezmou-li se, bude z toho víceméně veřejný, veřejný konkubinát. Společnost, ve které žila, ji to dá cítit. Vytřídí ji a poníží. A ona sama, pišná a prudká Lucy, bude nejhrozněji trpět sama nad sebou. Vyrostla prostě v určitých názorech. To nesmí být. Rozvedeli se, ať si vezme ješka a naučí se žít v chudobě, můželi. A já, myslel pelikán, nabídnu občas ježkovi peníze. Tu se sám zastyděl. To přece by ježek nemohl přijmout. Pln z matku vyskočil na nejbližší stanici z vlaku. Nevěděl vůbec, kde je. Nevydržel už sedět. Chtělo se mu utíkat přes černá pole a pruhy tvrdého sněhu, aby se vzpamatoval. Svítalo šedě a vlhce. Sotva byl pelikán za stanicí, sedl na patník u silnice a přemýšlel. Mohl bych jí snad říci: Odcházím od tebe, ale dám ti takové jakési věno, rozumíš, aby zbyla živa z úroků. A pak ať se vdá, v rychlosti počítal mnoho by mohl likvidovat. Nebylo to nic. Vžil vlastně ode dne ke dni. Nic platno, Lucy. Musíš se uskromnit. Budeš sama píchat pro sebe šatečky. Budeš stát u plotny. Budeš večer co večer v starostech počítat. Kolik si vydala? Počal se třásti chladem. I vstál a šel na zdařbů silnicí. Lucy, Lucy, co mám s tebou dělat? Vždy tě nemohu pustit do takové bídy. Hleď, není to pro tebe. Ach, dítě, nevíš, jak všední a únavná je chudoba. Měj rozum, Lusi. Uvaž jen, co všechno si zvyklá mít. Přemýšlel usilovně, rozehrát rychlou chůzí. Ani nevěděl sám, jak to přišlo, ale začal ve velkém konstruovat nový plán, jakousi ohromnou průmyslovou kampaň která by mu vrhla do rukou nové miliony. Rázem viděl nutné akce a podrobnosti. Počítal, lámal budoucí odpor. Přitom všem se v něm chvěla nesmyslná myšlenka, že si snad Lucy všechno jinak rozmyslí, Zahrneli ji novým a ještě větším bohatstvím. Zarazil se udýchán na temení kopce, který stekl v jediném rozběhu. Nyní nebylo vidět silnici ani trať, Dokola vlnily se rezavé jihočeské pahorky mezi černými lesíky. Pustil se napříč přes pole, zmrazen a bezmezně umdlen. Konečně našel vesnici a padl do první hospody. Byl sám v nízké šenkovně, obsluhován krtičnatým výrostkem. Dali mu rudý čaj s rumem, který páchl šňupavým tabákem. Pil dychtivě tu horkou ohavnost a roztával pomalu k životu. Ne, Lucy nebude strádat. Jsem tu já, Lucy, abych tomu zabránil. Snad se teď právě probouzí. Vstává už, podobná malému dítěti, a rozpomíná se na včerejší bolest. Byl tak unaven, že se cítil stár, jako by byl jejím otcem. Nepůjdeš do bídy, Lucy. Nic, nic se nesmí stát. Ani slovem, ani pohledem nedám najevo, že o něčem vím žij ve svém přepichovém snu, miluj, dělej, co chceš. Jsem bez toho celý den pryč z domova a nemohu ti dát nic než bohatství. Měj si, Lucy, měj si, co chceš a buď šťastná. Tvé hrdé srdce tě uchrání před poklesnutím příliš těžkým. Výrostek se vracel chvílemi schodby chodby s nepřívětivou pozorností. Co tu chce tuhle ten veliký pán v kožiše, který sedí v koutě, Otáčí prázdnou sklenicí v prstech a jak si se usmívá. Proč neplatí a nejde po svém? Vždyť je to nemožno, zděsil se pelikán. Lucy už dnes trpí svým poměrem. Dnes, kdy je mezi nimi sotva něco víc než marné řeči. Už dnes přede mnou prchá s hrůzou provinilé a pláče ukrutnou citlivostí. Co by si počala zítra, nebo pozítří, až dojdou věci dále? Co pak Lucy, horoucí a pišná Lucy, by mohla snést i, i, i z pronevěru? Udusila by se ponížením, rozryla by se děsem a hanbou až do hlubin srdce. Mohu ji takhle nechat? Ptal se pelikán z úzkostí. Což nemohu ničím zabránit? Nechcete platit? Ptal se výrostek zamračeně. Pelikán vytrhl hodinky. Bylo jedenáct. Kdy jede první vlak do Prahy? O půl dvanácté. Jak je daleko na nádraží? Hodinu. Mohl bych dostat vůz? Ne. Jedenáct hodin, vzpomněl si pelikán. Teď, právě teď, se mají setkat na navigaci u Troje. Viděl dlouhou kamenou hráz. Lusi se odvrací k šedé vodě a pláče do kapesníku. Snad se teď právě rozhodují. Šílení bez rozumu. Snad teď nesmyslná Lucy volí svůj osud. Zatímco já tady. Vyskočil beze smyslů. Musíte mi sehnat vůz. Mladík odešel v ruče. Pelikán stál před hospodou se srdcem tlukoucím. Hodinky v ruce. Bože, což nikdo nepřijede? Zuřil netrpělivostí. Deset minut uteklo nadarmo. Konečně přihrčela selská košatinka tažená bílým koníčkem. Pelikán se do ní vrhl křiče. Rychle, dostanete, co chcete, stihnete-li vlak. No dyť, odpovídal děda kočí a mírně pobídl koně. Po silnici nahoru dolů drkotá košatinka. Rychleji, křičí pelikán. A tu děda po každé vlídně potrhne otěžemi a bílá kobylka plete nohama trochu rychleji. Tu zvedne se za dědou mohutné tělo, Vytrhne mu opratě, byť švihne koně a švihá, švihá, švihá po hlavě, po nohách, po hřbetě. Úbohý koník vyrazil a hnal se po silnici, byčován do krve. Tam už je trať, ale na ohybu silnice narazilo zadní kolo na milník. Kámen se vypáčil a vůz se poroučil na bok. Zadní kolo se ulomilo, jako hračka. Tu vykřikl pelikán vstekem. Uhodil koně pěstí po hubě, a jak byl v Kožiše, běžel šíleným triskem k nádraží. Vlak právě vyjížděl do stanice. Udělat, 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 skandují údery kol. Pelikán v přeplněném vagóně, pokryt valícím se potem, dupe a zatíná pěsti v běsném záchvatu netrpělivosti. Jak je to pomalé, pomalé, pomalé proti lidské vůli. Staničky se šinou nazad, odvíjí se stromořadí, můstek, les, věc za věcí, telegrafní tyče. Pelikán vytrhl okno a díval se přímo pod kola vlaku. Zde aspoň nekonečný pás štěrku a prašců se řítí opilou, zuřivou, slepou rychlostí jako v horečném snu. Praha. Pelikán vyběhl z nádraží a jel přímo k Ješkovi bezdechu zazvonil u jeho dveří. Pan profesor není doma, hlásila bytná, ale přijde brzo od oběda, asi o půl třetí. Počkám, zahučel pelikán a sedl v ježkově pokoji. Tři dávno odbyli a táhla čtvrtá. Ježek se nevracel. V pokoji se začalo stmívat. Pelikán supěl, jako by ho někdo honil. Snad už přijel pozdě, Konečně dlouho po čtvrté se rozletěly dveře a ježek stanul na Prahu. Poznal pelikána a ustrnul. Ty tu čekáš, vypravil ze sebe čímsi, co bylo stěží hlasem. Vždyc odejel. Pelikánovi se rázem vrátila rozvaha. Jak to víš, že jsem odejel? Zeptal se chladně. Ježek pochopil, že se přeřekl. Zrudl a jeho čelo se zrosilo úzkostí ale neřekl ani slova. Vrátil jsem se už, začal pelikán po chvilce. A chci teď dát něco do pořádku. Dovol, abych si zapálil. Ježek mlčel. Jeho srdce bouchalo tak, že snad to musí být slyšet. A bubnoval třesoucími se prsty po stole, aby to přehlušil. Plamínek sirky jasně ožehl tvrdou masku pelikánovu s přimhouřenýma očima a surovými čelistmi. Zkrátka, ozval se pelikán, musí s tím být konec, rozumíš? Požádáš o přeložení. Ježek stále ještě mlčel. Má žena musí mít pokoj, mluvil pelikán. Doufám, že se neopovážíš jí psát ze svého příštího působiště. Nepůjdu odtud, ozval se Ježek chvějícím se hlasem. Dělej si, co chceš, ale já nepůjdu. Já vím, že se na to díváš. Ty nevíš, co to je. Ty vůbec nechápeš. Nic nechápu, řekl pelikán. Jen to, že musí být konec. Nic, nic z toho nekouká. Musí žít odtud. Ježek vyskočil. Vratí svobodu, drtil vášnivě. Pust, pustí z té tvé zlaté klece. Neprosím tě pro sebe, ale měj slitování s ní. Člověče, jednou v životě měj srdce. Necítíš, že ona tě nesnese, že je zoufalá vedle tebe? Proč ji chceš vázat? Ani myšlenku nemáte společnou, ani jediný zájem. Pověz, máš jí vůbec co říci, máš, co bys jí dal více než peníze? Nemám, ozvalo se ze tmy. Vrátí svobodu. Já vím, ona ví, že ji snad máš svým způsobem rád, ale to není to, a vůbec poslední měsíce jste si tak cizí. Hleď, kdybys svolil k rozvodu. Ať požádá sama. Ach, co pak ty to nechápeš? Nemá odvahy, nemůže ti sama říci. Jsi k ní tak štědrý. Ty ji nerozumíš, nevíš, jak je citlivá. Spíš umře, než aby ti řekla. Je tak nesmírně jemná a závislá. Nedovede sama. Vidíš, kdyby si řekl sám, že ji propouštíš. Jde tu o její štěstí. Pelikáne, já vím, ty nejsi zvyklý na řeči o lásce. Pro tebe jsou to snad fráze a vůbec. Ty nemůžeš takové ženě porozumět. Vždyť ani ty nejsi šťastný. Pověz, co znímáš, ní máš? K čemu ti je? Jenom ji mučíš svou pozorností. Co pak necítíš, jak je to hrozné? Ty by si ji potom vzal, ne? ozval se pelikán. Ani nevím, bože, jak rád! vyhrkl Ježek s nesmírnou úlevou naděje. Kdyby jen svolila, na nic bych nemyslil, než na její štěstí. Kdyby věděl, jak si rozumíme. Jen kdyby se odhodlala. Mluvil skoro už pláče radostí. Všechno bych pro ní udělal. Vždycem jsem jako blázen. Dýchám pro ní. Člověče, ty nevíš. Neměl jsem tušení, že je možno tak milovat. Kolik máš? Cože? ptal se Ježek smaten. Kolik máš příjmu? Což o to, drtil Ježek rozpačitě. To víš, není to mnoho, ale ona by se uskromnila. Mluvili jsme již o tom. Kdyby věděl, jak nám nezáleží na penězích. Tomu ty nerozumíš, pelikáne. Tady jsou jiné a větší věci. Jí jsou peníze tak jedno. Vidíš, ani nechce o tom mluvit, jak to bude potom. Vždyť ona přímo pohrdá penězi. Ale jak si to ty představuješ? Já? Vidíš, ty jsi z jiné rasy než my. Ty dovedeš myslet jen na ty hmotné věci. Lucy je tolik nad tebou. Ani špendlík by si od tebe neodnesla, kdyby si pustil. Hlavně já to nechci, rozumíš? Byl by to pro ní docela nový život. Rudý uhlík doutníku se zvedal do výše. Škoda, řekl pelikán. Rád bych tě poslouchal dál, ale musím do továrny. Tak poslyš, Ješku. Vždyť to tvé bohatství svazuje. Ano, tedy ty požádáš o přeložení. Servus, Ješku. A přijdeš-li ještě k nám, nechám tě vyhodit. Pokud budeš v Praze, Nediv se, že tě bude někdo sledovat. A nechoď po navigaci, aby tě někdo nezhodil do řeky. S mou ženou už mluvit nebudeš. Ježek těžce oddychoval. Nepůjdu z Prahy. Pak půjde ona, chceš-li to k tomu dohnat. Ale s mou ženou už se nesetkáš. Servus. Když pak po chvíli šla domovnice toho domu z půdy, našla na schodech se dětí pána v kožiše. Není vám dobře? ptala se účastně. Ano, ne, řekl pán, jako by se probouzel. Prosím vás, paní, zavolejte mi drožku. Letěla pro drožku a když těžce vstupoval do vozu, zdálo se jí, že je snad opilý. Pelikán dal kočímu adresu svého bytu, ale za chvíli mu zaklepal na záda. Obraťte, jedu do továrny. Košile. Třeba, že chtěl myslet na docela jiné a nekonečně vážnější věci, vracela se mu neodbitně nepříjemná myšlenka, že jeho hospodyně ho okrádá. Tolik let byla u něho a už docela si zvykl nestarati se o to, co má. Tuhle je skříň. Ráno se otevře a vezme se z vrchu čistá košile. Čas od času, neznámo v jakých obdobích, Přijde paní Johanka a roztáhne před ním roztrhanou košili. A že prý už všechny jsou takové. A že si pán musí koupit nové. Dobrá, pán tedy jde a koupí půl tuctu košil v prvním krámě, který se nahodí. S matnou vzpomínkou, že co si nedávno kupoval. Je to zvláštní, myslí si, jak je teď zboží špatné. A tuhle jsou límce a kravaty, šaty a boty, mídlo a tisíc věcí, které člověk musí mít. Třeba byl vdovcem. Všechno se musí časem obnovovat. Ale na starém člověku všechno hned jaksi zestará a zvedší. Nebo Bůh ví, co se s tím děje. Věčně kupuje nové věci, ale stačí otevřít čatník. Klátí se tam několik obnošených a zvadlých obleků, na kterých ani nepoznáš, kdy si je dal šít. Ale jen když není potřeba se o nic starat. Paní Johanka myslí na všechno. Že teprve teď, po tolika letech, mu přišlo do hlavy, že je soustavně vykrádán. Stalo se tak. Dostal ráno pozvání, aby šel do jakési společnosti na banket. Bože, po léta nikde nebyl. Jeho přátel je tak úzký kroužek, že neočekávané pozvání ho docela zmátlo byl bez míry potěšen i postrašen. Začal především hledat máli nějakou dostatečně skvělou košili. Vindal všechny z prádelníku, ale nebylo jediné, která by nebyla roztřepaná na lému rukávu nebo na náprsence. Zavolal Johanku a ptal se, nemáli někde lepší kus prádla. Paní Johanka polkla, mlčela chvíli a pak prohlásila ostře, že už si pán bez toho musí koupit nové, že ona nestačí zpravovat, že už to jsou hotové pavučiny. Měl sice nejasné vědomí, že něco kupoval nedávno, ale nebyl si jist, i mlčel. A hned se začal strojit, aby je tedy šel koupit. A když už byl jednou v dělání pořádku, vytahal z kapes staré papíry, aby je schoval nebo zahodil. A mezi nimi byl poslední účet za košile. Zaplaceno dne toho a toho, před sedmi nedělemi. Před sedmi nedělemi půl tuctu nových košil, to byl celý jeho objev. Nešel už nakupovat, ale coural po pokoji a přemítal. Díval se naspět do tolika, tolika let samoty. Od smrti jeho ženy mu Johanka hospodařila a nikdy ani na okamžik mu nepřišlo podezření nebo nedůvěra. Ale teď ho pronikla úzkost že byl okrádán po celou tu dobu. Rozhlížel se kolem sebe, nemohl říci, co tady chybí, ale viděl najednou, jak je tu prázdno a pusto. A hleděl se rozpomenout, že kdysi tu bývalo víc věcí, víc důvěrností, víc všeho. Pln nepokoje otevřel skříň, kde byly uloženy památky po jeho ženě, šaty, prádlo. Bylo tu několik chatrných kousků, ale dechla z nich celá minulost. Bože, co všechno tu vlastně nebožka nechala? Kam se vše podělo? Zavřel skříň a nutil se myslet na jiné věci. Například na banket dnes večer. Ale ta minulá léta se vracela neústupně. Zdála se nyní opuštěnější, trpčí, ubožejší, než když je žil. Byla najednou jakoby vypleněna a vála z nich trízeň nejpustší. Ba, býval v nich časem i spokojen, ukolébán jako v dřímotě. Ale teď zděšen viděl tu dřímotu člověka osamělého, kterému cizí ruce kradou i tu podušku pod hlavou. I zasteskl si rozryt bolestí prudší, než jakou kdy zažil ode dne, ode dne, kdy se navrátil z pohřbu. Připadal si náhle star a zemdlen jako ten, ke komu byl život příliš krutý. Než jednomu nešlo do hlavy. Proč by mi kradla mé věci? Co by s nimi dělala? Aha, vzpomněl si náhle se zlobným uspokojením. To je to. Má kde si synovce, kterého má ráda bláznivou tetčí láskou, což jsem nemusel bezpočtukrát vyslechnout její tlachání o tomto výkvětu lidství? Počkejme, tuhle mi dokonce ukazovala jeho fotografii. Kudrnaté vlasy, nos nahoru. A jaký si obzvláště drzí knírek. Nicméně utírala si oči píchou a pohnutím. Tedy tam, řekl si, putujeme všechno. Popadlo ho hrozný vztek, Běžel do kuchyně a křikl na Johanku, co si jako zatracená bábo. A zase utekl, necháva její zděšeně vyvalovat slzivé kulaté oči staré ovce. Ostatek dnes s ní nemluvil. Vzdychala uraženě a bouchala vším, co jí přišlo do rukou, nechápajíc ani zamák, co se děje. Odpoledne podnikl revizi všech zásuvek a skříní. Bylo to hrozné. Upamatovával se na to i ono, co kdysi měl. Na některé rodinné památky, které mu teď připadaly neobyčejně vzácné. Nebylo tu už nic. Nic, nic z toho všeho. Jako po vyhoření. Bylo mu zrovna do pláče zlostí a opuštěností. Seděl uprostřed vytahaných zásuvek, udýchán, umazán prachem a držel v prstech jedinou relikvii, která zůstala. Tatínkův váček na peníze, pokrytý korálky, děravý už na obou koncích. Kolik let musela takhle plenit, aby nic nevynechala. Byl zrovna bez sebe vstekem. Kdyby mu teď přišla na oči, byl by ji udeřil do tváře. Co s ní udělám? Říkal si Rozechvěn. Vyhodí mi na hodinu, udám ji, ale kdo mi zítra uvaří? Půjdu do hostince, rozhodl se. Ale kdo mi ohřeje vodu a zatopí? Vší mocí zaháněl tyto starosti. Rozmyslím si to zítra, ubezpečoval se, něco se najde. Vždy nejsem na ní závislý. Nicméně skličovalo ho to tíže, než si doznával. Jen vědomí křivdy a nutného trestu ho okřídlovalo jakousi odvahou. Když se zešeřilo, sebral se tak dalece, že šel do kuchyně a řekl Johance lhostejným hlasem. Musíte jít tam a tam. A nyní ji uložil jakési složité a dlouhé, málo pravděpodobné poslání, které prý musí hned vyřídit a které si byl velice pracně vymyslil. Paní Johanka neřekla nic, a měla se k odchodu jako trpící oběť. Konečně za ní zapadl zámek a on zůstal sám. S lukoucím srdcem šel po špičkách ke kuchyni a váhal ještě, ruku na klice. Padla na něj panika studu. Cítil, že se nikdy neodhodlá otevřít její skříň. Připadal si jako zloděj. Ale když už myslel, že toho nechá, přišlo to samo sebou. Otevřel a vešel. Kuchyně zrovna svítila čistotou. Tuhle je Johančina skříň. Ale je zamčená a klíč nikde. Teď teprve se jak náleží zatvrdil ve svém úmyslu. Hleděl vypáčit skříň kuchyňským nožem. Rozedřel ji, ale neotevřel. Vytahal všechny zásuvky a hledal nějaký klíč. Zkoušel všechny své vlastní klíče, aby konečně po půlhodinovém zuření zhledal, že skříň není vůbec zamčena a že se otevírá háčkem na boty. Krásně srovnáno, nažehleno leželo prádlo v přihrádkách. A hnedle na vrchu jeho šest nových košil, ještě ovázaných modrou stuhou z krámu. V papírové krabici brož jeho ženy s temným ametistem. Otcovi perleťové knoflíčky k manžetám. Podobizna maminky na slonové kosti. Bože, i tohle se jí hodilo, Vytahal ze skříně všechno. Našel své punčochy a límce, kazetu mídel, kartáčky na zuby, starou hedvábnou vestu, povlaky na polštáře, starou důstojnickou pistoli, kde co, i zakouřenou a skutečně nepotřebnou jantarovou špičku. Byly to už jen trosky jeho garderoby. Větší část se patrně dávno odstěhovala ke kudrnatému synovci. Zápal hněvu pominul. Zbyla jen vyčítavá tesknota. Tedy, tak je to, Johanko. Johanko, čím jsem si tohle od vás zasloužil? Kus pokuse odnosil své věci do svého pokoje a rozložil je po stole. Byla to důkladná výstava všeho možného. Co bylo Johančino, naházel v kuchyni zpátky do skříně. Chtěl to dokonce pěkně srovnat, ale po jakýchsi pokusech od toho bezradně utekl nechává je skříň otevřenou jako po vyloupení. A pak se začal bát, že se Johanka navrátí a že na něm bude, aby s ní vážně promluvil. Ošklivilo se mu to tak, že se počal honem strojit. Zítra jí povím, co proto, řekl si. Dnes jí stačí, najde že jsem na všechno přišel. Vzal si jednu z nových košil, byla tuhá jako z papíru a živou mocí nemohl dosáhnout toho, aby zapěl límeček. A Johanka se vrátí každým okamžikem. Vklouzl honem do staré košile, nedba je už, že je roztřepaná. A sotva dostrojen vytratil se jako zloděj a hodinu se potloukal v dešti po ulicích, než byl čas jíti na banket. Na večírku byl osamělý. Pokusil se navázat důvěrně se starými známými, ale sám Bůh ví, jak ta léta se nakladla mezi něj a lidi. Hleďme, vždyť si sotva rozumíme. Ale neměl to nikomu vezlé. Postavil se stranou a usmíval se oslněn světlem a ruchem, až se v něm neznámo odkud zrodilo nové leknutí. Jak to vypadám? Vždyť tuhle s mi visí tuhle mám skvrny na fraku. A jaké boty, můj Bože, byl by se propadl do země hledal, kde se ukrýt, ale odevšat září skvoucí náprsenky. Ach, kudy se nenápadně ztratit? Bál se, kdyby udělal krok ke dveřím, že by se všechny zraky k němu naráz obrátili. Potil se rozpaky. Tvářil se, jakoby by nepohnutě stál. A zatím pracoval chodidly, aby se po centimetrech nepozorovaně přišoupal ke dveřím. Jeden starý známý, Božínku, kolega z gymnázia, se u něho zastavil. To ještě scházelo. Odpovídal mu zmateně, div ho neurazil. Oddychl si, když zase osaměl a měřil svou vzdálenost ke dveřím. Konečně vyvázl ven a běžel domů. Nebyla ještě půlnoc. Cestou mu zas přišla do hlavy Johanka. Vzrušil se rychlou chůzí a sestavoval si v mysli, co jí řekne. S neobyčejnou lehkostí se v něm vázaly dlouhé, energické a důstojné věty. Celý diskurs přísného soudu a konečné blahovůle. Ano, blahovůle, neboť nakonec ji odpustí. Nevyhodí ji na ulici. Johanka bude plakat a prosit, bude slibovat, že se polepší. Vyslechne jí mlčky, nepohnutě, ale nakonec jí řekne vážně. Johanko, dávám vám příležitost napravit váš nevděk. Buďte poctivá a věrná. Víc na vás nechci. Jsem starý člověk a nechci být krutý. Rozjařil se tím tak, že ani se nenadál a už byl doma. Už odemikal dveře. Johanka ještě svítila. Jenco maličko mrkl skrze záclonku do kuchyně. A hleďme, co je to? Johanka rudá, opuchlá pláčem, pobíhá po kuchyni a hází své věci do kufru. Užasl strašně. K čemu kufr? Šel do svého pokoje po špičkách. Zmaten, stísněn, jako zařezán. Co pak se Johanka stěhuje? Tuhle jsou na stole všechny ty věci, které mu nakradla. Dotýkal se jich, neměl z nich už nejmenší radost. Aha, řekl si. Johanka našla, že se jí usvědčil ze zlodějství a myslí si, že dostane výpověď na hodinu. Proto už skládá. Dobrá, nechám ji přitom. Do rána ať je vytrestaná. Teprve ráno s ní promluvím. Ale snad, snad ještě teď přijde odprosit. Bude mě tu plakat, padne na kolena a kde si cosi. Dobrá, Johanko, nechci být krutý, můžete zůstat. Sedl si ustrojen ve fraku, aby čekal. Bylo už ticho, nekonečné ticho v domě. Slyšel z kuchyně každý Johančin krok, slyšel vzteklé bouchnutí výka a ticho. Co je to? Vyskočil zděšen a naslouchal. Dlouhé, hrozné zavití, něco zrovna nelidského. Nyní se to drobí v štěkot hysterického vzliku. Je slyšet úder kolen o podlahu a tenké sténání. Johanka pláče. Byl sice na něco připraven, ale tohle se nenadal. Stál s tlukoucím srdcem a poslouchal, co se tam za zdmi v kuchyni děje. Nic, jen pláč. Teď se Johanka vzpamatuje a přijde prosit. Přecházel po pokoji, aby zase nabil pevnosti. Ale Johanka nešla. Chvílemi postál a naslouchal. Její pláč se táhl v neochabující pravidelné jednotvárnosti, jako vytí. Bylo mu úzko ze zoufalství tak strašného půjdu k ní, odhodlával se, a řeknu jí jenom, tak si to pamatujte, Johanko, a neplačte už, já na to zapomenu, budete-li hodná. Najednou prudké kroky, dveře práskají, ve veřejích pokoje stojí Johanka a vyje. Strašno vidět její tvář naběhlou pláčem. Johanko, vypravil ze sebe. To, to jsem si vysloužila, dere se z Johanky místo uznání, jako se zlodějkou, taková hanba. Ale Johanko, vykřikl ustrašen, vždyť jste mě vzala tohle všechno, vidíte to? Vzala jste to, nebo ne? Ale Johanka neslyší. Jak si to mám dát líbit, taková hanba, prohlížet mě skříň, jako nějaké cikánce, takovou hanbu udělat mě, mě. Tohle neměl milost pán dělat, nemá právo urážet. Toho bych se do smrti, do smrti nenadála. Co pak jsem zlodějka? Já, já, že jsem nějaká zlodějka, vykřikla ve vášnivé bolesti. Jsem nějaká zlodějka? Já, z takové rodiny. To, to jsem nečekala a nezasloužila. Ale Johanko, řekl schlazen, mějte přece rozum. Jak se tyhle věci dostaly do vaší skříně? Je to vaše nebo mé? Řekněte osobu, je to vaše? Já nic nechci slyšet, vzliká Johanka. Kristepane, taková hanba, jako bych cigánka byla. Prohlížet mě skříň. A na hodinu, vykřikla strašně rozčilena. Na hodinu jdu pryč, ani do rána tu nezůstanu. Ne, ne. Ale vždyť já, namítal ustrašen, vás nechci vyhnat. Zůstanete dál, Johanko. Co se stalo? Nu, chraň Bůh horšího. Vždyť jsem vám ani nic neřekl, tak neplačte. Vemte si jinou, dusí se Johanka pláčem. Já tu nebudu ani do rána. Co pak už je člověk? Pes, aby si všechno dal líbit? Nebudu. Věkla zoufale. Kdybyste mě tisíce platil, Spíš na dlažbě přespím. Ale proč, Johanko, bránil se bezradně. Co pak jsem vám ublížil? Tohle přec nemůžete zapřít. Ne, neublížil, křičí Johanka ještě zraněněji. To není ublížit, prohlížet skříně, jako zlodějce. To nic není, to si mám nechat líbit. To mě ještě nikdo neudělal. Takovou hambu. Nejsem nějaká poběhlice zavila křečovitým pláčem a náhle utekla, práskajíc dveřmi. Byl nesmírně zmaten. Tohle místo lítosti. Co se to děje? Krade jako straka, což o to, ale teď ji uráží, že to vím. Nestydí se být zlodějkou, ale bolí ji jaksi ukrutně nedutklivě, platí li za ní. Je ta ženská blázen? Ale ponenáhlu bylo mu jí více a více líto. Tak vidíš, řekl si, každý má svou slabost, ale ničím ho neurazíš víc, než poznáš li ji. Ach, jakou nesmírnou mravní citlivost chová člověk ve svých vinách. Ach, jak je bolestně a křehce útlý ve svých špatnostech. Dotkni se jeho skrytého zla. Slyš pak, není-li to výkřik bolesti a urážky, který ti odpovídá. Co pak nevidíš, že jí dá souditi vyníka soudíš uraženého? Z kuchyně bylo slyšet pláč tlumený peřinou. Chtěl vejít, ale bylo zamčeno. Domlouval do dveří, huboval, chlácholil, avšak odpovídalo mu jen za vzlikání prudší a hlasitější. Vrátil se do svého pokoje, rozteskněn bezmocnou soustrastí. Tuhle leží ještě na stole nakradené věci, krásné nové košile, Kolik prádla, památky, Bůh ví, co vše. Hladil je prstem, ale jejich dotek byl smutný a opuštěný. Uražený. Votěch tvrdě spal. Byla listopadová noc, kdy je člověku dobře býti v posteli. Když náhle někdo zaklepal, holí na jeho okno. Spáči byl ještě okamžik, aby dosnil svůj sen. V něm šťukání hrálo jakousi roli rozhodující a zmatenou. A probudil se. A zase, zase. Spáč si přetáhl peřinu přes uši a odhodlával se nic neslyšet. Než znovu zabubnovala hůl na sklo prudkým a rozkazujícím způsobem. Vojtěch vyskočil z postele, otevřel okno a viděl dole na chodníku člověka s vyhrnutým límcem. Co tu chcete, křikl, vkládá je do svého hlasu nejzuřivější mrzutost. Uvař mě trochu čaje, odpovídal dole hlas chraptivě. Spáč poznal svého bratra a konečně procitl. Surový chlad noci ho popadl za prsa. Počkej. Hodil dolů, rozsvítil a začal se honem oblékat. Teprve mezi strojením ho napadlo, že už po dvě léta s bratrem nemluví. Pohádav se o jakési dědictví. Náhle podívil se jeho příchodu tolik, že se zapomněl obouvat. Seděl se střevícem v ruce a vrtěl hlavou. Proč jenom přišel? Patrně se mu něco přihodilo, pochopil konečně. I hodil na sebe šaty a vrhl se znovu k oknu. Bratr už nestál dole. Byl až na rohu, odcházel. Snad mu bylo čekání příliš dlouhé. Tu vyřítil se Vojtěch do chodby, otevřel dům a běžel za ním. Bratr odcházel spěšným krokem, neohlížeje se. Karle, volal Vojtěch v běhu. Byl si jist, že ho bratr slyší, ale že se nechce zastavit ani zpomalit krok. I pustil se za ním úprkem a vykřikoval rozčilen. Karle, co děláš, Karle, ale tak počkej. Karel šel rychle dál. Třesa se zimou, polo polooděn, vyjeven se Vojtěch zastavil. Teprve nyní cítil, že prší. Karel šel rovnou dál. Najednou se obrátil a stejně rychle se vracel přímo k bratrovi. Tu chvíli Vojtěch při živém bohu nevěděl, co mu říci. Dvě léta se spolu zlobili. Byl to umíněný člověk. Teď tady stojí, svítí očima a kouše se do rtů. Tedy ty mě nechceš dát čaj, ozval se Karel temně a hněvivě. Ale s radostí, vydechl Vojta úlevou. Já jen chvilinku, pojď honem, hned ti uvařím. Tak přece, ustřihl Karel hořce. Ale bože, sypal Vojtěch hodlivě, jaké pak? Dávno si mohl přijít, já hned, cokoliv. Chceš-li něco sníst? Já vždycky rád, jen řekni. Děkuju, jen trochu čaje. Mám slaninu, člověče, z Moravy, víš? Nebo vejce? Vždyť ani nevím, kolik je hodin. Karle, to už je doba, co jsme se neviděli, viď? Chtěl bys víno? Nechci. Jak chceš, jen řekni. No tak vidíš. Dej pozor, tady jsou stupně. Já vím. Konečně ho tedy měl Vojtěch doma. Smál se, něco mlel, nabízel kde co, omlouval se. To víš, starý mládenec. Zháněl kouření a uprázňoval židle. Sotva pozoruje, že mluví sám. Ale přitom všem tkvěla v něm dělá nepokojná pátravá myšlenka. Něco se s ním stalo. Karel seděl zachmuřen a roztržit. Udělalo se tíživé ticho. Něco se ti stalo? vyhrkl Vojtěch. Nic. Vojtěch zavrtěl hlavou. Takhle bratra neznal. Bylo z něho cítit víno a holky. A je to přece ženatý člověk. Má mladou ženu. Mírnou jako ovce. Hezkou a pokornou. Poléta sedí doma, rozšafný autoritář, domostroj, vzor životní ekonomie. Trochu tvrdý, metodický, přesný, sebe sama si nadmíru vážící muž. Byl kdysi velice nemocen. Od té doby založil si život úžasně hygienický a pravidelný. Jakoby život sám stál za to. Být denně a denně vykupován pořádkem a sebekázní a nyní tu sedí, nasupen, mračně střízliv jako člověk, který se probouzí po prohýřené noci. Tuhle sedí s výrazem nevýslovno jak napjatým a tvrdě zle, co si překusuje. Vidíš přece, jak ukrutné je, co se v něm děje. Byly tři hodiny z rána. Vojta se uhodil do čela. Ten čaj pro boha. Vzpomněl si s ženskou horlivostí a hnal se do kuchyňky. Zima ho rozrážela. Zabalil se houní jako babka a vařil vodu nad modrým plamenem lihovým. Tuze potěšen, že se může mechanicky zaměstnat. Chystal šálky a cukr, upokojoval se důvěrným cinkáním věcí, jen štěrbinou nahlédl do pokoje. A tam, hle, stojí bratr u otevřeného okna, jako by naslouchal hukotu vltavských jezů, širému a pevnému hlasu jejž jako závoj obestírá sichravý šelest deště. Není ti zima? staral se Vojtěch. Ne. V teskném napětí stál Vojta u dveří. Tuhle na jedné straně tichá a temná dírka, právě z dostatek oživená milým sípěním kahanu. Ach, dírka přemilá, teplý doušek, radost být doma, líbeznost pohostití někoho. A tuhle na druhé straně, okno do kořán otevřené, naplněné velebným hlasem řeky a tmy. Neboť snad noc sama valí se jezem vltavy, že tak hučí. A v okně vysoký vstyčený člověk, podivně cizí, podivně vzrušený. Tvůj vlastní bratr, kterého nepoznáváš. Vojtěch stál na Prahu jako na rozhraní dvou světů. Svého světa intimního a bratrova cizího neobyčejně jaksi velikého a strašného v této chvíli. Věděl, že do něho bude zasvěcen, že bratr mu přišel vlastně říci něco svrchovaně závažného. Bál se toho, děsil se přímo. Naslouchá je přitom zbdělou mikrofonickou pozorností sípění kahanu a širému hučení řeky. Mateřsky nese Vojta horký rudý čaj na stůl a domlouvá se. Řekni jen, chceš li něco sníst. A už tu je se slaninou a keksy, nutí do jídla, pobíhá. Celé zženštěl, jako lítostná tetka. Karel jen upil čaje a už, zdá se, zapomněl na svou žízeň. Tak vidíš, začal a umlkl. Sedí tu v je tvář do dlaní a už zas nemyslí na to, že chtěl promluvit. Najednou se vstyčil. Poslechni, Vojto, začal. To jsem chtěl říci. Byla to hloupost s tím naším sporem. Prosím tě, nemysli si, že mě záleží na penězích. Snad si to myslel. Mně je to jedno, ale není to pravda. Šlo jen o pořádek. A pak? Mně na penězích nesejde ani tolik. Křikl vzrušen, luska prsty. Ani tolik. A na ničem. Já se obejdu beze všeho. Vojtěch úplně zíhl. Z míry pohnut propukl v ujišťování, že na to už dávno nemyslí, že chybili oba a Bůh ví, co ještě. Karel ho neposlouchal. Tak už mlč, řekl. O tom já vůbec nechci mluvit, to je docela vedlejší. Chtěl jsem tě jenom poprosit, vypouštěl z úst, jak si váhavě, abys něco obstaral. Vyřiť mé ženě, že jsem vystoupil z úřadu. Proč? Proč? Užasl Vojtěch. Ty se k ní nevrátíš? Teď ještě nechci, rozumíš? A snad vůbec na tom ostatně nezáleží. Vždyť může jít k rodičům, bude-jí smutno. Já jenom chci mít pokoj. Musím něco začít. Mám takový plán. Ale na podrobnostech zatím nesejde. Hlavní věc je, že musím být sám, rozumíš? Nic nerozumím. Co máš s úřadem? Ale nic hlouposti. To mě je tak jedno, co tam bylo nebo bude. Myslíš si, že mě to nějak trápí, co? Cože tě trápí? Ale nic, to je naprosto vedlejší, na to už vůbec nemyslím. Naopak, jsem tomu rád, velice rád, Vojto. Obrátil se náhle tajemně. Prosím tě, řekni mě pravdu, ale upřímně. Myslíš si, že se k tomu hodím, abych byl úředníkem? Co myslíš? No nevím, zajíkal se Vojtěch. Já chci říct si, víš, znašli mne trochu od dřívějška. Myslíš, že mě to může stačit? Že bych s tím mohl být spokojen? Že nemám třeba právo nebo potřebu žít nějak docela jinak? Myslíš to opravdu? Nemyslím, řekl Vojtěch nerad a bez jistoty. Snaže se jaksi jediným pohledem obsáhnout celý bratrův pravidelný, Jasně omezený život. Život, který mu někdy záviděl. Život, o který se nikdy blíže nezajímal. Snad to tak, dejme tomu, vypadalo, pokračoval Karel přemítavě. Nebo to vlastně ve mně spalo. Víš, sám jsem to ani nevěděl. Ale teď, Vojto, to vím dobře. Co vlastně? A načpak? odkývl Karel rukou a zamyslel se. Vojtěch chvíli čekal. Poslechni, Karle, začal. Tobě se něco stalo. Máš vztek nebo bolest a... a něco si namlouváš. Řekni nejdřív, co se ti stalo. Snad se to dá napravit. Dokonce jistě. A že se nevrátíš k ženě a do úřadu je vůbec nesmysl. To nemyslíš snad vážně. A... slyšíš? Karel vstal a zasmál se. Tak už dost, řekl. A jal se přecházet po pokoji. Teprve teď se rozhlédl. Postál před obrazy. Uvědomil si stojící věci. Vojtěše, chudáčku, ozval se výsměšně. Tak tady ty bydlíš. A sám? A máš tu dost místa pro celý život? Pro celý život? Hleď, kdyby se takhle oženil. Tak jako já. Vzal si hodnou ženu, aby ti sloužila jako tyranskému dítěti. Abys byl jejím chlapečkem protože se bojí porodu a nemá dětí. Abys měl hnízdo spolštáři, tak jako já. Člověče, vždyť ty nevíš, co je štěstí. Křivdíš své ženě, namítal Vojtatiše. Ba, křivdím, opáčil Karel. A víc než to, omrzela se mi. Mám ji až potud. Můžeš jí to říci, ale řekni jí také, že vím, jak ji křivdím. Řekni jí, že byla vzornou ženou úředníka. O oh bože, vždyť je to zrovna zločin. Představ si, jistě mne čekala dnes večer. Celý večer topí, dívá se na teploměr. Vystrojí stůl a čeká. Považ, že dosud nic netuší. Ještě teď čeká, hrozí se. Sedí na posteli a nemůže pochopit. Až ráno přijdeš ty a řekneš. Paní, váš manžel utekl. To neřeknu. Řekneš, Utekl, protože se zhnusil sám sobě. Strašně ho omrzelo vše, co sám na sobě znal. Považte, paní, najednou v sobě našel neznámou duši horší jakousi vzteklou, prapodivnou a chce s ní něco začít. Nemůže už s vámi spát, protože váš manžel byl někdo docela jiný byl to domácí idiot, který pil ohřáté pivo a kterého jste milovala. Tak jí to řekni, Vojtěše, rozumíš? Řekni, paní, vždyť on nenávidí ohřáté pivo, vás samotnou nenávidí, protože včera pil ledové víno a hořící a byl vám nevěrný, našel si jednu nevěstku a vrátí se k ní. Ach, člověče! Přešel Karel na najednou ze slavnostního diktování v palčivý polohlas. To ti je strašné u toho děvčete, kdybys viděl tu bídu. Kriste, pane, to jsou poměry. Měla nohy promočené a studené jako led. Vůbec se nedají zahřát. Musím se tam ještě vrátit kvůli té bídě. Kdyby zviděl, jak bydlí. To se nedá spravit almužnou, víš? Propije všechno, ale někdo by měl u ní být. Karle, řekl Vojta chraptivě. Počkej, nemluv, bránil se Karel. To není jen tohle. To je dokonce jen vedlejší věc. Na ženské jsem zpočátku ani nemyslel. Ale řekni, Vojto, řekni, může se člověk vrátit mezi ty polštáře a lambrekýny, když viděl takovou bídu? Vždyť to, Vojto, u nás znáš. Dusil bych se v tom, hanbou i hnusem. Tomu přec má žena nemůže rozumět. Já vím, že je hodná. Mlč, prosím tě, aspoň o tom. S tím jsem vůbec začínat nechtěl. To je jen příklad a stalo se to až potom. Po čem? Potom, když jsem se rozhodl. Počkej, vždy ty ještě nic nevíš. To všechno začalo docela jinak. To začalo, když jsem ještě byl úředníkem. Zkrátka, zkrátka v úřadě byl Rámus. A já? Uhodil Karel hrozně vzrušen dlaní do stolu. Já jsem byl v právu a dost. Jaký Rámus? Zvídal Vojta pozorně. Ale nic, hlouposti. To naprosto nestojí za řeč. Jen takový podnět, víš? Ale člověk se cítí jako zašlápnutý a nemůže, nemůže se bránit. Jako bys byl hadr. Tak jsem zůstal v úřadě a hledal jsem v aktech a knihách. A vidíš, ukázalo se, že jsem očividně v právu. Někdo jiný udělal chybu. Ale kdo? Je to až divné. Jak teď je mi to jedno. Ale v tu chvíli jsem se svíjel jako červ a umínil jsem si, že se zabiju. Karle, vykřikl Vojtěch. Ty, ty mlč, kázal Karel jako opilý. Napřahuje proti němu třesoucí se prst. Ty jsi také takový. Celý večer jsem běhal po ulicích. Nechtěl jsem už jít domů. Zavrhl jsem se. Byl jsem unaven a měl jsem jenom žízeň, opít se. Našel jsem jednu vinárnu. Víš, takovou hanebnou. Nikdy jsem nic podobného neviděl. Hudba a děvčata. A tolik špíny. Úžasně. Nevím už, kdo tam se mnou seděl. Jedna měla strašně bolavé prsty. Slezali jí nechty. Snad je to přijíce, nevíš? Proč se ptáš? Protože pila pořád z mé sklenice. Nemohl jsem jí v tom bránit. Ale to už je jedno. Pak tam byl jeden, s tím jsem mluvil po celý večer. Nevím, kdo to byl. Zdálo se mně, že ti všichni tam přišli tak jako já. Hosté i holky, všichni. Že se snad také chtějí zabít, protože jsou nešťastní. A proto si sem zašli. Zdálo se mně, že mám s nimi něco společného, ale v jiném, hlubším smyslu, než například s kolegy v úřadě. Že bych já třeba měl najednou prodávat cirky, a být všivý a starý místo toho sirkaře. Nebo že by měli také mě bolestně slézat nechty, že bych se i já měl prostituovat, nebo měl v noci krást, jako to dělají oni. Představ si, Vojto, třeba tuhle myšlenku. Napadlo mne, že zatím, co tam sedím, se udělal venku konec světa a že nezůstalo nic než ta vinárna a lidé v ní. Nevěstky, harfenice, zloději, opilci a nemocní. A to, že teď je lidstvo, že už nejsou kostely ani paláce, ani filozofie nebo umění, ani sláva, ani státy, nýbrž jen těch 20 vyvržených. Dovedeš si to představit? Jen povídej dál. No nic dál. Myslel jsem jen, co bych v takovém případě dělal. Co bych například dělal se svými akty, se svým titulem a svými moudrostmi. Vždyť bych člověče s tím vším ani nemohl nikoho z nich potěšit, ani názorně představovat výtečnost nebo zavržení člověka. Nedalo by to příklad a obraz ničeho. Kdybych na harfu hrál nebo plakal, bylo by to stokrát a tisíckrát lepší. Rozumíš? Ano. Vidíš, Vojto, proto jsem k tobě šel, že ty tomu jistě budeš rozumět. To mě úplně objasnilo můj život. Žil jsem nepotřebně. Ani mě, ani mě to k ničemu nebylo. Snad to bylo užitečné, třeba pro stát, ale vždyť stát je jen něco formálního. Stát je třeba daň z vína, ale není ani víno, ani vinárna, ani prašivý opilec, ani nemocná sklepnice. Tohle jsou fakta, rozumíš? Člověk musí jít je za fakty a nejenom předpisovat. Zkrátka, zhnusilo se mi to rázem. Vždyť, Vojto, úředník je člověk, který poslouchá a nutí lidi, aby poslouchali. A to je všechno, co dělá. A vyšší úředník, jako jsem byl já, už vůbec neví, jsou-li lidé nemocní nebo jací. Nemoc, bída a hnusnost se musí vidět, jinak nic nevíš. Ale kdybys to jen viděl a pořád se díval, a třeba nic víc, už tím uděláš jakousi velkou službu v lidstvu. Jsi z toho nešťastný, bláznivý a nemocný. A to je mnoho, daleko víc, než když sedíš zdravý a šťastný v polštářích. Tak je to. Tu chvíli bylo Vojtěchovi neskonale příjemno poslouchat. Celý zabalen, s koleny pod bradou, skrčen ve vlňáku. Byl jako dítě, jež se okouzluje hlasem a gesty, stejně jako slovy vypravujícího. Tak dál, žádal. Dál, přemýšlel Karel. Co pak bylo dál? Když jsem se rozhodl, že už do úřadu nikdy nepůjdu, udělalo se mi nesmírně lehko. To už mě přešlo, že bych se chtěl zabít. Naopak, viděl jsem, že teprve začnu, že to je počátek života. To ti je úžasný pocit, nikdy mě tak krásně nebylo. Chodil jsem zase po městě, Nemyslel jsem vůbec na to, co budu dělat, ale všude kolem i za stěnami domů jsem cítil něco naprosto nového. A právě z toho, že mě bylo tak krásně, jsem poznal, že jsem přišel na něco velkolepého a správného. Jistě, Vojto, vnuknutí je největší štěstí. To se nedá ani vyslovit. Je to asi tak, jako bys mluvil s Bohem. Nebo jako by tvou myšlenku myslel současně celý svět, země i hvězdy a celé lidstvo, i minulé. Takové je to štěstí. Potom mne potkalo to děvče a pozvalo mne. Šel jsem, abych zkusil. Může-li to úžasné, to nadlidsky krásné vytrvat i v takové, takové hrůze. A Vojto, věřil bys? Byl jsem čím dál tím volnější. A když jsem viděl její bídu, bylo to, jako by mě rostla křídla. Kdybych dnes viděl všechnu bídu a strašnost světa, byl bych ještě šťastnější a jistější sebou. Musím ještě nesmírně mnoho poznat, protože to člověka osvobozuje. Ty spíš? Nespím. Čím víc bídy člověk uvidí, tím víc má se světem společného. Já jsem našel cit v společenství. Není to vůbec soustrast, je to osvícení a vytržení. Není to lítost, ale nadšení. Ty sám, tak kázal stoje s rukou napřaženou. Opilost, dříve překonaná vzrušením, ho uchvacovala stále mocněji. Ty sám pak vidíš každou bolest a objevuješ každou zvrhlost a nemoc a cítíš, že je tvá vlastní. Ty sám si chudý a bídný, zloděj a nevěstka, opilec a zoufalec. Ty jsi, co vidíš. A tu žízníš jen potom, aby nesl všechnu bídu a každou nemoc. Všechno zavržení, abys vzal na sebe. Dychtíš a prahneš potom, aby se ukojil. Nedáš almužny chudému, protože staré křivdy nevyrovnáš. Ale sám budeš chudý. Ty sám musíš být stejně chudý, aby se vyrovnal. Musíš být nemocen, opilý, štvaný, Uražený, zablácený a zvrhlý. Musíš dojít vrcholu. Musíš dojít toho nejdokonalejšího vrcholu. Dosti, dosti si uměl. zapomeň na vše. Nyní se musíš učit. Ale Vojto, obrátil se náhle neobyčejně milé. Viď, tobě se chce spát? Ne, skutečně ne, ujišťoval Vojtě hodlivě. Jdi si lehnout, já musím něco napsat. Spí, prosím tě, překážel bys mi. Ne, Karle, prosil Vojtěch, já nebudu spát. Piš si, já si jen tak lehnu, abych ti nepřekážel, ale potom ti něco řeknu. No, dobře, jen spí. Opakoval Karel, sedl si ke stolu a složil hlavu do dlaní. Tiše natažen v posteli, přemýšlel Vojtěch, co řekne bratrovi. Byl zmaten a rozlítostněn. Hledal nějaká obzvláště láskyplná slova podobná zářícím pohledům. Slova pozorná, jakými mluvíme k nemocnému. Něco, čím by ho potěšil a odměnil. Polozamčenýma očima se díval na bratra. Je skloněn nad stolem, jako by studoval. Vždycky se učil tak těžce a tvrdošíně. Vždycky mýval vášnivé záliby, které přemáhal učením. Byl tak ctižádostivý a prudký. Mladý piják, který jednoho dne přestal vůbec pít, protože si to umínil. Nebo si umínil vstávat v pět hodin ráno. Vstával a učil se, zatímco Vojta chrněl ve svém pelíšku. Rozkošnický a teplachtivý jako kočka. Vojto, Vojto, vstávej, už je sedm. Vojta nic, jako by neslyšel. Ale zatím slyší šustit pero po papíře. A je mu jaksi blaze, že někdo žije tak blízko něho. Za nic na světě by neotevřel oči. Nechce si přetrhnout sen, ale to vlastně není sen, usmíval se Vojtěch. To se mně opravdu stalo, když jsem byl snad v kvartě. Kluci ze se Septimi, Karlovi spolužáci, mne zavedli do vinárny. Počkej, Kislinger to byl a dostálek, ten už zemřel. Tu slyší Vojtěch zpívat harfenici. A já jsem Esmeralda, jihu věrná dcera. Esmeralda, Esmeralda. Líbí se mu to, ale má strach, že ho vyženou. Dělá se maličký, aby ho nikdo neviděl. Schovává se za stolem a jen se dívá na tu slečnu, co roznáší víno. Teď s pažemi vzhůru si rovná vlasy a prospěvuje. Teď s kým si mluví, skloněná k jeho tváři, klečíc jedním kolenem na židli. Hle, Rudý podvazek pod kolenem druhým. Vojta neví, kam s očima. Stydí se za ně. žádlí a dívá se. A teď mne vidí. Pane Bože, jde přímo k němu. Trochu se kolébajíc. Položila se přes celý stůl. Hledí na něj blizoučko divnými paprskujícími zorničkami. Bzučí písničku o lásce a tiše laskavě se směje. Vojta cítí její vlahý dech na rtech a jemu dopláče hanbou a láskou. Chtěl by něco říci, ale neví co. Také ona neví. A proto jen šeptá písničku o lásce a dívá se mu do očí přeblízkým jasným pohledem. Co na mě chtěla? Proč nic neřekla? Vždyť už tu nejsou hoši, ale sedí tu Karel. Píše na archovém papíře a praví. Nyní se musíš učit. Než Vojta dělá, jako by neslyšel. Uč se, co chceš, myslí si, ale mne teď nech spát. Když se Vojtěch probudil, byl bílý den. Užasl, že leží v posteli polo oblečen. Rozpomněl se trochu a hledal Karla. Karel ležel na pohovce a spal. Měl tváře povadlé, až k bolesti unavené. A vypadal star. Tu Vojtěch tichonce, aby ho neprobudil, hledal, co to včera psal. Našel dopis v zavřené obálce. I roztrhl obálku a četl. Pane ministře, pro chorobu vzdávám se svého úřadu a žádám o propuštění bez penze. NN bývalý rada. Vojtěch zavrtěl hlavou a hledal dále. V koši na papír bylo několik zmačkaných a přeškrtaných a roztrhaných archů. I rozbalil je a četl. Vážený pane, Srovnejte prosím akt, který mě byl včera odňat. S přílohou B3 ve svazku M23 s diktátem ministra tamtež a s kopií dopisu ze 17.9. tamtež, aby se zjistilo, že chybné rozhodnutí se nestalo mou vinou. Nýbrž, že jsem dostal špatný materiál z protokolu. Nahlédnete sám přes své mládí, že ministr mne neprávem zde byl dopis přetržen s patrnou zuřivostí a zmačkán. Další arch měl podle všeho nést začátek nějakého pojednání. Stálo tam pouze, chceš-li se státi filozofem, musíš. I tento arch byl zmačkán a roztržen, snad po dlouhém bdění. Vojtěch pečlivě složil ubohé papíry a strnoucím hořem lítosti se zahleděl na spícího bratra. Vidíš, je už šedivý na skráních. Opuchl pod očima a zdá se chorý. Vojtěch ho pozoroval se zamyšlenou pozorností. Pak se potichu dostrojil, zamkl za sebou a běžel do bratrova úřadu. Měl tam známé, i bylo mu snadno zvěděti, co se včera stalo. Odpoledne přihnal se do oddělení ministr zrovna bez sebezlostí. To je ničemnost, volal hned ve dveřích. Kdo tohle udělal, je buď blázen nebo nepoctivec. To sice neřekl výslovně, ale naznačil to ještě hůře. A kdo prý tohle udělal, křičel mávaje nějakým konceptem. Všechno se třáslo strachem. Tu řekl Karel: To je můj akt a chtěl se hájit. Mlčte, pane, křikl ministr. Roztrhl akt a hodil jej na stůl nejmladšímu úředníkovi v oddělení, svému oblíbenci. Opravte to, pane. A práskl za sebou dveřmi. Všichni zůstali jako stuhlí. Karel, bledý a na pohled mechanický jako loutka, zavřel svůj stůl a beze slova odešel. V pět hodin se vrátil a pracoval, zatímco všichni šli domů. Nikdo ostatně nevěřil, že by se dopustil nějaké chyby, než on nechtěl s nikým mluvit. Tu tedy Vojtěch skoro mocí pronikl k ministrovi, muži hroznému a výbušnému. A po půl hodině se objevil ve dveřích, rudý, vyčerpaný, ale s očima vítěznýma. Dokonce sám ministr ho doprovázel až do dveří, aby mu ještě jednou potřásl rukou. Vojtěch letěl domů, našel Karla, sedícího mračně na pohovce, chabého únavou a opoutaného nějakým kruhem myšlenek. Karle, hlásal Vojtěch triumfálně, má žít k svému ministrovi. Nepůjdu, řekl Karel roztržitě. Půjdeš, protože, protože se ti chce omluvit. Tu se tě prosí, abys přišel, aby ti vyslovil svou lítost a důvěru a svou vážnost, vzpomínal Vojtěch honem na slova předem přichystaná. Proč si tam chodil, mluvil Karel s jakousi tíhou. Vždyť je to zbytečné. Nechci to a chci mít pokoj, Vojto. Mně je tak lépe. Nech mne už, prosím tě. Mně jde teď o věci nesmírně vážnější. Bylo neladné ticho. Vojtěch si v zoufalství hryzl nechty. A co tedy, řekni, budeš opravdu dělat? Ptal se konečně. Nevím, řekl Karel z nechutí a jal se přecházetí po pokoji. Někdo zazvonil. Byl to šofér. Pan ministr posílá svůj vůz pro pana radu, hlásil ve dveřích. Karel sebou trhl. Podezřívavě pátral v očích bratrových. Není-li to snad smluvená hra. Viděl však jen naivní překvapení. Tuho zaplavilo něco absurdně citového pohnutí, jimž člověka neočekávaně přemáhají v lídné maličkosti. Slzy mu vstoupily do očí, zarděl se a obrátil se k oknu. Zrovna před oknem svítila karoserie krásného vozu. Nu tož, řekl váhavě pojedu. Začal náhle velmi spěchati. I Vojtěch mu pomáhal se složitým a zmateným spěchem, že měli sotva čas si říci s Bohem. Když Vojtěch přistoupil k oknu, byla už ulice prázdná, a protože mu bylo pusto a teskno, šel ohlásit Karlově ženě, že se její muž vrátí. TRIBUNÁL V malé staniční budově konal se soud. Přivedli člověka, kterého chytli v okamžiku, kdy dobíjel raněného. Byl ještě mlád, synalý, zbrocený potem hrůzy. Zertu rozbitých ranou pažby mu stékala krev, kterou rozmazával po tváři úžasně potřísněnýma až na kost odřenýma rukama. Byl k zvracení strašný, třásl se na celém těle. Špinavý, podlý a ubohý až do nelidství. Předsedající důstojník mu kladl otázky. Člověk neodpovídal. Neřekl ani svého jména. Těkal jen očima v šílenosti úděsu a zášti. Pak vypovídali vojáci. Hlučně, sem stivou chutí. Případ byl ostatně jasný. Dorazil vojáka raněného a stahoval mu náramek s hodinkami. Předsedající bubnoval prsty na stůl, na němž ještě včera klapal Morseův aparát. Nebylo dále nač se tázat. Na základě staného práva, řekl tedy, odsuzuju toho člověka k zastřelení. Odveďte ho. Člověk nechápal ani slova. Nechal se odvádět, potahuje a utíral si rty krvavýma rukama. Bylo po soudu. Předsedající důstojník odepěl šavly a šel se vydýchat před staničku. Byla měsíční noc. Jakoby všechno ustrnulo v mramorovém světle. Bílá silnice, bílé stromy. Světlé louky do nedohledna. Prusvitná bělost, křišťálový stesk, nesmírné a trnoucí napětí. Do nedohledna. Do nedohledna trnoucí a světlé mlčení. Světlá, mrtvá, mrazivě pokojná noc. Ani hvězdy nesvítí, není nic, co by ti pokynulo. Není nic, není nic, než mrazivé oslnění. Důstojník sklonil hlavu. Z nádražní čekárny je slyšet chrápání spících vojáků. To sama tma se ohražuje zdravým a teplým chrápáním proti velebnosti měsíční noci. Ozývá se, aby přemohla úzkost. Ale tam někde vzadu za kolejemi je domek kde zavřeli odsouzence, kde je tma i ticho. Jen štěrbinou tam vniká strašné světlo měsíce. Jak se potil, jak se potil úzkostí. Nyní si důstojník vzpomíná, že nespustil očí z jeho čela. Z ničeho nic vyhrkne, vytryskne krůpěj potu a čile stéká. A zas a zase nová. Bylo to, jako by to čelo plakalo. Ach, což všechno zmrtvělo pod chladnou jinovatkou světla. Nepohne se nikde zvíře, nerazí si krtek cestu v trávě, nezapípne ptáče na důkaz, že žije. Jsou věci jen přízraky a není nic než nezemský svit a ten osamělý člověk, který se zachvívá mrazením světla. A náhle se ozval širý a veliký hlas, jako by promluvilo světlo měsíční. Není zákona. Důstojník ustrnul. Kdo to mluví? Kdo může mluvit, že není zákona? Slyš, my všichni zde stojíme před zákonem. Jsme obklopeni zákonem tak, jak čarou obzoru. Což bychom mohli něco dělat, kdybychom nemuseli? Jak bych udržel svých třicet vojáků? Jak bych jim mohl poroučet, kdyby nebylo zákona? Kam bych nyní šel, kdyby nebylo zákona? Nebylo by spravedlnosti nebylo by ani člověka bez zákona, nebylo by ničeho a svět by se sesul. Tu odpověděl klidný hlas, mluvící měsíčním světlem. Není spravedlnosti. Jakže, namítal důstojník roztrpčen, jak můžeš říci, že není spravedlnosti? Odsoudil jsem ho, protože zabíjel raněného. Jednal jsem ve jménu zákona. A kdyby nebylo zákona, Jednal bych podle svědomí. Skolil bych ho na místě. Mohl se mu rozbít hlavu pistolí. A mé svědomí by bylo klidné. Tu promluvil nekonečný hlas. Není svědomí. Předseda tribunálu se vstyčil, aby čelil strašnému hlasu. Pohleď na peron, namítal vášnivě. Leží tam tři ubytí vojáci. Tři mladí muži, kteří ráno žili, Smáli se ráno a mluvili hrubými, veselými hlasy. jako by si hráli. Tu zapláčeš a rozlítíš se. Lítý a šílený budeš spravedlností a svědomím. Tu budeš být a soudit z hněvu i lítosti. A jsi Bůh, nebudeš moci jinak, nebudeš moci jinak, než dát člověku za pravdu. Hlas mluvící svitem měsíce mlčel. Osamělý člověk se obrátil přímo k nebi jež bylo jako mléčná báň naplněná strnulým světlem. A tu řekl hlas, není Boha. Člověk se zachvěl a zhrozil. Snad teď nejmenší travička, prach na cestě, snad bílý kámen, snad sami krůpěje odsouzencovi krve, které tuto schnou na zápraží, se rázem pozvednou proti nebi a vykřiknou na protest. Budou hájiti Boha, Vášnivě ho potvrdí, aspoň se ozvou, aspoň se zděsí. Ticho, smrtelné ticho. Jen jeden ze spících vojáků tam vzadu mluví ze sna. Nic se nepohnulo. Bez konce daleko trne kraj mlčením smíru. A což já, děsí se člověk, což ani ve mně se neozve hlas, který by odpověděl, nic mě nedá znamení, nic nikdo mi nepomůže. Tu zahlučel někdo mezi vojáky. Někdo se těžce probouzí. Je půlnoc, směna stráže. Bruče, kašlaje, zvoně řemením vychází vojáček na stráž. Důstojník se vytrhl a obrátil. V chodbě pozdravilo blikavé světlo lucerny. Teplé, tučné, důvěrné. I chopil se svítilny jako družky a šel s ní na peron. Tu hned u kolejí tři mrtvá těla, Tři ubytí vojáci. Nic. Měsíční světlo je pokryto jíním nezemské lhostejnosti. Před prkenými vraty kůlny přechází vojáček. Deset kroků. Deset kroků. Při obratu břitce zasvítí bajonet. Písek peronu, koleje, bílá kostka kůlny. Všechno bílé, oslňující, nezemské, přízračné. Není nic. Není vůbec nic, je jen vesmír. Důstojník se pomalu vrací do kanceláře, kde soudil. Uléhá na pohovku a postaví si k hlavám na stůl ubohou nádražní lucerničku. Žlutý plamínek oleje se chvěje, krčí, hřeje se sám na sobě. A člověk na pohovce z něho neodvrací pohledu, až se mu oči rozpláčou, až usíná smutkem a únavou.